Večer, den, ráno, podle toho, kdy sledujete. In your region. No, takže máme tu takovou speciální retro věc, která zas tak retro není. Ty jim to řekneš, dělej. Je to tvůj nápad. Jedná se o Diablo 2. No. Lot of Destruction, datadisk. S aktivním modem Meridian. Meridian, ne? Meridian? Cože to máš pamatovat? Co to vymyslel? Cítíte Median, tu technologii? Dobře. Ten šum v mikrofonech. Ta nevyvážená hlasitost účastníků. Ten 4:3 obraz. Přesouváme se, přátelé, do září roku 2011. Kdy já a Radek, bývalí spolužáci, jsme založili něco, co by snad někdy mělo být naší prací, ale začínalo to jako koníček po inspiraci Yogscastem a Total Biscuitem. Kanál Bohemia Gaming Cast, přátelé. Ano, vítejte ve videu 10 let na YouTube. Projdeme si všech 10 let existence naší tvorby na tomto širokosáhlém internetu a na této platformě a samozřejmě budeme se bavit i o Twitchi a ostatních. Ale musíme začít tam, kde to všechno skutečně začalo. A to je v onom roce 2011, měsíci září, kdy jsme poprvé po našem intro videu vypustili první kus kontentu na střídačku z Diablo 2, Median XL a Dead Island. Myslím, že tenhle ten sestřih pro vás bude něco zajímavého a samozřejmě pak se s Radkem pobavíme o tom, jaký byly ty naše krušné začátky. Už já budu hovořit takovou to hlasitosti, jo, asi. Vidím krabice. Já to ještě stáhnu tu krabice. Můžeš to zazumovat, si stáhnout, aby jsme ty vole, já mám hrozně malou hlavu proti tobě. Ne, takhle ne! Ne, přes nastavení. Nebo cropping, takhle můžeš udělat, no. Ono se to dá udělat přímo v kameře, že to... Jsi malinký. Jesus! Jako můj, já se můžu očouknout dozadu. Dobrý večer. Vítejte v jámě pekel Danava, co? OK. Jaký retro vůbec mětíčko, víš co? Tady jde o to, vzpomenu tyhle na ten první debilní rok, kdy jste absolutně nevěděli, co dělat. Je pravda, že teďka jsme s tímhle mikrofonem trošičku retro a budeme mít echo, budeme, no šum ne teda. Šum určitě ne. Ale, tyhle, já se snažím vzpomenout na ty naše myšlenkové pochody, když jsme se vůbec to BGCčko snažili založit. Ukončili jsme veškerý vzdělání, než by se nikomu nechtělo jít na vejšku, jo? Motivace jsme měli všichni, já jsem na vejšku šel, jo, nakonec, ale řekl jsem si, že mi to pak nic nedá. A teď bychom sledovali Yogscast, že jo? No. Tenkrát, když to byl jenom Simon Lewis a všechny externisti byli v podstatě no-name, že jo? No. Old Peculiar a ty charaktery, který komunikovali v podstatě jenom textem. Já nejdej, ten... Oh, ne, ty jsi připomněl tu epizodu, která byla trošičku potom. A samozřejmě TBO, že jo, který už teďka začal čtvrtý rok toho, že s náma už není a řekli jsme si, no, víme, že český pohled na ten herní průmysl je tak špatný, že všichni zbožňují všechno, lízou paty EA, lízou paty Activisionu a tak. A tenkrát jsme neříkali ani Activision nezbytně, ale hlavně to EA jsme měli jako v morku kosti a jsme si řekli, proč si nezaložit kanál, kde občas tohle budeme a teď je ta největší prdel. Jsme se tvářili strašně vážně u toho. Jako jo, no. Ty začátky to bylo... Jako my jsme chtěli... Jako... Snažili jsme se spíš... byli jsme motivováni. Vytvářet YouTube na české scéně, který jakoby simuloval nebo následoval to, co vytvářel Yogscast, ale víc se stránkou toho, co dělal právě TV. Čili vlastně to bylo padebilové, ale budou tam ty argumenty, proč to tak je a budeme to hodnotit. No, to byla ta premisa teda. No. To bylo stejně zajímavé, protože jsme se rozhodli... A pak přišlo první věc. Jo. 4:3 formát, protože Diablo, šum a ta totálně připravenost. Tam se spustilo to nahrávání a... Jako pouštěl jsem to ve videu před tím, než jsme se tady sešli a to bylo prostě... Radku, uveď si to, ty jsi to vymyslel. No jo.
Tak vítejte Diablo 2 Median XL. A teď já to ještě kesu. Median, jinak se to jmenuje, ne? Připravenost jako za 5 minut natáčíme, no. Jako jo, no. No, na účel setlist za 24 hodin, opravdu. A zrovna s tím Diablem to bylo, že já... To jsem si vymyslel, protože bavilo Diablo, že jo? A ty taky, že jo? Diablo 3 ještě nebylo, takže jsme vymyslel novýho. To ještě nebylo ani oznámený, ne? Ne. No. A já jsem chtěl nějaký mod pro Diablo 2, protože hrát jako 8 na 6... Za 68. Stejnak jsme museli. Ano, protože mody, které podporovaly HD rozlišení, nebyly jako funkce. To za prvý, a ten crash byl strašný u toho. No. No tak Median XL, kompletní rework prostě hry, tak zahrajeme si Diablo na novo. Jako, proč ne, že jo? Ani jeden jsme to nehrali, tak jsme si to chtěli zkusit. A jako bylo to... Bylo jenom, to něco. Jenom ten první akt celý, co se tam všechno stihlo stát. Jako jsi to, kočička kousající magazín. Andariel samozřejmě. Jaký byl? Skovářen, jo. Tarantan, Benny Hill hrál, myslím, třikrát. To byl náš první copyright, mimochodem. Netrvalo dlouho, bylo to co video 4-5, jsme se dostali ke Kovářovi. No. Mám ho, to se zachoval v záloze, takže jako je tam. Ale my jsme jako... Když si vzpomenu, jak dlouho jsme to hráli, nebo v úvozovkách, jak dlouho jsme to hráli, protože první akt byl, myslím, 14 dní. Jo, protože jsme na to jeli tou klasickou metodou. Ale současně měli hodinu v podstatě každý. První akt tady hráli přes 10 hodin. A ty si vezmeš, že za ten čas vezmeš celý Diablo 2. Aspoň k Diablovi přímo, no, že jo? Neli k Bálovi. A šli jsme na to tou logickou metodu, že jo, zahrajeme to celý, natočíme to celý a bude se to postupně vydávat protože jo, to lidi možná ani nevědí, ale ono to teda je dneska jenom za verifikaci, ale tenkrát si musel překročit nějakou hranici, aby si směl přes 15 minut natáčet, uploadovat. Úplně na začátku byli, nebo úplně na začátku, jako pro nás úplně na začátku, že jo, možná lidi, někteří to pamatují, někteří radši ani ne. Tak právě bylo, že člověk musel mít ten AdSense account v té době, Google AdSense. Který je teda povinný i teďka, no, ale... Připojený jakoby ke Google, aby měl vůbec možnost nahrávat videa delší než 15 minut. Proto YouTube, jako dneska nejdu moc najít, ale občas se furt ještě objeví videa, který vidí, že mají 14 minut 59 vteřin. Ano, kde to tak... uštípli přesně tam, kde maximálně můžou. Ano. Tam jsme taky začínali, no, 15-minutový videa. A střídali jsme ze začátku vlastně Diablo, Dead Island a to Modern Warfare Co-op, ty Special Forces s Modern Warfare 2. Což já jsem teď nedávno, já jsem začal trošku achievement huntit na... Oj. A zjistil jsem, že mi chybějí asi 2 nebo 3 achievementy z Co-opu právě Modern Warfare 2. A to byly nějaký úplně šílený veterán, 3 hvězdičky, nějaká kravina, ne? No. Funguje právě. Vůbec ta síť ještě? Funguje. Ono je to event, ono je to peer-to-peer, takže by měla jako jenom. Master server ti odpoví, abych se... A huntils. No, chybí mi ty z 2 plus hráčů Co-op, myslím. Takže musíš být ve třech. Tam, kde jsou aspoň 2 hráči, že jo? Takže tam, kde lítáš v AC 130 a druhý běží na zemi, že jo? A pak je ještě jedna taková mise. Takže máme asi plány, mi to jasný. Tyba, ale já už se nejsem schopný hrát dneska, víš, že tam je FOV asi 60 pevných. Z konzole by to mělo jít. Já jsem to hrál nedávno, ale... Nepřišlo jako můj skill trošku. Rated, ale... Zarezavý, že jo? Ano. Jak to říkal pan učitel Křemeně? Přesně tak, no. Používám teď jiný. Tak. Takže Modern Warfare 2, no. A takhle jsme to alterovali. A vlastně ono, už teďka v minulosti to přijde, že to BGCčko jsme měli strašně dlouho. A ono, když jsem se podíval do toho archivu, tam bylo asi 500 videí, že my magoři. No. Za ten rok, co to existovalo, že jo? Do vlastně toho srpna 2012, no. Tak jsme jich vyplivli asi 550. A goři úplný, totální. Jako vycházelo to skoro na videa denně. My jsme to vzali Blitzkriegem a ze začátku to bylo fakt jen ten Dead Island a nedohráli jsme vlastně nic z toho, co jsme natáčeli. Median jsme dohráli, ten Dead Island jsme dohráli. K tomu Dead Island, já jsem nedávno koukal na speedrun Dead Islandu, nějakýho remakeu, nebo co vydávali jakoby no. K tomu remasteru.
Thailandu. Slabých 7 hodin na 100%. Takže komplet si komplet prostě 100%. Jak je any percent speedrun, tak tohle bylo 100%. Full. 100% speedrun, slabých 7 hodin prostě. Za 7 hodin se dostal ke Frankovi, do kanistu. Jo, nedávno jsem se otevřel, jako tam táhneš, jako Sambi, jak jsem to Big Nigga, jsem mu říkal, jo. Velký rapper, jak mám Dash a zombie spadnujem. Ano, přátelé, když reklamujete grafiku v České republice, oh, hello. Die. What the hell's happening? Tohle bude špatný týden. Ty jo, jo. A teď si vem, že jsme natáčeli, to jsme měli tenkrát Fraps. Jo, Frapsem se natáčelo. A to jsme měli jsme... legální Fraps. Ano. No, neměli jsme ten tam watermark, tak musel být legální, že? Samozřejmě. Jo, kapce. Kdybychom nikdy žádný software nikde jako na vysokých mořích nenalezli. Měli jsme, řekněme, oficiální verzi Frapsu. Ano. Která dokázala nahrávat díl než... 30 vteřin, to si pamatuju, to bylo strašný. A nahrávala bez watermarku a dokonce dokázala nahrávat ve specifikovaném rozlišení. Ano, což bylo v roce 2011, no to jsme byli ještě blbci a neznali jsme to, 720 samozřejmě, ale my jsme to natáčeli na 60, pamatuješ si, na zdrojový soubory. A prali jsme, víš, jak jsme byli jako napřed oproti YouTube, že jsme prali v roce 2011 na tu platformu 60 frameový video. A to zházalo 30. A my nevěděli, jak je to. Protože YouTube to nepodporoval. A to jsem zjistil až hodně dlouho potom, že YouTube vlastně všechny videa, co tam uploadneš, tak on si je renderuje. Ano, že tam je nějaký ten koncový bod. A ono, když si to pak zpětně stáhneš, ty to uploadneš třeba 5 gigový a on to vrátí třeba 800 mega. No. Jako dává to smysl, vzhledem k velikosti a množství videí. A už tenkrát to jako potřebovalo prostě halu plnou serveru s datovým úložištěm, takže jo, a to bylo šílenost, no. A pak jsme vlastně, náš první průser bylo až na Starcastu už, a to bylo, když jsme prvně skritizovali shodou okolností Modern Warfare 3, a tam poprvé jsme měli Darth Vaderu světelný meč na dislajcích a pocítili jsme ten plnej úder, když nasedeš někoho, kdo opravdu tu svoji hru, když je příšerná, má hrát. Protože vlastně já jsem si projížděl ty archivy 2.11 až 2.13, vlastně, než se přidal Mike. A my jsme jeli hodně Minecrafta, my tu na Minecraftu. Black Rite Retribution jsem tam našel, který byl šatnutý asi před 5 rokama, už přestal existovat. Jsou tam hry, které se nedočkaly ani releaseu, Arctic Combat, jestli pamatuješ. No, tomu jsem se hodně věnoval, protože to bylo takový to Call of Duty zadarmo, který je lepší než Call of Duty. A bylo ne z Koreji, snad z Číny dokonce, tenkrát jsme Čínu neřešili tolik, že jo? Diablo 3 před Mike jsme a ty jej. Já jsem si to pustil a hraju teďka momentálně jen tak jako pro radost tu trojku v současné verzi. A srovnal jsem to s tím releasem, ty vole, to bylo fakt špatný. To bylo fakt špatný ta trojka. Jo no, jako trojka první rok té hry byl hodně špatný. Pak jediný špatný v té hře byl už jenom. A myslím, že ten už tam taky není teďka, ne? Ne, ve chvíli, kdy vycházela Reaper of Souls, nebo patch před Reaper of Souls, kdy dávali paragony, protože bez max levela nebo no. Tak právě rušili ten auction house, Real Money, ano. Jenom ta myšlenka, že jdeš do herní aukce s skutečnýma penězma, protože oni emulovali WoWko, že jo, tenkrát, ano. WoWkarský auction house, tak říkali, proč to nedat do Diabla, ale to už mám jako smrdělo, protože už narážíš ten gameplayový styl Diabla, proč hrát na loot, když si všechno můžu koupit a fakt, že to tam ten jeden čas šlo. No. A no, hráči to umlátili. Já si právě vzpomínám na právě ze začátku Diabla 3, ale že byl nějaký Američan, který se asi za $30 koupil sekeru, která měla úplně perfektně rolnutý staty pro jeho, aby další den vyšel patch, který prostě to odstranil. Ano. Já si pamatuju, že jsem tam nakoupil ne za prachy, ale za goldy. Celý gear set, který měl masivní XP bonus a dalo se tak strašně rychle vylelovat na 60 tenkrát, byla max level. No. Teď je 70, že ho, prosím. Teď je 70. A plus paragony potom, že a tormenty a tyhle ty věci. To je strašně vtipný. Stejně, ale já občas hraju ještě sezony na Diablo 3 a
stejně jako s Warcraftem nebo s WoWkem, prostě každou sezonou snižujou jakoby ty potřební expy, co potřebuješ na další jakoby ty paragon lepy. No. To znamená, že v první sezóně třeba ty top hráči se dostali, já nevím, na 100 000 paragonů. Jo, v první. Teď je sezona, já nevím, 27 nebo něco takového. Jo, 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 to číslo tam bylo šílený, jsem to nainstaloval teďka. Během dvou dnů máš 3 000 paragon, ty lidi, co se jedou prostě top. Prostě ty, co to jedou sportovně, když to řeknu blbě, no. No. Ty, co jedou prostě na první místo v leaderboard. Koukám, že jedeme profi audio, protože ty, když klesneš hlasem, tak tě to ustříhne. To bude jak za začátku, tyjo. Jej. Ty, když se zakloníš, tak to je dobře. No, tak já možná budu mluvit nějak nahlas. Tak, budeme upřímní a vzpomeneme si na naší kaskádu Stripes. Ježišmarja. Stripes. Ascent. Ta. Jo. Ano, Tribes Ascent. Já už jsem to pak snad nikdy neřekl špatně. No protože jsi to řekl za sebou třikrát špatně. No to nevadí, to bylo jedno video, to se zapomene. No já myslím, že to nezapomněl absolutně nikde, stejně jako nikdo nezapomněl, když mě přetáhnul tím Gravestonem v Garry's modu. Tak jsou věci, co se mají zapomenout a co se nemají zapomenout. A některý, co jsou vpálený tak hluboko do tvýho mozku, že zapomenout nejdu, i kdyby si chtěl, a to bylo právě to. Otoč to. Garry's mod to byl vlastně taky ještě, nebo to už byl Tartarus cast vlastně, to už byl Tartarus, protože to BGCčko, byť tam bylo téměř 600 videí, tak to bylo vlastně od září 2011 do srpna 2012, protože v srpnu 2012, 8. už jsme založili Tark a předtím vlastně jsme měli, jaký jsme měli hiatus vlastně? A jak se to zase stalo? Já si pamatuju, že ty si nás přihlásil pod Mašinimu nebo nějak tak, nebo? Ne, tam byl právě problém s tím Google AdSensem, protože my jsme přes Google AdSense jakoby v uvozovkách monetizovali všechny videa. Akorát, že nemonetizovali. No, ono to nebyla monetizace žádná, posudím. No, ono to bylo, že z těch videích jakoby ten AdSense jakoby nasával nějaký ty CPM, že jo? Ale strašně málo, asi 10% nebo 5% toho, co je dneska, jo. A dostalo se to, já nevím, za ten rok se to vyhrabalo ve všech videích, co jsme měli, těch slednutích, tak se to vyhrabalo asi na $8 nebo něco takového. Což samozřejmě je hluboko pod limitem minimální výplatky. No, minimální výplata byla myslím 50. Na $200. Je to možný. Nepamatuju si, to bylo to určitě jiný než dneska. Ale $8 a Google přišel a vlastně řekl, ale vy monetizujete videa, ale nejste partnerizovaný na YouTube. Takže ne a všechno prostě. Všechno vám vlastně, dneska by se to řeklo demonetizujeme, ale tenkrát to bylo prostě, že nás přesunuli jako BGCčko do sféry, jak se tomu nadá? No byl to takový no man's land, prostě všechny videa, i když byly jakoby veřejný, tak nebyly nalezitelný. A vlastně kromě nás, jakožto creatora, nikdo ani s linkem přímo na to konkrétní video se na ně nemohl dostat. Právě, to je třeba říct ještě. No to není tak jako dneska, to monetizování videí, protože v roce 2011 vlastně nebyl s nic bez partnera. No. Protože oni za tebe řešili úplně všechno. To znamená komunikaci s YouTubem, že o výplatku. Ale co se neřešilo, že si brali 50% z těch 50%, co ti YouTube dává. Proto ty hrubý peníze z YouTube vždycky se zdály být větší. Ale pak se muselo dát ještě krát 0,5 na to, protože většina si bralo prostě 50% ještě pro sebe. A tím si ty networky, jako bylo právě to Maker Studio, kam jsme eventuálně přešli, brali úplně šílený peníze, protože jsi otevřel ty prachy v YouTube a říkal si, hele, máme tam za měsíc $200, to není špatný, to jsou 4000. Ne. O podání to bylo reálných 1200, co ti přišlo. A to bylo to nejhorší, protože všechny v úzokách, jelikož je to z americký společnosti, z Google, že jo? Takže ve osmička. Tak nejdřív všechny ty výdělky z videí se zdanily. Tadle zdaněná částka se vzala půlka, to si nechal Google. No a tu půlku poslal dál tomu networku. Ano, a network řekl, no s váma máme takovouhle smlouvu, takže vy dostanete 40. Jo, a ty vám ještě zdaníme a pak si to zdaňte ještě u vás. Jo, no. A takhle se dělá podnikání. Doslova tam byla, já jsem říkal, trojtá daň, jsem tomu říkal tenkrát. A ono to fakt vycházelo, že třeba z těch 5000, jestli ti přistane tisícovka, tak je dobrý, fakt dobrý měsíc. Jo. To jo, no. A z toho prostě nešlo, protože tenkrát už ty náklady na kanál byly, no ale ty vole,
Tenkrát byl, a všiml jsem si, že ještě furt u sebe máš odběrech Athena a ten právě tohle to řešil, víš, byli jsme taky součástí Together to the Top, čila tyhle ty věci. Z něj se stal Samaritan, který lítal do Afriky, to bylo úplně šílený, jo. No, hlavně já jsem nedávno koukal, on právě vydal video Death of Athena. No. A zmon na to koukal, jsem koukal na ten jeho restream, jo. Taky. Jinej zvory, víš, víš to? Jo, no. Ale tam právě mluvili o tom, že jakoby ten Athena jako best gamer in the world, že jo. Tak prostě to byla prostě nějaká postavička, která měla sloužit jenom jako pro zveřejnění nějaký kauzy. A snažil se, no. Snažil se, udělal, co měl, ale pak prostě komunita YouTube prostě jeden člověk řekne, hele, ten dělá něco špatného, chytnou se toho všichni, to je vlastně misinformace prostě. Brigáding, totální brigáding a tak ty hate moby se vlastně navalili, začali věřit svý pravdě, která pravdě nebyla. A když on v podstatě byl by něco, co by se dneska definoval Samaritánem, protože on opravdu, on kupoval vodu do těch afrických vesnic, jídlo, oblečení a ještě další věci tam, že ho zařizoval, proto doslova dělalo rozvoj té země. No. A oni na to otočili, jakože bere ty peníze jenom pro sebe a všechny tyhle ty špinavé věci. No to byla jedna věc s tím Athenem a vlastně strašná prča byla, že my jsme jako si dávali ten hashtag together to the top 4 tečka, to bylo vlastně pod videa, tak samozřejmě nám to nepomohlo, že jo, protože jak jsem mluvil anglicky, tak byl v pytli. Ale bylo zajímavé, že vlastně těch programů, co jsme používali k natáčení k editaci, prošlo vlastně do dneška strašně moc. Začali jsme Frapsem, já jsem střílel v After Effects, jsi měl tenkrát Vegas. Já jsem začínal na Sony Vegas Studio 10, pak jsem přišel na premiéru po nějaký době, ještě CS 5,5. 5,5 jsem měl, já jsem zjistil, že to je program z roku 2002, který jsem používal dosud, což je magia, že to vydrželo takhle dlouho. A After Effects, jo, který se nemá používat na stříhání, ale na dělání vizuálního efektu. Opět, já v tom stříhal, byl to jediný program, ve kterém jsem uměl, jo. Maturitní video jsem nám tam stříhal. A pak vlastně jsme chvilku točili přes DxStory, který byl lepší než Frames. Ale pamatuju si, hlavně dělalo podstatně menší soubory. Ano, a to byl boj tenkrát, dneska máme všichni dvouterový, šestiterový, osmiterový externáky. My tenkrát na těch pevných diskách jsme tam tlačili každý volný megabyte. No největší, jako co vzpomínám, tak právě největší problém s Frapsem byl to, že on ty cílový, ty output filey to bylo prostě rozděloval po 5 minutách. Ano, my jsme to museli ještě skládat za sebe. No, to znamená dneska prostě z OBSka nebo z jakéhokoliv jiného programu prostě to vyplivne klidně 12-hodinový záznam streamu, že jo? Nahranej, ale Fraps, ne, tady máš 5 minut, tady máš 5 minut, takže, co jsme to hráli, Terrarii jsme hráli. Terrarii, ta tam přišla, ta byla boží, ta Terrarii. První session, co jsme hráli, my jsme hráli asi 7 hodin. Ještě tam byl, byl ten furt s těma semenama. A pak jsme ještě asi 6 hodin hráli po nahrávání, ale z té první sessiony, z těch 7 hodin, to bylo asi 2000 souborů. A teď to poskládej a udělej si z toho video. Jako dobrý v premiéře aspoň bylo, že jsi mohl označit prostě všechny soubory. Předat je na timeliny a ono je to hodilo, jak šli s názvama. Ale v After Effects, tam musíš Ctrl-Alt vložit a ještě hranatýma závorkama se posouvat po jednotlivých stopážích, protože takhle dělám třeba kompilace, který dělím v tím šumem, tím TV šumem. Vložím klip, vložím TV šum a furt posouvám se přes klasy, takže jsem tam jako klavírista při tom, když to takhle tam zadávám. No, pak tam bylo, vlastně ty jsi chvilku zkoušel XSplit na streamování. Jo. Ještě v BGCčku vlastně byly první pokusy o streaming. No. Tam jsme to zkoušeli, pak jsme to zahodili radši na nějakou dobu. No a hlavně tam byla chybička, že se to muselo platit ten XSplit. No. Naštěstí jsme potom vyřešili ty prachy u toho, ale bylo to přes Justin TV teda, jak jsme se tady bavili, než jsme začali točit. Byl to Justin TV, já ne? Já vůbec netuším. Jako myslím, že jsme to zkoušeli, ale nějak. Jako buď něco nefungovalo, nebo prostě jsem to neuměl nastavit. A tak byl rok 2011-12, jo, streaming byl, Twitch neexistoval, Mixer, o tom jste ani slyšeli, ten přišel a umřel zase, jo. A všechny ty ostatní disclose ještě snad ještě streamovací platforma. Facebook, tenkrát ten byl rád, že měl Messenger v roce 2012, jo, teď už má streamovací platformu taky, prostě ne. A ten XSplit to byl takový, že to používal snad Athena, ty jsi s tím přišel s tím XSplitem právě, že jo? Athena a Swifty právě streamoval. Swifty, jasně, StarCrafty.
nebo tenkrát Vovko. No. Tak právě on tam hodně propagoval XSplit. Tak to mě na to přivedlo, že jo? No. A jako chtěli jsme to zkusit taky, ale prostě nešlo to. Já jsem si spojil, k tomu se ještě řešili ty externí stream karty, že jo, tenkrát. No. A ten Big Red Button, blý, jeď. Jo, no, to furt někde mám tady v krabici. Red Alert. Jo, no. Tyhle, ty si jasme, že dneska zmáčneš klávesu a nemusíš na nic. Klávesovou klávesu, jestli pěkně. Ano, klávesy jsou udělaný z kláves. 10 z 10 IGN. Jinak těm Avermedia kartám tak... Jo! Oni je právě dělají do dneška, ale dneska už jsou jakoby... Už to zaměření je na něco jiného. Dřív to bylo, že prostě nemusíš streamovat přes procesor, ale že streamuješ přes tu střihovou nebo... Střihnu, no tam jako... Ono se to jmenovalo střihový karty. To jsou i tu. No, přes tu kartu. A dneska je dělají taky. Ale dělá je vyloženě jakoby už pro ten moderní streaming, jo. Takže tam máš prostě dva HDMI inputy pro monitor a pro webku, nebo kameru. No už jsou i streamcamy, že jo, Logitech prodává přímo streamcam. No právě, jo. Takže jako ty karty furt existují, posunuly se s dobou, fungují. Ty starý, jako Avermedia, HD, gamer, co jsem měl já. Hej, vole, to není pravda. To tak to bylo nejvíc, co ta střihová karta jakoby zvládla poslat skrz sebe a streamovat, nebo i nahrávat, jo. Tak bylo Full HD 30 FPS, nebo 720p 360. A teď si vyber. A hlavně, na jakou platformu dáš těch 60, víš? No, opět. Jako streamovat šlo v 60. Ty jsi měl tenkrát hodně dobrý net oproti mně, protože no. Já jsem bojoval s 512, že jo, s uploadem. Už jak jsme to dělali přes noc, Dead Island, Modern Warfare, tak takhle jsem to popsal, naházel tam a šel jsem spát. A ráno, tak jsme stihli 3 z 6, no. No hlavně to byla doba, kdy nešli dávat, nebo nám ještě nešli nezveřejňovat videa. Jo, my jsme doslova spamovali lidi. Takže co se uploadlo, tak to okamžitě šlo live. A byla tam tenkrát funkce, která mi dneska na YouTube strašně chybí, a to byly video odpovědi. Jo. A anotace. No. Tím jsme opravovali drobné chybičky, na které jsme přišli, když jsme se na to video podívali. A když jsme měli třeba těch 15 dílů toho Diabla, tak vždycky v tom novém byla odpověď na ten starý, ale když si to takhle mohli hledat. Když to dali pryč, tak jsme to dělali přes anotace. A když dali anotace pryč, tak playlisty, a ty lidi moc nepoužívají do teďka. No. Jako video odpovědi to bylo úplně nejlepší, co YouTube měl, protože kliknul si na video a když si na to video nekliknul s uvozovkách s odkazem playlistu, tak ten playlist ani nevidí. No právě. Ale pod tím videem krásně bylo předchozí a následující video. A hlavně malinký náhledíček tam byl a otevřel tě to v novém okně. No. A víš, proč to dali pryč? Víš, co byl YouTubeový výmluva, proč to dali pryč? Ne. Když se začalo silně debatovat religionistika a politika na YouTube, mezi jako soukromýma osobama, jako lidma, jako byl Styx nebo tak, no. Naštěstí furt ještě na YouTube, ještě ho nesmazali, tak Styx někomu dal svoje video jako video odpověď, kde byla totální rebutace těch argumentů a on byl, že jo, pod tou video odpovědí si mohl dělat replies. No. A samozřejmě, že jo, ty oponenti byli totálně drcený těma argumentama, tak vyškemrali u YouTube, aby se tohle nemohlo používat. Takže jako... To je stejný jako s Vovkem dneska, že prostě Protecting the Whales. Protecting the Whales, ano, slash spit dáme pryč, ale v pohodě, ale všem můžeš nadávat do negru, víš co? Jako jo, no. Ale... Emote, který tam byl od beta verze 2004, že můžeš na někoho plivnout, protože že Asmon naučil lidi plivat na lidi, co si kupovali Stormounty, že jo. No a ne, musíme chránit, ale to je přesně ten moderní biznis. A na to můžeme krásně zabrousit do toho, proč jsme vlastně začali natáčet, že nám vadilo tohle ty věci. A to, my jsme přišli na scénu v době před jakýma velkýma mikrotransakcema. Za nás existovalo DLCčko, že jo, Skyrim vyšel v roce 2011, že jo. No. Takže věděli jsme o Horse Armoru v Oblivionu. Jako první v úzovkách největší, jakoby, makro, to už bylo makrotransakce. Makrotransakce. tak byly právě v nových Call of Duty, že vycházely mapy ze čtyřek.
Jo, a to bylo v Black Opsech? Myslím, že to byly Black Opsy. Nebo Modern Warfare 3 možná, teď jsem jistý. Ne, já si pamatuju to, co my jsme museli mít, a to už nás sralo, byly Battlefield Premium. No. To už začínal takový ten live service season pass, jo. Kde, hele, fakt si rád hrál v Battlefieldu 2 Karkand, tak ti ho tady dáme, když si koupíš Premium. Hmm. A o Battlelogu mluvit nebudeme, to bylo tak špatný, že už v Battlefieldech nedělaj. A starý Battlefieldy přenesli do menu, udělali jim menu, o čtyřech dopředu jsou menu v Battlefieldech, no. A trojka má furt Battlelog? Ta už se prej oficiálně nehraje a dělá se takzvaný Project Venice, což je komunitní mod. Víš, jak nám EA tenkrát říkali, že Frostbite je strašně složité, že nikdo by ho neuměl na modu. Jasně. Já to poslední věc, co řekne člověk, který řekne, že jako nejde modovat. No. Jako modovat na... Modovat jdou i Tesly, takže... No, ale nenamoduješ si ji na benzín, no. No! No, tu kastli teoreticky ten spalovák? V Americe jo, ale zkus toho homologovat v Čechách. Nebo kdekoliv v retardovaný unii, kde ti zakazují kola přesahující přes blatníky a tak. Ty vole, co jsme tam ještě dali? No tunu věcí, že jo? Každopádně, aby jsme tady někecali, 30 minut už kecáme, tak vlastně... No jenom řekni lidem, co teďka tvoříš, protože když jsi byl vlastně naposled u Majka? 2019? No, možná ještě díl. Teď si, já si data úplně nepamatuju. Jako, jsou to čísla, jenom nějaký čísla. Jsou to čísla a pro mě je to docela dávná minulost, si myslím. Jako hlavně teď byl ten covid rok a půl, dva roky skoro. No, zakázáno dělat úplně všechno, no. No. Mluvíš s člověkem, co má orchestry dva. A ještě předtím jsem prostě jakoby, tak nějak jako potkal se všichni. Tak nějak jako jsem začal... Jo, to jsem si slíbil teďka v létě, že už se konečně začne žít, no. Na podzim to zase vypadá, že se žít bude zakázáno. No, jako hodně jsem pracoval, prostě zaměřoval jsem se akorát v podstatě na sebe. Teď vlastně tady... No je hauze. Žiju v novém bytě, můj vlastní. Teda teď ho 80% vlastní banka, ale to se časem změní. A máš švýcarské konexe. Ano, no ne úplně. No, ale začal jsem žít, mám přítelkyni, ale mimo kameru. Nic neházej, prosím tě. No. Víš co, taky to azijský, prostě vezme pantofel po tobě. Italská domácnost. Po fázi to vymysleli první. To je vlastně čínská domácnost. No. Saik, made azhol. No. Jo, takže prostě v podstatě teď akorát pracuju a vydělávám si na tak nějak na žití. Upgradeování, no. Upgradeuješ, quality of life děláš. Ano. Doslova. Jako občas jsem zaspomínal na to, že bych se třeba ještě vrátil k videím, ale strašně mě od toho drží prostě to editování, že je postupně, jako na začátku... My jsme začínali, ten edit dělali minimální, teda upřímně. No. Ale třeba v tom Diablu, já jsem si tam docela... Ty jsi, ty vole, to jsi nadával tenkrát, ty vole, na tu kočičku, ty vole, protože... No. Ty jsi nadával mě, protože kdykoliv, když jsem tam měl, ty jsi měl prostě nutnost, prostě osoba OCD, vždycky tam ten obrázek dát. Ano, musí tam být kočička. I když si řekl prostě pomalu, tak tam docela vyskočí. A ve správném tempu, aby to bylo po dobu toho mýho kraku. Ano. Jo, s tím Diablem jsem si právě hrál, ale... A tenkrát jako... jsme měli v piči, je to 10 let dozadu, že jo, takže jako ten čas jsme nějak jako nerespektovali úplně. Ale jako taky, jak o tom nějak přemýšlím zpětně, tak si myslím, že mě docela jako zlomil ten Google, že to zasekli. Ten Bohemia Gaming Cast, tam museli jsme založit nový kanál, tak tam... To byla rána velká, no, protože v tu chvíli mě to prostě, nevím, my jsme měli 7000 odběratelů, no. A vrátili se nám asi 3, viď? Jako, ale furt, jo, když si vezmeš, že přibližně 50% odběratelů jsou aktivní, jako... No, sledující. Reálně z těch počtu odběrů, pokud začínáš na novo, tak tě bude aktivně sledovat těch 10-15%. No. A to vidíš i na videí, že máš Asmona, který má na YouTube skoro milion už pomalu, ne? Nebo? Nevím. No, dej tam Boldmana, kolik tam má. A že sleduje videa, tam máš ve 100 tisících jenom. Hele, teďka, naposled. 728 tisíc. No, 750 000 a 300, 200, 200, 200 padé, no. Samozřejmě podle tématiky, že jo.
Hlavně on teďka měl, když no, teda zmíním sevřenou brno z toho, že utek z Vovka teďka do Final Fantasy, že jo, tak tam byla tak obava o to, jenomže Vovko je teďka tak domrdaný, že se mu vůbec nedivím, no. Já neříkáš mám, tím Googlem, no. Já mám od Vánoc, mám ten dvouměsíční game time. Na Vovko? Kartu, no. No, aha. Protože jsem kupoval Shadowlands, jo, kolektorku, protože mám všechny ty předtím, kromě PC a Classic. To je dobré TCGčko, dokonce tady máš. Jo no. A tak jsem koupil vlastně Shadowlands a nehrál jsem to. Ještě jsem to nehrál, mám dva měsíce game timeu tamhle někde v krabici. Ale ještě jsi to ani nezapsal. Ne. A ne, ani ti to nedoporučuji, já jsem se do toho vrátil extrémně nostalgicky, protože když jsme založili BGCčko, to já už nehrál. No, no, no. Jo, já jsem byl rok vlastně v rehabu, když jste řekl, po kataprepači. A vlastně my jsme spolu jsme začali hrát Burning Crusade, jo, těsně před ličkou. To byl telefon? To byl telefon. IP68 vždy slouží dobře, dobrý, ani crack. Já jsem za šamanoida, že jo? No, já jsem začínal Jartur. Jartur, lovec, to se šamanoid byl potom, no. Já jsem vlastně k Vovku mě přivedl ty, protože ty hrál BCčka, chodil s Dailyky a mně se to líbilo. No a viděl jsi to bohužel a byla to Blizzard hra. Ano, a to bylo takový, že já jsem byl u tebe, ty jsi mi to ukazoval, jsi tam dělal nějaký Dailyky no. Nahoře v... V Sunwellu to bylo asi tenkrát. Ne, v Outlandu si lítal. Ale to Sunwell ještě nebyl, to je fakt, to bylo v Outlandu. Ty jsi tam lítal, tyjo, jak se jmenuje ta zóna nad Jestli jsem dělal Nether Drake, tak jsem dělal Shadow Moon Valley. A nebo jsem dělal nahoře v Blade's Edge něco. No, v Blade's Edge Mountains. Je to možné, tam byly Dailyky, tam byla ta skurvená, vole, Simon Says hra. No. Jo, něco takový, já jsem tam dělal, no. No a mně se to strašně líbilo prostě. Byla to hra, kterou jsem jako... Věděl jsi, že existuje. Ano, ale jako neviděl jsem ji předtím naživo. Tak mně se to strašně líbilo. Říkal jsem si, to si chci zahrát, tak jsem si samozřejmě stáhnul v kuzovkách free verzi, že jo? A vyzkoušel jsi free server. Free server, ano. Já jsem si stáhnul celý Vovko. Bylo tam už BCčko na free serveru. Zaregistroval jsem se na nějaký tý stránce. A teď jenom pustím tu hru a teď vidím, že tam vyskočilo, že máš buff prostě nějakých 500% expu navíc, že máš nebyl to Blizzard prostě. Damage nebo něco. Tak já jsem tam chvíli jenom takhle pobíhal dokola a vypnul jsem to a druhý den jsem si koupil Vovko. Takhle to nebude. A koupil jsi snad i tu Battle Chestu. Já jsem si koupil právě Battle Chest. V době Battle Chest byl pouze Classic a Burning Crusade. Tak nic víc nebylo. Protože vycházel Wrath of the Lich King, který jsem pak dostal od bratří. Myslím, že jsme to koupili ještě Jumpaisovi, ne? Jsme ty Battle Chesty koupili dva? To nepamatuju. To bylo na intro, jsme to rozbalovali, já si to pamatuju. Ale já právě vím. Přišli jsme na Inter, já jsem tam přišel s tím Diablem. Jo, to je jak Diablem, tyjo. Strife's Vengeance, opět. Tak jsem tam přišel, zase ten svůj chest, rozbalím ho, že jo, vytáhnu ten klíč prostě. Nám to nešlo přidat, protože jsme se to snažili aktivovat na americký... Já myslel, že teďka budeš citovat tu tvoje reakci, když jsi vzal ten doprovodný manuál k tomu. No to právě potom, že jo, bylo. Protože nejdřív jsme se to snažili aktivovat na... Jo, NUS a myslím, že NUK nebo nějak tak, ne? NGB. No, na anglickým právě, ne, na americkým. Takže já jsem si říkal, teď jsem tady tyjo, za nějakých 900 korun nebo kolik. To bylo dražší, to stalo dva táci, ta Battle Chestka. 800 to stojí asi ne. No. A je tam 7 datadisků. 7! Nebo kolik jich vyšlo, hodně. 17 let, který nikoho nezajímají ve Vovku, no. Bohužel. Ale prostě jsem si říkal, jako teď jsem si koupil novou hru a nejde mi aktivovat na jejich oficiální stránce. Co to je? OK. Aha! My jsme byli anglo-americký. Jo, no. Já už vím, ty jsi tam dal to první CDčko, když už to šlo a začal se to instalovat, vzal si ten manuál. Vytvořil si monitor a celý internet tray, jo. Jo, a tak začalo Vovko, no. Jo. Založil jsem Trpaslíka, Antra, Jartur, máš pravdu, jo. No. Dal jsem Kočičáka jako prvního, myslím. První medvěda. To jsem musel jako Trpaslík v Dune Moral. No, pak jsem si někde kolem 40. levelu
jsem si nabral, do Rotaru jsem si vzal Čuníka. Franka, Raptora. Jo, ten co... No. Ten co dělal Moonwalk. Moonwalkoval. A... Samozřejmě musel to být Frank, že jo? To byl první Frank a ten tragicky zemřel v Uldamanu na Hunger. Jo, ale to bylo takový to, že my jsme byli v tom Uldamanu, ne Ulduaru, ne plísnový hráči WoWka, jo, v Uldamanu, jakože v Blasted Lands. Vlastně pamatuju do první. Já jsem tam čekal, já jsem byl part leader a mě tam ginkoval nějaký ork. A já jsem tam čekal prostě u té instance, až ty přiletíš, protože ty zdělal ještě... Samozřejmě, že jo, nešlo lítat, muselo se přes flight pathy. Dělal ještě v té době dejlíky někde v Oaklandu, tak já jsem tam prostě čekal asi 2 hodiny. No a mezi tím mi prostě Raptor trošku pošel. Ale to by to nedošlo, jako kde je? Kde je? Jo no. Frank tady není. Jak mu dolkoč? Na tom Skypeu jsme byli ještě tenkrát. No. Jak není? Odešel. Kam ty? To ti zůstává. Pošel. Mně než to došlo, že on ti vyhledal, protože já jsem na Huntera nikdy aktivně nehrál. No. A jestli tak Marksmana, že, který na pety nehrál. Ono to taky v dnešní době už vůbec není, že jo. Tenkrát měl manu. Ano. mohl si nosit zbraň na blízko i na dálku zároveň. Ano. Jo, to jsem zjistil, že můj Warrior, když jsem si nalizoval Shadowlands, nemůže mít pušku, což mě urazilo lehce. Jako trpaslík, co nesmí mít pušku. To ne? Jo. No, to byly časy s WoWkem, no. Tak Charter je stále na levelu 45. Jo, je tam, kdyby si... máš ho tam s tím Hexovým jménem, viď? Já mohl bych na Battle.netu tady pustit WoWko, protože ono ti to pustí, že ho, do hry. No, ale to... nedokážeš se přihlásit na žádný charakter přes level 20. No. Což taky Azmon, myslím, říkal, že... To je klasik. Já vím. No, on bude potřebovat update, tak na to se vyvodní, ale to, nevidím mojí formu, autismus. No, jako dneska to WoWko nemá už vůbec cenu, jako teďka možná po té obměně, velký obměně těch lidí, tam se s tím možná něco pohnává. Já bych řekl, že WoWko, pokud začne mít jakoby nějaký... Realm Reborn, jako Final Fantasy, že jo? Nějakou identitu. Jakoby validní, teď je velmi invalidní. Nebo sva skryplena. Tak myslím, že to bude minimálně jeden datadisk trvat, ale spíš bych řekl, jeden cyklus bych řekl, jako spíš to. Protože teď máš Shadowlands už rok. Chains of Domination, což je vlastně hlavní příběhový event a pak otazník, že jo. Příští rok by měl vyjít další datadisk. A rok potom by měl být ten datadisk už jakoby up to date. S aktuálním věkovým. Tak to jsme v roce 2030. Ne, ale pokud neudělají velmi tlustou čáru za aktuálním WoWkem a nezahodí všechno pro to, aby udělali World of Warcraft 2, nebo udělají Realm Reborn event. A la Final Fantasy, no, kde prostě se celý časoprostorový kontinuum rozsype a začne se odznova, což bych jim silně radil. Ale ne, oni to nemůžou udělat, protože... Už to udělali v Kataklizmě. Ne, v Kataklizmě se o to jakoby snažili částečně, ale tam problém je ten, se vším contentem, co je předtím. Protože ten musí zůstat zachovalý, že? Takže se udělá prostě... Caverns of Time 2. V podstatě, no. A ty vlastně budeš moct cestovat do té minulosti, jako do temných časů Warcraftu. A nebo hrát tu super novou hru Warcraft 2 na nově več. To nepůjde. To by muselo být Destiny Engine, to je vůbec neřešitelný problém tohle. Jako mít to ve formě Caverns of Time by bylo pěkný, ale jakoby v formě, kterou to dělá teď Final Fantasy. Že ty se můžeš vrátit do těch starých dungeon, můžeš se vrátit do těch starých raidů. A hodí ti to item level a scaling prostě na tu úroveň, ve který to bylo. No, což je vlastně time walking ve WoWku, že? Ano. No. Jako technologie na to mají a nebyl by problém prostě udělat datadisk, kde budeš mít prostě base game, dejme tomu tu 1 až 20 nějaký základní, ty to udělali Shadowlands, že jo? No. Že máš prostě jednu základní jakoby leveling zónu až do nějakého 10. levelu a pak si vybereš, kam chceš jít. Tak kdyby tohle udělali, ale ta nová zóna, kam z toho pak jdeš, tak už je jenom ten nový datadisk. A všechno ostatní, tak do toho se můžeš vrátit prostě přes time walking. No a tak.
Dobrý, necháme toho Vovka, zbytěl se tady. Tam vlastně to by bylo na 3 hodiny, jo? Už jsme přetáhli 40. minutu, takže to uzavřu s tím, že tebe by vadilo to editování a serety, že ten Google má ty svoje vágní pravidla. No já už teďka vím moc dobře, co si můžeš dovolit a co ne. Proto já jsem zažil teďka doslova ten Great Reset, že jo? Tak jako kdyby si chtěl něco, stačí kdykoliv říct. A já buď to naedituji já nebo Ondra, protože jako to editování díky tomu, že se teďka učím s tím DaVinci Resolve, ještě si nepamatuju přesně jméno toho programu, tak se to, ta rychlost editování, myslím, urychlila o 40%, abych nežral. A jsem schopný zase pracovat o něco rychleji. A když se to hodí třeba ke mně, jestli chci zakládat něco nového, nebo svůj kanál, máš jako svůj osobní, že jo? Jako, no. Jo, není problém. A jako můžeme se na něčem domluvit. Každopádně dneska to uzavřem. Ty Modern Warfare mám v hlavě, kdyby si chtěl dát achievement hunting, není problém. A já je snad mám nainstalovaný furt. A ty vole, ty starý tam je 50 her, co neznám. To jsou klikačky po většinu. Klikačky, to jsou tvoje relaxace v práci. Tak nějak, to tam běží na pozadí prostě a ono si to sam... Ne, zatím ne. Modern Warfare jsem smal. A když se podíváme... Tak oni jsou malinký, že jo? Jsou? Dneska je Call of Duty 4 tera. Tenkrát bylo 20 giga. Oproti tomu jsou malinký, no. Mají asi jenom 50 giga. Dokonce, jo, to bych řekl, ani tolik mi nebude. Ale to, nehledej to tak. Tady jsou. Ale jsou. V lednu jsem je hrál naposled. Letos lednu, vidíš, tak to seš napřed. Já jsem naposled hrál ty remastery, a to bylo jenom kampaň, že jo, to udělali schválně. Právě, mi tam chybějí 3 achievementy. Schválně podívej na který, aby jsme udělali malej teaser toho. Nebo to jsou skrytý? Nejsou. Honor Roll. Aspoň jednu hvězdu z každý special ops, tak to znamená jenom hrát. No. Star 69, to jsou všechny. Všechny ve všech. Jo, jo, vidíš, že tohle byl ten svobodnější internet, kdy jsi mohl udělat Force 69, jo, na svých věcí. A dám, zabij 4 enemies v řadě, když seš down. To ani není mission specific, tak to si můžeme prostě jen tak pro srandu zahrát. Nechat se downnout, davu lidí a pojebat je tam. Když se podíváš tady na achievementy, tak... první Gold Star ve Spec Ops jsem získal 22. ledna 2009. To jsme pravděpodobně hráli spolu, no. Ano. A další tady 31. Prosinec 2020, konec minulého roku, no. 7 kuřat pod 10 vteřin Hornets. Ale to je single player, to není co-op. To je Spec Ops. Spec Ops, jo? Mm-hmm. To je v té Brazílii, ne? No. A protože tam byly ty trhy, že jo, kuřecí. Jo. OK, dobrý, tak to tady zavřem, hele. Každopádně kdykoliv můžeš i na podcast se zastavit, protože rozhraní na to evidentně máš, i když echo je echo, tak to času dost. Dobrý. Echo. Marko, Polo, Maju mať. Dobrý, tak to tady zavřem a jdem zas něco dělat. Dobrá, tak já se s vámi uvidím, možná, nebo neuvidím. No. Ale řekni to jako Mr. Zenu, možná se uvidíme, možná jsme se viděli, možná se neuvidíme. A Zen nastal na zemi. A to byly naše začátky na YouTube s kanálem Bohemia Gaming a založeném v září 2011. Jak jsme s Radkem říkali, Median XL, Call of Duty Modern Warfare 2 a Dead Island bylo naše primo. Tím jsme začínali. Věc, kterou jsme pak dostali ale velkou trakci, bylo naše 52. video, když jsme se dostali do beta verze Battlefieldu 3. Dobrý večer, zdraví vás Radek z Bohemian Gaming's Cast a dnes se podíváme na takovou novinku, o které asi budete slyšet hodně poslední dobou, a sice Battlefield 3. No a je tohle jenom open beta, samozřejmě Tomáš je tady taky. No samozřejmě. A je to zatím open beta. A v tento moment jsme se konečně dočkali pořádné trakce. 50 videí pro nás byla opravdu chvilička, protože jsme to solili opravdu na těch 15-minutových segmentech opravdu děsivě. Tohleto video, konkrétně, který vidíte na pozadí, je právě beta verze Battlefieldu 3 a ten už měl dokonce 19 minut, protože jsme do té doby nemohli pořádně uploadovat dlouhá videa a byl to takový ten náš milník, kdy jsme se snažili dostat na tu 14.50 až 14.55. Tady vidím ve svém archivu 14.55 byl Median XL část 12, kovář. A potom, co jsme začali, no samozřejmě trošičku jsme se opičili a skočili jsme na terárii. Zahajujeme novou herní sérii, která se bude jmenovat Radek se učí. To znamená, že z pohledu Radka, což je ten neadekvátní človíček zde, uvidíte, jak on se snaží
snaží a snaží naučit hry, které nikdy předtím nehrál. V tomto případě jde o Terrarii, tuto malou hříčku od firmy Realogic. Je to indie hra, to znamená, že jsou nezávislí, takže si to můžete pořídit za velmi nízkou cenu na Steamu třeba. Prosím tě, co to děláš? Samozřejmě Terraria se neobešla bez mozkových zádrhelů. Dostal no, dobře, jsem se zpropást. Tvoje geniální inteligence mě ožel... dobře. Ano, ano. Terraria odstartovala dlouhá léta jedoucí sérii Radek se učí. A nemusím říkat, která série tomu nasadila korunu. Představil jsem Radkovi totiž svět, operace Flashpoint, ale zejména Arma 2. A myslím, že nemusím ukázat jinou scénu, než tuto. Na. Hele, domeček. Oh shit, son! To ti přišlo tak směšný, mi řekni. Boom, no! To mi řekni. Já jsem slyšel od tebe. Ale domeček! Můžem se osvojit za ty zbývající střelce. Zaber ho, toho kulhotníka. A oh, bože. Co slyším, ale do meček a bum. Dostaneš ode mě dárek, víš co? Já s toho nemůžu. Jseš na loudě, ne? Hele, domeček. Kdyby si řekl strameček. Já viděl domeček v optice. Jsme zpět. A počkat. Proč se respawnul velitel oddílu? Ono to začalo úplně znova. Počkej, to nesouhlasím, velitel může být jedině a pouze já. Dále všichni víte, se z toho eventuálně vyvinula sáhodlouhá příběhová série, jak Radek řekl, která na internetu vlastně nikdy, nikde nebyla a byly o ní pokusy a vždycky to selhalo, Česla na BGC. Nějakých 25 epizod příběhové kampaně průběhu po několika ostrovech, některé ze starého Flashpointu, některé nové a modované. Bohužel zachovaly se mi epizody jenom na přeskáčku, takže nemám všechny epizody u sebe. Kdyby se z vás někdo našel, kdo má všech 25, ono jich možná bylo víc, ale já tady mám napsáno 25, tak by to bylo fajn. A co jinak, Radek samozřejmě lidem ukazoval i Take on Helicopters, hráli jsme spolu Star Wars The Old Republic, založili jsme Mailbox, naši první komunitní interakci, kdy jsme si nechávali na mail posílat otázky, na které jsme střídavě, nebo samozřejmě přerušujíc se, odpovídali. A pak nadešel první silvestrovský event a vy si všichni myslíte, že to musel být ožralý Battlefield. Ne, přátelé, první ožralý, no nebyl ožralý, silvestrovský event byl Sirius Sam 3. A tak se hrálo samozřejmě dál. Musím připomenout, že jsme si zatraceně hodně užili Ars Mines a první Magicu v kooperativně volitelném multiplayeru. Ale zároveň by stálo za to říct, že i když si všichni pamatujete, že první opravdu politický komentáře na Targ byly třeba až někdy 2014, tak vůbec první politický video, na kterém jsme se s Radkem shodli, že je třeba udělat, bylo takhle zbrzka a bylo to video o Anti-Counterfeit Trade Agreement, ACTA, který se potom přeměnil v Transpacifický partnerství nebo TTIP. Doslova věc, která kdyby prošla v plné své síle, tak by znemožnila jakékoliv používání autorského materiálu, jako třeba dělání videí z her, který vám nepatří. To by byla smrt. A tak jsme potom třeba hráli Project Reality a to se nevždycky povedlo. Přátelé, zdraví vás Bohemia Gaming Cast, objev Projectu Reality, protože ho rádi hrajeme. The fuck! Mimo jiné je taky dobré pamatovat si, jakou hru vlastně hrajete. Přátelé, vracíme se k Tribes Vengeance.
jako Blood Eagle. Radku, Radku, hej, no, Radku, hej, hej, Radku. Co je? Ascend. Pas. Ascend. Ne, Vengeance. Jo. Vracíme se do Tribes Vengeance. Na sněžnou... Je to debil! Ascend. Anyway. No a pozde Tribes Ascend. Jsme třeba začali sérii Red Orchestra 2, kde jsme hráli tak trošku více atmosféricky. Dokonce po ní následovalo první video na tenkrát ještě Bohemia Gaming Cast, kde jsem použil volant. Ano, to bylo bohužel hříčka, která se nedožila dnešku, Auto Club Revolution. Pak jsme se s Radkem podívali na APB Reloaded a pak vyšlo Diablo 3, který jsme nesnášeli od začátku do konce. A tak jsme rychle utekli do Path of Exile, tenkrát verze 0.9.9. Tož jsme si pak hráli v Saints Row 3 třeba a pak byl vlastně takový takzvaný face reveal. Vlastně těsně před založením Tartarus Cast v Lešanech na tankovém dni. Ale ještě se stihli představit dvě trošičku větší hry na svůj čas. Jedna menší, Blacklight Retribution, která bohužel už dneska taktéž nežije. A mnou úplně náhodnou nalezený a spousta z vámi dodnes hraný, Wargame European Escalation. A pak přišel ten čas položit kanál. Tak, jak vám to Radek říkal před chvilkou, byl čas zrušit Bohemia Gaming Cast a založit Tartarus Cast. Zdraví vás Tomáš z Bohemia Gaming Cast, nyní Tartarus Cast. Tato video je určený pro ty, kteří si ještě nevšimli, že Bohemia Gaming Cast skončil a přešel na Tartarus Cast v září roku 2012. Nyní je na Tartarus Cast již přes 200 videí, ale někteří lidé z Bohemia Gaming Cast si toho pořád ještě nevšimli. Vzhledem k tomu, že na Bohemia Gaming Cast je momentálně skoro 7000 odběratelů a na Tartarus Cast pouhých 4300+. Tak tímto extra videem, které jsem říkal, že na Bohemia Gaming Cast nepůjde, protože věřím v kompetenci lidí. Bohužel, budu to muset stejně uploadnout na Bohemia Gaming Cast, takže prosím vás. Vy, co jste na Bohemia Gaming Cast, prosím zrušte svůj odběr u tohoto kanálu a přesuňte se na Tartarus Cast, kde práce Bohemia Gaming Castu pokračuje. Je to spartnerizované, sponzorováno, máme svoje vlastní thumbnaily, spolupracujeme s Bohemia Airsoft. Je tam spousta dalších videí, nové žánry a hlavně Planetside. Tak jo, uvidíme se na Tartaru, nazdar. Ano, slyšeli jste dobře, spolupráce s Bohemia Airsoft. To byl ten čas, kdy začínali Bass recenze, ano, Bohemia Airsoft recenze. A já bych se k ním nejradši vůbec nevracel, protože rok co rok jsem Airsoftovým světem pohrdal více a těmi rádoby speciály, co v životě neviděli skutečnou zbraň a mysleli si, že vás můžou poučovat o tom. Prostě ne. Za tu dobu, co se Bass dělal, za ty 4 roky, se natočilo 42 různých videí, ne nezbytně jenom recenzi, dělali jsme i za Ragu třeba. A popravdě, dnes už bych se k tomu nevrátil. Teď mám střelnici, teď mám ostrý kvéry, Airsoft už je teďka tak mainstream, že už se toho opravdu účastnit nechci. No zpátky k Tarku. Moc dobře víte, že vůbec první video bylo série Radka, jak se učí Man of War Assault Squad 2, což je myslím poprvé, co se ta hříčka objevila vůbec v naší produkci. Tak tady jsme to prolínali s Borderlands 2 a našel první velký pořádný průser, kdy nás lidi začali všichni nenávidět. A ne, nemyslím nezbytně Modern Warfare 3 recenzi, která přišla krátce potom, ale Medal of Honor Doorfighter. Já jsem tak zvědavý, až EA vymyslí nějaký DLCčko za nějakých 15 dolarů, co vám vlastně odemkne všechno a kdo ví co, nějaký map pack za 5 milionů dolarů. Nehrajte to lidi pro boha. Dostal se Kirkou nic. Jak se za ním spáhnul ten jeho fireteam buddy? Teďka bude protektovaný a zabije mýho. Ble. Ty vole, spáhnujou se vám před ksichtem, no co víc si přát? Naštěstí to nebylo všechno špatné, zahráli jsme si třeba Mass Effect 3 s Radkem v multiplayeru v kooperativě, která se v té trojce právě že docela povedla. Hráli jsme Black Ops 2, což je doteďka bych řekl asi nejlepší Call of Duty, co se týče singleplayeru, multiplayer může vzít čert. Dokonce jsme se zúčastnili testování nějaký divný hry Counter-Strike Global Offensive, nikdo neviděl tenkrát, co z toho bude. Pak jsme si zahráli, čemu jsme říkali taková pravá diablovka oproti Diablu 3, a to byl Torchlight 2. Dokonce jsme se podívali na hru od Sergeje Titova,
The War Z, což bylo naprostý selhání, byl to skéma, hra samozřejmě už dneska neexistuje, obviously. No a pak jsem Radkovi ukázal Gmod. Tak, můžeš stavět dřevo znova. Dobře, já aspoň můžu vyzkoušet můj nový trust. Tak, takhle jdu standardně. Boost! Holy shit! Já jedu! Radku, pusť mě. Největší tahák tohoto roku 2012 pro mě osobně na podzim bylo samozřejmě veřejný vydání beta verze PlanetSide 2, kterýho jsem se chytil jak mth nějakého zdroje světla. Udělal jsem náborovou parodii pro Terran Republic založenou na hvězdné pěchotě a tu hru jsem hrál několik let spolu s vytvořenými potom outfity Tark a z kterého pak vyšli veteráni Tarf. Tásto se poznali s lidma jako byl Keep. A bylo to všechno glorious. PlanetSide vůbec, ještě teďka se pořád hraje a pořád se updateuje a s Nobalem jsem ještě pořád v kontaktu. Co je novýho? Stojí to za to si to teďka reinstalovat, zahrát? Odpověď je samozřejmě ano, kdybych na to jenom měl čas. Pojďme rovnou na rok 2013. Hold, sem nemůžu nacpat všechno, co bych chtěl, to by video mělo 10 hodin a hodinu na každý rok. Nejznamenitější věci tohoto roku bylo samozřejmě hříčka, která mi bohužel doteďka chybí, protože bych ji víkendově hrál pořád a to je Arctic Combat. Ta asijská FPSka parodující Call of Duty, která se hrála líp než všechny Call of Duty, co přišly dosud a nebal bych se říct, že líp než spousta Call of Duty, co přišly potom. Hodně důležité je samozřejmě říct, že v tomhle tom roce se poprvé objevila Arma 3 na Tartarus Cast a zároveň jsme mohli odhalit to, že jsme pracovali na motion capture Army 3. Můžem? Já. 2013. rok samozřejmě přinesl dosud nejsledovanější videotarku a to byl Battlefield 4 singleplayer je špatný vtip. Myslím, že ho máte všichni poctivě přehraný a je reuploadnuté zde na novém Tartarus Cast. A tak jsme hráli hříčky, co vycházely tento rok. Far Cry 3, Star Trek Online v té své aktuální edici. Na kanále si i objevil Řízek a ukázal nám třeba Papers, Please a pak usnul a už se na kanál neobjevil. Udělali jsme třeba to kontroverzní video, proč je Frostbite 2 špatný engine pro first person střílečky, což mimochodem stále platí. Viděli jsme první verzi hry StarMade, první verzi onlineovky MechWarrior. Jako aprílové video jsme samozřejmě měli Saints Track. Zde probíhá také se násilí. Spoku. Analyzuji. Spoku nastav z phasery na omráčení. Tento rok taky utrpěl celý herní svět katastrofou jménem Aliens Colonial Marines. Vtipný je, že tuhle část videa edituju zrovna dva dny předtím, než vyjde Aliens Fireteam Elite. Jak asi myslíte, že toto dopadne? No až vy uvidíte tohle video, tak budeme všichni vědět, jak to dopadlo. A pak třeba vám připomenu hříčku Special Forces Team X, která zemřela pár měsíců po tom, co se objevila. A to byla sakra zábavná. Nebo pak se můžeme podívat na Closed Beta Warface. Ano, Warface, který se prej dneska má dost dobře, jsme začínali hrát už v jeho uzavřené betě. A co takhle? Star Conflict. Ano, takzvaný War Thunder ve vesmíru. V tomto roce jsem také položil vůbec první epizodu Firearms History, která se táhla v podstatě pořád. Ještě pořád by se dali dělat další epizody, ale myslím, že to skloubím spolu se Steel Rangem. Stejně tak tady byl náš pokus, jelikož jsme byli velký fanoušci Minecraftu od Yogscast o vlastní příběhou a la Shadow of Israfel sérii Povstání starobylé rasy, která se bohužel nikam nedostala, protože to měli na svědomí děti. A když jsme u toho, jo. War Thunder. V roce 2013 se začal pravidelně na Tarku hrát War Thunder. Jednu věc jsem si však nechal nakonec popisku tohoto roku a asi všichni víte co. 2. června 2013 mi dorazil mail od nějakého klučiny, že sleduje kanál již od založený Bohemia Gaming Castu, že se mu to strašně líbí a chtěl by spolupracovat.
dokončil gymnázium, nastupuje na vysokou školu a dělá bezplatné poradenství v oblasti PC hardwareu. Upgradeuje, opravuje, optimalizuje, přetaktovává a sestavuje počítače na míru v takhle malém věku. Dokonce si z toho udělal podnikatelský papíry. Kdo jiný než Mike? Co to bylo? Já nevím, já jsem to zbáčkl třikrát a už to vzalo, prostě software, vždycky software. Funguje. Ne, naprosto perfektní. Člověče, otevřel jsem si na Gmailu, tam je totiž ten perfektní archiv na Gmailu v úplně všeho, co jsi tam kdy měl, jo, že jo? Ano. A našel jsem tam z roku 2013 tvůj e-mail po tom eventu ze Star Trek Online, jestli si pamatuješ. Ano, pamatuju, no. Jak jsi tam prostě napsal to svoje rezumé. To šklepí. Protože já jsem nějaký Michal a já tady dělám tohle, co kdybych jako, a já jsem to jako přečetl, a já jsem Radkovi, hele, že by to bylo dobrý bejt 3 a takhle to prostě začalo. Mm. Ale ty jsi to opravdu poslal, jako pomalu jsem bych řekl, že tam jako připojíš to normalizovaný rezumečko. Jo, to ještě jak zarámuju, ne? Jo, a ještě jako takový to razítko firmy, jo. Nevím, jestli jsi tenkrát už měl živnost teda. Jo, tady už jsem měl, no. To už měl živnost, no. Takže to jsem si na to strašně vzpomněl, protože ty jsi do Tarku dostal přes ten Star Trek event vlastně, víš, protože... Jo. Já jsem sledoval vás už předtím, ještě na BGCčku, potom jsem se k vám dostal, že jo, byl jsem s váma ještě předtím, že jo, v Armě dvojce, jak jste dělali jednu z těch posledních akcí, to si pamatuju. Myslíš to rozlučku, jak jsme seděli kolem toho a říkali, co bychom chtěli v Armě 3, a že jsme toho dostali, co? Možná v Armě 4 v roce 2023, no. Přesně tak. Schválně, jestli jsem trefil to datum. Jo. Takže tam jsem byl na téhle akci, potom jsem se dostal v tom Star Trek Onlineu. A to byl nějaký ten PvP event, který fungoval tak na 50%, jo, že jo? Ty jsi tam lítal. Jsi tam měl Defiant? Ne, já jsem měl tu modernizovanou verzi a já už, to byla taková ta třída, co ho nahradila právě. Jo, já už nevím, jak se jmenovala, ale vypadalo to podobně. No. Vypadalo a to bylo právě stejně díky tomu Star Treku, protože Radek byl Star Warsovej, že jo? A jenom my dva jsme prostě poctivě koukali na ten Star Trek, prostě úplně všechny. Ty velko, ještě někdo se zrovna bude bavit o Star Treku. No. A pak si vlastně vyprávil, a nebylo to, nevím, jestli to bylo v nějakým podcastu, něčem, o té textové hře, jak jste hráli. Jo, Star Trek Online. To byl taky Star Trek Online. Ne, Star Trek Neutral Zone, tak. Neutrální zone, jo. No. A tam si říká, že to bylo, že byl na 24 hodin, nebo na jeden den, nebo na kolik. Byl jeden tah, jakoby. Ano. Čili něco se dělo. Ale lidi tam v průběhu studií a v průběhu práce, podle toho, jak se tam scházeli, prostě tam vždycky něco natypovali. Ano. A děli se tam úplný šílenosti, si říkal. Já mám možná dokonce dojem, že to bylo ne 24 hodin, ale že to byl týden, že ten tah byl každý týden, protože prostě aby lidi měli čas tam aspoň jednou za ten týden přijít, podívat se, co v té chatové hře lidi napsali, otevřít si tu svoji konzoli, zadat tam. Prostě tam ta hra byla super, protože já jsem třeba začínal tam a hrál jsem za Klingony, by the way, ježiš, to jo, bylo skvělý. Jo, to si říkal, to bylo skvělý. To je božího kuchaře, nebo to si... Jo, jako totiž ty si mohl mít svůj hlavní postavu, ty si tam vždycky hrál nějakého důstojníka, takže já jsem třeba byl transportní důstojník na té klingonské lodi jsem začínal a zároveň jsem dělal hlavního skladníka. No. A potom si mohl mít ještě jedno NPCčko nějakého nižšího jako poddůstojníka. Který tam měl nějakou specifickou funkci. No, takže třeba náš kapitán, tam byl jako prostě klingonský kapitán a jako toho NPCčko byl prostě barman, že jo. Takže on ne barman. No, on byl oboje v podstatě. On jako klingon, tam jako. No, chceš to naporcovat. Bylo skvělý. A tady v téhle té hře prostě člověk podle toho, jakou měl tu pozici, tak měl svoji vlastně jakoby konzoli, kde prostě zadával ty různý rozkazy, takže já jsem si tam hrál s transportérem, viděl jsem, kolik máme prostě na skladu různých materiálů, jo, včetně teda i kolik máme torpéd, což bylo velice důležité, to bylo velmi důležité vědět, kolik máme torpéd, jak dlouho si ještě můžeme hrát. No a fakt to byly skvělý vzpomínky, protože že jo, všem federálním jako důstojníku jsme říkali pyžamáci, že jo. Prostě hráčům dostali. Jo, prostě Romulani, to byly ty krysy, že jo, který se bojí tam slušně bojovat, že jo. My jsme samozřejmě třeba jako byli často zamaskovaný na ty klingonský lodi a pozorovali nepřítele, ale jako... Ale to nebyla bojová situace, čili jako... My jsme prostě... Když to není boj, tak můžeš být schovaný. My jsme získávali jako informace pro říši samozřejmě a když ale jsme se jako odmaskovali, tak jsme do toho šli naplno, to už jako nebylo žádný maskování, prostě disruptor je jeden. Přesně. A byly to skvělý vzpomínky, já jsem tam dokonce potom povýšil na operačního důstojníka. Z toho transportéra. Ano. A já jsem měl jako operační důstojník na práci ovládání distribuce energie na lodi.
Jo, takže už jsi měl opravdu velkou zodpovědnost zbraně, motory, štíty, ano, já jsem... a subsystémy. Ano, takže já jsem nahazoval a vypínal systémy, že jo, protože když jsme nebyli v boji, ne, tak nebylo třeba mít zapnutý generátory štítu, protože to žralo energii. Zase ve strojevně musel hlavní inženýr prostě zvýšit reakci, aby prostě bylo dost energie, takže potom mě to tam na té konzoli naběhlo, že mám nějakou distribuci množství, že jo, tak jsem to musel do těch systémů naházet. To bylo docela šikovně naprogramované. Ano, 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 přesně tak. Já mám dokonce z toho ještě nevím, jestli screenshoty, ale někde jsem měl dokonce si udělal jsem si excelovou tabulku, kde jsem měl přesně napsáno, OK, když máme plný výkon jádra, že jo, protože Klingoni neměli vysloveně warp jádro, jako měli, že jo, ve Star Treku Federace, oni měli, oni nejeli ani na dilithium, oni měli, že jo, nějaký ten jiný materiál, už si to taky nepamatuju, to byly takový ty detaily, ale tady jsem měl prostě nastudovanou tabulku, že hele, máme maximální výkon reaktoru, takže máme tolik energie, takže když dáme přetížit zbraně. Člověk by řekl, že se šajťák, co? No, takže když jsme přetížili zbraně, tak mi zbývá ještě tolik energie do systému. Takže kde můžu ubrat, aby jsme měli ještě do štítu, do podpory života, aby jsme jo, třeba jsem i dělal to, že někdy v boji já jsem vypl normálně warp gondoly, protože my neutíkáme z boje. My nepotřebujeme warp gondoly. A to bylo přesně. Warp gondoly berou 2070 MW. To můžeme dát do zbraní vypnout. Jak je víc taká. A nebo do štítu, když bylo potřeba, že jo, rebalancovat, no. Takže, a to zase dělal taktický důstojník. Nicméně... A ve Star Treku vlastně šlo směrovat štíty, nebo to byl globál? Tam byly rozděleny na 6 sektorů. Tam bylo vpředu, vzadu, vlevo, vpravo, nahoře, dole. A uhlopříčky. No. Jo, a stropy vlastně. No, ale taky se to lišilo potom technologicky, že jo, že v nějakých těch etapách to byla jedna velká bublina. Potom protože to vím, že federační lidi to vyloženě projektovali, že jo, přes ten array. Takže ty jsi měl takový celkový výkon štítu a potom jsi měl ty jednotlivý sektory. Ale to je jedno, to je v podstatě takový nepodstatný. Ale co, proč jsem o tom začal? Já jsem měl takovou skvělou historku právě, kdy jsem to totálně posral. My jsme se dostali... Dobré ponorkové příběhy, jak jsme se bavili před... Ano, kdy já jsem byl relativně na té pozici nový a... Na té managementový. Ano. A šlo o to, že totiž předtím, jak jsem měl tu transportní konzoli, tak tam bylo takový to klasický startovský, taky ten panílek, že když jsi chtěl někoho transportovat, tak jsem musel vjet takovým tím posuvníkem nahoru a jako energize, že jo? Jo. Takže to tam přesně bylo a když jsi tohle udělal, tak ta akce proběhla. Bylo to hotový, jasný, prostě ty si tam vybral, koho chceš transportovat, kam, souřadnice případně si zadal. Ideálně, aby se transportoval někde do prostoru nebo mezi příčky, mezi palubama, to bylo docela důležité. Nejlíp ne do zdi, no, nebo do někoho jiného. No přesně, nebo mimo nějaký jako dosah toho transportéru, protože potom taky jako ty klingonský... Zůstane rozatomizovaný. Ty klingonský transportéry, řekněme, neměli úplně ty safety protocols, jak jsme byli zvyklí ve Star Treku, takže ten si tam prostě zadal nějakou hodnotu a ono to prostě vzalo, ten člověk zmizel z té transportní místnosti a kde se objevil... To už není tvůj boj, jo. To už potom kátor. Ztratili jsme ho. No, ale jo, tak někde jsme z něj třeba stvořili želé, no, tak jako to už byly takový osudy různých, mimochodem taky jsme tam měli, admini nám tam udělali na lidi nějaký event, že nám tam naložili nějaký bedny a něco z ní podivného vylezlo, ale začalo, ne, to bylo spíš něco jako alien-like, prostě něco. Jo, nějaký xenomorf. Jo, jako to... něco nám tam začalo pobíhat na planetě a zabíjet Targy, což nás neuvěřitelně nasralo, protože... Má naše Dogos. No, zabilo to kapitánova Targa, takže ten vyhlásil jako fakticky... Nejvyšší pohotovost, nejvyšší totální rage. Jo, takže to byla velká válka, nakonec jsme tady přesně tyhle ty bytosti se zbavili, protože ona se schovala do nějakého průlezu někam, kde nikdo se nedvešel. Takže to slova Nostromo, Eris se tam byla. Takže jsme si prostě řekli, fucky, to jsme zaměřili transportéry a poslali jsme to pryč. Jo. On mi právě kapitán ještě tehdy říkal, hele, víš, jak si tehdy udělal takový ten pokus, jak si zjistil, jestli my můžeme zadat koordináty, které jsou mimo dosah a transportovala to stejně a já, no, tak to udělej. Pro tuhle podporu. Adios. Hele, jako myslím, že jsme ji vypařili z existence a o to šlo. Jako, jo. Takže to myslím, že je nejefektivnější způsob zničení něčeho, je, když nikdo nezadí žádný důkazy. Jo, stories ve Star Treku. No, ale teda potom jsem přešel na toho operačního důstojníka, velká zodpovědnost, jo, vypínání. Ten transportér věděl si, co funguje. Vypínání, zapínání všech systémů, včetně podpory života, jo, a tak, převádění energie mezi systémy, jo, protože když jsme třeba dostali poškození a někdy byly poškozeny rozvody, a nebo prostě reaktor neměl už takový výkon, tak se muselo prostě jde šetřit. Teďka jsme tam měli údaj o baterii, rezervní energii, že jo, teďka distribuoval. No, ale teďka jsme se dostali do první bitvy a já jsem právě prostě, že jo, červený poplach, v podstatě na klingonský lodi funguje podobně jako na federální, takže že jo, shields up, weapons up, akorát, že já to reálně musím províst, že jo. Jo, takže ty jsi to slyšel od kapitána jako rozkazek. Jo! A teďka ještě, abych do té situace zasvětil, jo, všechny. Ono jde o to, že
Před náma se demaskovala romulanská loď. A teďka takže klasický Deridex. Jo, asi. No, Deridex přesně, ještě ten refitnutý, myslím druhý třídy, prostě tady měl už trošku. Prostě velký lítací zobák. Jo, ten už měl ale pořádnou výzbroj, protože ty první, co stavili, totiž to trošku starter chloru, tak ty byli, oni byli strašně obrovský ty lodě i proti Galaxy Class, že jak se tam potkali v Next Generation s něma po dlouhý době s Romulanama. Prostě bylo to a velký. Bylo to velký, ale na to, jak ta loď byla obrovská, byla hrozně nemanévrovatelná a její výzbroj byla taková nic moc. Neadekvátní. No, přesně, ale oni je potom začali dozbrojovat. A takže bychom se už potkali jako fakt s tím nebezpečným, který nebyl jenom nebezpečný velikostí, ale už byl i pořádnou výzbroj. No a teďka prostě se to před náma demaskovalo. To byla situace, že my jsme tam měli vzít nějakýho diplomata z federální lodi, to jsme byli úplně nadšený, že prostě vyzvedáváme federálního diplomata. Pyžamáka. No, jsme si říkali, jo, a on nám se ho transportuje, už jsme vymýšleli jako nějaký pranky na něj, že co provedeme, jo, to bylo skvělý s posádkou. No, nebo mu říct, že kajuta je tam, kde jsou targové, že jo, ale... Budeš mluvit sama. No, jo, si někde složí hlavu. Jsou to naši čestní hosté. Jo, přesně, hele, jsi náš čestný host, že tě dáme k našim... Nejoblíbenějším zvířatům. Asi tak nějak to bylo. No, ale v každém případě najednou, že jo, my jsme proběhli ten transport a najednou se tam demaskovala ta romulanská loď, že jo, mezi náma. A tak prostě, že jo, okamžitě, jo, federace tam snaží si nějakou diplomacii, my okamžitě, že jo, všechno nahodit, výzbroj, jdeme na to. No, a teďka, že jo, takže já jsem dostal rozkaz, shields up, weapons up, že jo, jo, připravit prostě. No a já jsem to zadal na té konzoli, tak si říkám, dobrý, tak jo, máme, že jo, teďka jsem věděl, že ve strojovně teda nahodili teda plný výkon reaktoru, že jo, protože ono se to asi snižoval kvůli spotřebě, že jo, paliva. No takže teďka prostě my jsme to nahodili, já jsem tam, že jo, dal do těch kolonek prostě kolik energie tam chci, aby to bylo jako na 100% všechno, dobrý, že jo, vidím to tam, teďka teda jako... Se dělám svoje, řeším ten chat, dívám se, co tam ještě lidi napsali, teďka si ještě kontroluju nějaký jako věci v postupech, jo, v rámci tými pozice, protože tam se bylo v té hře jako všechno vysvětlené. No, ale jednu věc jsem tam docela přehlídl, co jsme zjistili hnedka ten v tu neděli, kdy proběhl jakoby ten týdenní teda tik, kdy se teda proběhl ten tak jako proběhly akce. A teďka máme ten nový týden a že jo, já přijdu v pondělí domů, otevřu ten internet, tedy ještě nebyly v mobilech internet nic takového, že jo, takže prostě to otevřu a hele, nám se ty zbraně ani štíty nezapli. Jakože taktický důstojník jako dal na ně on, ale jako ta energie se do nich nepřevedla. A já tak jako koukám na tu konzoli a si říkám, wow, proč já jsem to tady měl zadaný, proč tam je 0-0-0? Byly posuvníky, viď? Ne, tam bylo dole, takové padne tlačítko save. Ty jsi neuložil to zadání? Jo, protože to na té transportní konzoli nebylo. Tam já jsem měl prostě jenom, jedeš nahoru, provede se, dan. A letíme, a koordináty, a teďka, power. No, a teďka mi nestačilo vypsat ty kolonky, já jsem to tam ještě dole musel jako potvrdit tu akci, což já jsem neudělal. A to já jsem v tu chvíli ještě nevěděl. V ten moment to pondělí nový... No, a teďka prostě kapitán... Panika. Kapitán prostě na mostku jako pronesl, kde jsou moje zbraně. Jo, to byla prostě věta, protože to byla chat hra, jo, tam se komunikovalo v chatu. Je to plně LARP, plný textový LARP, přesně klasika. Tak, s roleplayem a tak. A teďka prostě, jako, já mu mám odepsat, jo, a já teďka úplně jako konzole nedávám, kapitán, romulanský trik. No, něco na ten způsob, no v podstatě zadal jsem to tam znova, stále jsem si nevšiml tlačítka save. Takže uběhl další týden, kdy Romulani prostě tam samozřejmě začali nám všem nadávat a urážet nás, jo, federace se tam začala jako diplomací, kapitán mezi tím zuří na můstku, kde jsou jeho zbraně, jo. Tohle teda běželo 2 týdny. Jo, proběhl další takhle týden, jo, a stále samozřejmě se to neuložilo, takže se to zase nenaběhlo. A tehdy já si pamatuju, že právě ten další týden tam byla od kapitána zpráva, jo. Takový to. Přesně v tuhle chvíli, že on to tam psal jakoby v úzovkách, takže to bylo jako co si myslí, že jo, a potom normální text bylo co jo, říká. Jo, jasně, jeho interní no, monolog. No, a... takže ano, takže jakoby on nastínil situaci. Takový to, maximální úroveň mé naštvanosti se samozřejmě projevuje absolutním klidem, proto se otočím na operačního důstojníka a řeknu mu. Jo, a teďka prostě on tam v klingonštině tam ještě házel nějaký slova, což já jsem si ještě tedy musel házet do překladače, protože oni v tom byli trošku znalejší než já. No prostě mě tam úplně v klidu jako zdrbal, jo. A jako já mě bylo jasný, že jako mě tam asi za chvíli přijde zaškrtit, jestli něco s tím neudělal. Tak potom právě jako mě tam ten hlavní inženýr jako z té strojovny jako tak napsal, hele, na ty konzoli všem asi, že se to tam dole musí uložit.
A já tak prostě, že jo, scrolloval dolů a ono, tehdy ta webová stránka ještě jakoby nebyla optimalizovaná pro různý rozlišení. Takže ty prvky toho UIčka byly různě jako rozlítaný. Já, ty jsi měl asi jako 4:3. No, a takže ono tam to save, to tlačítko bylo, ale bylo fakt jakoby dole v podstatě už u těch podmínek té webové stránky. Takže bylo čili takový, tam logicky nechodíš, že jo? No, tak tak nízko jsem nikdy neskroloval, protože všechny ty ostatní elementy, co mě zajímaly toho rozhraní, byly nahoře, že jo? Takže já jsem prostě scrolloval dolů. No, a za týden to bylo najednou pořádku. A za týden byla bitva, to bylo dobrý. Jo, takže to takže nakonec Romulani nebyli zdiplomatizováni federálně. Ono mezi tím už ty Romulani začali na tu federální loď střílet. Ta naštěstí taky měla, samozřejmě we are one big family, že jo, tam v jejich způsob byl, že neměli štíty nahoře, takže zautočili první na ně. Mm. Po nás taky vystřelili, ale naštěstí jenom torpéda, kterým jsme se v podstatě vyhli, to tam zase už jako navigátor. Vy jste Berda jste měli. Ne, my jsme byli třída K-POK. Tak to už je křižník, ne? To byl předchůdce Negvar class v podstatě. Jo, a Negvar v onlineu byl vlastně top tier loď, strašně. Ale to je vlastně, přezdívá se tomu Beard of Death, to byla třída přímo. Mm-hmm. Takže se jako skoro kapitulší. Jenže já se přiznám, že se mi to strašně plete, protože Klingoni měli třídu K-PAK, což byl myslím klingonský útočný raketoplán, a potom se byla třída K-POK, a teďka nevím, jestli jsem to právě neprohodil, ale byl to... Ale to POKom je to pojmenovaný. No, ale byl to Beard of Death, se to jmenovalo, a jako, no, my jsme byli v podstatě jako vlajková loď Klingonů tehdy a já jsem neuměl nastavit kontrolu. Ale neuměl si udělat nebezpečnou, takže to byl takový Bird of Your Dead. Takže tam začala ta bitva, my jsme neměli štíty nahoře, tak jsme schytali pár torpéd, ale jako zase jsme se jim většinu vyhli a potom už byly štíty, takže potom byla sranda. No, jako damage control tam proběh, bylo to dobrý. Jak jsi zmínil tu potvoru, co se vám tam nalodila, ala Xenomorph, to říkáš teďka na ten novej Aliens Fireteam? Vychází v úterý, příští úterý. Mě na to upozornil jeden divák z chatu a já jsem si říkal, aha, to měl být takový ten Colonial Marines, akorát, že tohle už možná bude dobrý, jak jsem se podíval na pár videí a... Ta laťka, když ji stanoveš podle Colonial Marines. No já jsem si říkal, ale možná to bude to, co mělo být Colonial Marines, ale dobrý. A teďka jsem se na to podíval a já, Gameplay. A víš, že tam je taková drobná paralela v tom Colonial Marines, že v té druhé kampani, protože my se jsou tam zhruba na půl hodinky, v té druhé kampani. Tam jdeš proti syntetikům. Aha. To, co jsme nenáviděli na Colonial Marines, oni doslova udělali znova, že v té druhé kampani, mimochodem kombinují tam ještě elementy z Prometea, jo, budou tam inženýři a takhle, že všichni Aliens fans jsou ohromně nadšený. No to je nejvíc. A je ta druhá kapitola s tím, že tam teda ty xenomorfové jsou a jelikož to řekli, že je to z experimentálních laboratoří, tak jsou tam jinak zmutovaný a nový klasy, že jo, aby měli... Enemies, ale je z toho cover shooter jako Gears of War. Jako koukal jsem, no. Jako byl jsem z toho jako fakt zklamaný, když jsem to viděl, no. Protože já fakt, když jsem se na to díval, jsem si říkal, tyjo, jako zábavnější gunplay má v podstatě ten původní Aliens vs Predator z roku 2000 ta hra, jako. Ta od Foxe, no. No, ta jako, multiplayeru si myslím, tak si vezmi, že jo. Jak oni se vymluvili z toho, protože to má odehrávat nějakých hodně let po LV426C, samozřejmě 4.2.3, nevím proč. A tím, že tam mají teďka, a je to ten debilní modern shooter, že vezmeš tu pulzní pušku a prostě rail. A jak to ukecají, je to M41A2 a pak je tam ještě A3, která je ještě horší, jo, esteticky. Dali samozřejmě ten klasický, ten pulzní vibrační rezonanční zvuk, což je super, Smart Gun to má taky, ale taky už to není M56, ale je to L56, takže britský produkce z nějakého, ale jsi United States Colonial Marines Fort, jo, takže jako se dělají se s tím, co chtějí, a ten jasně, gameplay, je tam jeden moc hezký touch, je to dělaný jako koop hra pro 3. No, my tady pípají alarmy, toho si nevšímej. Ale Rudy Popov to nejde líp. Tak, když je to dělaná koop hra pro 3 a když nemáš lidi, se který s tebou hrát, tak místo jejich jako charakteru jsou syntetici. Takže boti jsou doslova syntetici na tvý straně. Je to takový vtipný, no. Ale jinak tyhle si říkám, na jednu stranu super koop hra z Aliens Univerza, ale za druhý. Ty vole, je to third person, což automaticky odbůrá veškerý hororový prvky. Teda jako dá se udělat third person horor, že jo, Dead Space. A... No Dead Space to má hodně daleko, co jsem viděl, no. No bohužel jako udělat Dead Space ala Alien by šlo krásně, že jo. V podstatě third person Isolation, že jo. Jo. Který by měl mít pokračování a damage čísla ala The Division.
To jako v Aliens Re úplně nechceš. Daj se vypnout samozřejmě, ale už jsem to jo, s tím viděl a nedokážu to odvidět. Mně právě přijde úplně jako zbytečný taková ale hra zasazená zrovna v tomhletom univerzu, který vždycky bylo právě jako postavený jako na nějakých těch hororových prvcích a na tom, že prostě... Jasně, ty můžeš třeba s týmem procházet nějakou základnu zamořenou alieny nebo čímkoliv jiným, jo. No, dá ale... se to udělat třeba pro zajímavost třeba i náhodnou generaci koridorů no, a tak, že jo? Přesně tak, ale prostě to, jak je to zpracovaný, to je normální prostě third person střílečka, která prostě z toho univerza... Nevyužívá vůbec to univerzum, takže mi to prostě přijde zbytečný jako vůbec to do něj zasadit, když to může být jako cokoliv jinýho. Prostě je to, jak se to, dneska se tomu říká skin suit, doslova navlečeš se do něčí kůže, ale nejseš no, ten někdo. Takže oni prostě maximálně to prodávají jako s tou značkou, ale vůbec ji nevyužívají. No, ale prodávají s tou značkou, ta hra má plnou cenu, že jo, tím pádem. No. Na Steamu, když se podíváš, tak je 50 eurovka. Já tam mám nějakou debilní slevu, že mám asi Call of Duty Marines, na což úplně hrdej nejsem, ale já někdo to zrecenzovat musel tenkrát. Jo, no. Tak já to bylo tady ještě, to je pohoda, to je fakt. A vlastně... Jako já si to trošku zahrát chci, ale zároveň nechci, protože je to... Já se přiznám, že mě stačily jenom ty videa, co jsem z toho viděl. Já jsem sklínul 3-4 hodiny toho obsahu, říkám si, ty vole, vím, co by mě na tom bavilo, jako ty moment gameplay přestřelky by asi nemusel být špatný. Ale ta celková atmosféra tam prostě chybí. Soundtrack v podstatě nulovej, že jo, neemulujou to ani ty pěkný z těch her, jako z AVPčka 1, 2, tam byly skvělý soundtrack, ano, že jo. Jak byly ještě separátně na CDčku, aby ti to hrál, nosil si mi přeložený CDčko do toho. A mým závěrem z toho bylo, že ideální Aliens hru, i s Predátorem tuším možná, nevím jestli tam je, ale spíš Aliens hru, je teďka zahrát si Aliens Eradication z moddable si stáhnout. Nevím jestli je standalone nebo na to potřebuješ GZ Doom, asi na to potřebuješ GZ Doom ještě. A to kombinuje ten starý Aliens Trilogy, jo, tu prostě dosovou first person střelečku s moderníma technologiema Sourceportu Dooma. A ta atmosféra tam prostě je. A jako, no, dělají to nadšenci na rozdíl od korporátů, že jo? Jasně, no. Ty budeš muset za chvilku jet, takže to musíme, no, raz Radkem jsme kecali hodinu, tak to zkrátím, ještě máš čas. 10 minut ještě můžem v pohodě. No tak těch 10 minut ti věnuju, co teďka se chystá u tebe, co tvoříš, co novýho? Ja, ty jo. Jako, říkal si o to, že to bylo jako Radka, Radek, mám nové království, ty jo. Máš nový království. Jo, jo, takže hele, stěhování zabralo spoustu teďka času v tomhletom roku naplánovat to prvé. Strašná prdel, já jsem tohle všechno představoval před rokem, že? Jo, jo. Stěhoval jsem se jinam, tady je celá bílá stěna, nic tam nemám, teď tu mám plný plakátů, no. No, já tady mi tady ještě visí koberce, aby to nebyla ozvěna, protože to je taky jako... Nová kartonovka, kobereček. No, protože víš co, hele, já jsem se sem přestěhoval, říkám si akustika na hovno, rovnou jsem mi otevřel e-shop, hele, objednám si tu akustickou pěnu, že jo, na stěny, objednám to. No, je drahá jako svině. Je drahá, ale objednal jsem si to a po 2 měsících mi napsali, že moji objednávku zrušili, protože ji nemají. Takže vrátili prachy, nebo jedeš do Bírkovy? Normálně vrátili prachy naštěstí, ale bylo to tak, že už jsem to potom neřešil, protože jsem ty peníze zase potřeboval vrazit tady do jiných věcí na baráku, no. Ale prostě po přestěhování tady nějak tak rozjíždím zpátky svoje studio, ale samozřejmě mě v mým podnikatelským nějakým životě samozřejmě taky teda pandemie zasáhla a kryptoptěžaři, což mi nemožnilo dostat dělat moji práci v tom množství, jak jsem chtěl, protože prostě nebylo z čeho dělat. Protože si koupil úplně všechny grafiky a všechno, co dokáže procesovat. Přesně tak. Sice teďka už se to zase zlepšuje, ale je to furt takový jako, kdo ví, jak to bude. Ty jsme říkali, když jsme začali nahrávat, že se vyrobilo dvakrát, v 2020 oproti 2019 vyrobilo dvakrát tolik karet, ale je to pořád málo, protože kryptotěžaři jsou Kryptotěžaři to hrozně moc koupili, protože se jim to prostě vyplatilo. Nicméně, kvůli tady těmhletěm problémům jsem si prostě našel práci. Už jsem prostě hledal, protože prostě jsem potřeboval nějaký peníze navíc. Vlastně minulý rok jsi dodělal inženýra, říkám to, bylo 2 roky, minulý rok jsem začal studovat na MBAčko a tenhle rok jsem to dokončil. Jo, takže teď máš troj titul vlastně. Máš bakaláře, máš inženýra, ještě MBA. No, ten bakalář se jakoby ruší tím, že jsem pokračoval v tom studiu jako na inženýra. No, můj táta to třeba má oboje, protože to dělal, že jo. Jednou byl v 25 inženýrem a pak byl v 60 bakalářem, že jo. A teď měl 70 letos. Takže to MBAčko jako profesní titul, ne akademické, ale tak to jsem si ještě právě dodělal během té pandemie, protože jsem přišel domů a jako zakázky by byly, ale nemůžu, nemám matroš, takže nemůžu dělat, tak mám dost volného času, tak nějaký ten YouTube jsem dělal samozřejmě, ale jsem si říkal, no tak si ještě dodělám nějaký to vzdělání dálkově, studium, tak to do toho jsem se prostě na. To MBAčko se dá za jakou rychlost udělat od začátku do konce? Tak za ty 2 roky, no. 2 roky. No. Nebo to asi nástavbový studium. No, to je nástavbový studium, protože já jsem předtím v podstatě studoval dost jakoby podobný studijní program na toho inženýra, takže některé ty věci jsem měl stejný. Od Čůtka nebo od koho to máš? Co teďka? VUTčko. Ne, já jsem byl na VŠFS. Já jsem byl na soukromém.
Normálně já jsem byl předtím na zemědělce, protože tam, jo, na tam pražský. Pražský, ano, protože tam ono má velké IT obor. Ano, tam mají hodně dobrý IT, ono se to nezdá, ale v tom zemědělství vy potřebujete hodně automatizace, robotiky. Kamarád z vesnice tam studoval, jo, ale jako agropodnikač. A oni tím pádem jako na té zemědělce mají hodně dobrý, tadyhle jako informatiku to můžu doporučit, nicméně já jsem tam s tím studiem prostě nebyl spokojený. To byl v podstatě můj problém, že já jsem tam šel studovat na systémového inženýra, ale to, co se tam učilo v těch prvních rocích, já jsem v podstatě už znal a pro tu moji práci to prostě nebylo úplně jako dobrý. A já jsem v tu chvíli už prostě měl rozjetý to svoje podnikání a spíš jsem prostě potřeboval jiný znalosti. Doslova trochu kopíruješ to, co se mně stalo, když jsem nastoupil na Univerzitu Hradec Králové před dekádou a to bylo takový to, jdu si udělat diplom pediák z angličtiny, chci učit angličtinu. Tak jsem si to všechno zapsal, udělal jsem zkoušky, všichni nadšení, pokecal jsem si, věděl jsem víc jak lektori, což dneska bohužel je smutná pravda, až na výjimky, čestím. A první věc to bylo, máš rád kytky, botanika, děláte si prdel. No. Tak jsem si separátně zažádal přímo na britský konzulát prostě o zkoušky a přeskočím to a dám si diplom rovnou. Jasně, takže na těch vysokých školách jako je problém někdy s těma vedlejšíma předmětama, že ty vám nakonec berou strašně moc času. A vy vlastně víte, že sice jako naučit se to možná je pěkný, ale vy to stejně v životě používat nebudete. A já jsem ten čas potřeboval v tu chvíli investovat do té své práce. A chtěl jsem, a to vzdělání, které jsem tam třeba mohl získat, které mě zajímalo, bylo třeba až další ročník, nebo teda potom. Jo? Opravdu to, co jsem prostě chtěl. Prostě nabalilo by se tolik let studia. Přesně. A tak jsem si řekl, hele, to mi jako za to nestojí, jako bylo by to dobrý vystudovat, má to dobrou úroveň ta škola, všechno, ale ne. Tak jsem prostě přešel. A potom na tom VŠFS na soukromém, já jsem tam byl spokojenější i kvůli tomu přístupu těch učitelů, protože byli profesionálové, ano, profesionální lidi. Ano, to byli, tam byli lidi, kteří nebyli učitelé, oni byli fakt jako z profese. Prostě ajťáci to byli. Kteří třeba při té profesi tam chodili učit, anebo už ty profesi prostě skončili a šli učit. Mm-hmm. Takže oni nám opravdu tu výuku. Dílny na průmyslovce, to samý, jo. Opravdu nám tu výuku hnedka od prvního ročníku opravdu jeli prakticky. Že nám řekli tu teorii, která byla nutná a rovnou nám k tomu dávali, ale prostě praktický nějak svoje jako nějaký. Prostě nějak jako nás jmenovali to SVPčko, ale. Ale hned, realita je taková. A hned nám říkali realitu a svoje zkušenosti a bylo to super, takže vlastně já po prvním měsíci na té škole už jsem měl jako nějaký vlastně opravdu znalosti, které jsem mohl použít. A hlavně zkoušeli jste si to všechno, no. Jak jste si to vysvětlili. Jo, takže a tam ty vedlejší předměty byly taky, ale dalo se to prostě zkousnout. Bylo to samozřejmě časově méně náročný, než na té hnojárně, jak se to mě říká. Že jo, ale jo, ono to hold má takový stigma, ale ta škola už je jako mnohem dál. Jo. A ne, že bych něco měl proti ní, ale jak říkám, pro mě to prostě nebylo kvůli tomu mimo zaměření. No a tak prostě jsem šel studovat na to soukromí a tam jsem líbil ten přístup těch učitelů, že i tím, že jsme si za to platili, oni určitě taky byli líp placený, no. Tak ten přístup těm studentům. Věděli, proč je tam a jako nebylo to tak, že jako hele, skončila hodina, oni se zbalí a odejdou a možná konzultační tak, hodiny. Tak něco dělat. Možná konzultační hodiny jednou měsíčně za nima můžeš se objednat. Jo, tam opravdu nebylo problém se s nima ještě 10 minut po té hodině bavit a protože měli, když něco není jasný, je třeba to odstranit. No, to měli konzultační hodiny každý týden, myslím 4hodinový blok, kam prostě mohlo přijít více lidí a řešit s nima. Kdo chce, co chce. No, takže třeba člověk fakt něco nepochopil během té přednášky nebo něco, takže si s nima mohl jít pobavit. Jo, takže to bylo třeba proti týmu státnímu jako z mých zkušeností jako fakt lepší, no. Takže to jsem tam dostudoval. No a teďka rachotíš prostě. Teďka jsem právě nicméně našel práci, samozřejmě já se v IT dělám podporu počítačovou teďka pro firmu. Ještě... Do you have any Indian colleagues there? Ano. Radek taky. A v Polsku a Turecku. Jo, ty tam nemáš jenom Pajita, ty tam máš i Ingvara, jo? Ne, to jsou prostě, ale jako my s nima spolupracujeme, ale oni jsou jako v těch zemích, jo, na dálku. Samozřejmě to IT tam se tiketovací systémy. Je to decentralizovaný systémy. Je to, ano, je to všechno decentralizovaný, jo. Takže to na jednu stranu je vlastně dobře, protože si předáváte. No, přesně. Takže jedete prostě helpdesk masivní a komunikátor, že? Helpdesk taky, ale já dělám na onsite, to znamená, já dělám přímo na baráku a mám tam prostě. Jsi koncový stupeň. Jo, no, já prostě opravdu řeším v baráku celým, jako když má někdo nějaký problém, tak já tam jsem ten, kdo jde to řešit. Jasně, a tak jako práce je dobrá a furt seš někde jinde aspoň, no, nebo nevím, jak dlouho trvá vyřídit jeden ten barák. No, je to ne, já jsem furt v jednom baráku, já jsem tam jako prostě, že jo. Já jsem tam ten guy, který se o to stará, aby všichni tam mohli pracovat. Jo, já myslím, že děláš konzovi třeba rozvíjejícím se firmám. Ne, to jsem já jsem přímo umístěný v tom jednom tom. Tak, aktuálně. A tak teda ještě než utečeš, klasická otázka, co onlineovýho teda tvoříš ještě teďka? No onlineovýho, tak já samozřejmě na YouTube. Nebo tak to, co lidi vidí, že na CGSku a tak. Pořád pokračovat, teďka zrovna budu dělat video, kde to všechno budu shrnávat, ale
V podstatě pokračuju Farma produkci, že jo, Arma klasika, to je pořád... Arma je nesmrtelná. Přesně tak, tam je pořád co dělat, takže na to pořádám nějaký akce. Open TTDčko, Open ten Transport Tycoon Deluxe, zas tam vyšel taky nějaký remaster poslední věci. Dobou, ne? Nevím, jestli remaster, ale to nám vyšlo na Steamu, tak to se trošku ožilo, takže... To bude možná tím, protože to má velkou šopasi, co? V tom dělám, ano, ono to má velkou... Ono to mělo i předtím svůj vlastní mod list, in-game a vlastně je pořád i na Steamu. A když jsem dělal Reichsdorf, jo. Tak jsem tam měl vlastně ty reální vozidla, vlastně také přicházelo. Jo, to se tam dá domodovat všechno, takže... Takže TTDčko jede... No, snažil jsem se jet DCS World, ale to bylo předtím stěhováním a mě potom umřel head tracking na hlavu. Už jsi tak zvyklý na to, že to bez toho nejde. Pořídil jsem si novej, ale ještě jsem neměl čas se do té hry vrátit, takže letecký simulátory. Total War jedeš vlastně? Total War, no, tam jsem teďka v Warhammerech dvojkách dokončil kampaň a budu přemýšlet, co tam budu podnikat dál, nebo do budoucna v nějakých dalších Total Warech nebo modech, třeba na ty starší. Takže to je prostě nějaká herní tvorba. Doufal jsem, že právě v tomhletom roce, teďka v létě vyrazím na nějaký Airsoft. Nějaký tyhle věci. Teď tenhle víkend je Lizard. Protože už konečně teda nám teda korona to nějak začala trošku umožňovat tyhle ty větší akce dělat. A Havlíček říkal, ale... už nikdy nebude lockdown. Ale pochopitelně, jak jsem teďka nastoupil do té nové práce, tak já jsem na zkušební době, takže mě teďka... Dneska je 21. srpna, kdyby to lidi mátlo, až tohle to vydám, jo? Takže víte co, já jsem taky vlastně tenhle rok ještě neměl dovolenou, jo? Já jsem počkej, on je Lizard teďka možná, no, jako teď, dneska. Možná, to se přiznám, já jsem to nekontroloval. Protože vím, že bych tam stejně jet nemohl, takže to je takový to, že na tom radši ani nevím, o co všechno přicházím, jo. Ale v podstatě, jak já jsem hledal tu práci, tak jsem prostě makal, co se dalo, jo, dělal jsem prostě i nějaký prostě úklidy třeba někde na firmách, kde jsem dělal IT jinak předtím, protože jsem prostě potřeboval nějaký prachy navíc, takže jsem dělal všechno možný, do toho jsem měl ten YouTube a říkal jsem si právě teďka v létě, ale možná konečně se, si užijem, možná zažijem něco. Bude nějaká dovolená, konečně se to trošku otevře. Tohle přesně říká Radek, on je takový, konečně zase budeme trochu žít, pokusím se žít. No. A zrovna jsem teďka našel tu novou práci, což znamená, že 3měsíční zkušebka, to znamená žádná dovolená, nic a jako o víkendech prostě naopak já ještě dodělávám, že jo, ty projekty jsme normální podnikatelské činnosti. Zase, no. No přesně, takže jako dovolená se pro mě nekoná, takže Airsoftový videa bohužel tenhle rok asi úplně nevidím, že by byly. A... Což mimochodem zvali na střelnici Airsoft, se tam smí u mě. Yeah, můžeš se tam šermovat, s kušema střílet, s mušketama, všechno. Je, jak to říkal Honza, pronajímáš si louku pro blbnutí. Takže jako takhle to pochop, no. Tak to... ten Airsoft tak jako, že jo, ty potřeba si ho občas procvičit, no. Jasně. Ale to už asi se bude muset, a nemusí. Máme tam brigádníka, co po nás uklízí, nemusí se tam sbírat hilzny. Jediná střelnice na sbírá kuličky, jo. Jestli máš biodegradibilní, tak si musíš. Jo, jasně. Ne, hrabičky mají všichni. Takže tak, takže v CGS-ku vlastně. To TTDčko, Total Wary, kde CS-ku se vrátíš, až si to namontuješ. Airsoft má hiatus teďka. Přesně, jinak se snažím dělat i nějaký ty RL videa. Já zase svým... Lukáš ti tam dělá to historii občas, jo? Já zase svým taky kamarádem, spolužákem právě ze základky, následně i Gimplu, tak on má vystudovanou archeologii, takže já s ním dělám právě sérii. No, my jsme jeli prostě od vlastně z počátku lidstva, ty naše dějiny, protože my jsme došli k tomu... Origin story? Ano, my jsme jeli od doby kamenné, v podstatě teďka jsme se dostali už do počátku středověku tady v Čechách. A takže jsi co teďka v desátém? Teďka zrovna jsme dělali video, kde jsme se dostali do 10. století Přemyslovce Václava prvního. Mezi tím Angličani hoříme Lindisfarne. No. A no, takže tohle ještě děláme jako takovou nějakou naučnou sérii o té historii. O tom, co ono právě o tom může všechno povědět. Kromě toho ještě teda se snažím dělat nějaký ty techtolky svoje, že jo, kde nějaký ty svoje IT znalosti, snažím se předávat, i když na to právě teďka se tolik času už není. Pořád jsou chytro lidi na netu, co si myslí, že to umí líp jak ty vy. A tak ty budou vždycky, že jo, no. A někdy se člověk od nich i něco dozví jako užitečného. Když to neřeknou, byl jako debil. No, jako jo, tak jako slušnost na internetu úplně jako není, kdo, co by kdo čekal, ale... A buď rád, že není, protože když někdo začne mandátovat, tak už jdeme opravdu v cyberpunku. No. Co ti mám říkat, 2020 a 2021, co není cyberpunk dneska, hej. Jo. Dobrý, takže tohle je všechno, co teďka plánuješ. No, takže se snažím nějak ten YouTube dál dělat, streamy dál dělat nějakou zábavnou tvorbu pro lidi někdy, aby se z toho něco naučili. No a kromě toho tak nějak jako žít tady ten barák teďka nějak zvelebovat. Ta horská chata, tohle vila. No. To znamená, že to, jak jsme řekli, kde spíš, když tady masivní mansion a nejvíc pohodlí je trošku jinde. No, na klímu nebo nějaký jiný chlazení, to ještě uvidím, co to vymyslím. Mechanický šatry. Musím teprve vydělat, no. No, tak po koroně všichni musíme, no. Jo. Celý prdeli.
Dobrý, kdyby jsi něco potřeboval, skočit na stream, všechno jsem ti k dispozici, teďka mm-hmm. mám time management taky podle sebe už udělaný taky úplně jinak. Protože jsem se naučil s tím DaVinci studiem, takže jsem srazil čas editaci vlastně o 40%, jsem to říkal i Radkovi, jo, takže kdykoliv někdy něco, něco potřebovat, něco zastreamovat, nějaký joky, na podcasty, hosty, ty ke mně, já k tobě, není problém, jo, jasně. Takže pokračujeme dál, já začínám svůj 11. rok na internetu teďka, takže to je o držku. Jo. No letí to strašně, no. Já jsem s vámi vlastně začínal, to bylo to i 2012, že? 2013 si poslal maila. 13 až. A v červnu si začal. Pravda. Jo? V červnu, v červenci. Prostě v létě jsi to posílal. Dělám 8. rok tím pádem, to je strašný. No. Letí to šíleně. Já si ještě pamatuju na ten první náš podcast, kde jsem byl, kde jste mě vlastně představovali. To ještě nebyl Twitch, to bylo na YouTube, myslím. A přes Radka, přes XSplit. XSplit. Já nevím, kam se to streamovalo už, ale já jenom... My jsme to s Radkem řešili, a asi Justin TV to byl. Jestli si nepamatuješ, teď... Ani jeden z nás si nemůžeme 100% spomenout, kde to bylo. Kde to bylo, nicméně já si jenom pamatuju, že jak jsem tam tehdy ještě tak prkně seděl, tyjo, ano, a mluvil, to bylo hrozný. Jo, teď mě vidí lidi na internetu. No, přesně, jo, první, takže... Tak my jsme neukázali ksicht, než jsme byli první v Lešanech, a to bylo taky rok po tom, co jsme začali točit z Radkem. 2012 jsme se první ukázali, no, a ty rok po nás. No. Takže je to strašný cringe, že se člověk dívá jenom na svoje teda jako videa starý pár let a potom má ty úplně na začátku. Myslím, že já mám nějakou radost z toho, když edituju třeba Steel Range, vidím, ty debile, ty vypadáš, ty. Člověk střílí od svých, ty vole, jak já dlouho už střílím, 25 let a furt to vypadá, jak to vypadá, no. A tak jo, víš, to nesmí se to tryhardit, no. A tak jako za tu dobu jsme se vás někam posunuli. Jo, jako, každý už jsme ve svým, bydlíme ve svým, že jo, tak jako, posunulo se to, no. Zvědavě, co ta druhá dekáda, protože, jako komentář, měli jsme svůj first decade teďka, jo. A teďka začíná ten second decade, protože ono, vlastně ono to ani předtím, nešlo na tom YouTube před tou 2011 rokem, protože jsme s Lareskem říkali, že jo, Monopol měla mašiny, má na jakoukoliv monetizaci, jakýkoliv copyrighty, ty jsi nesměl pořádně uploadovat videa se hrama, protože tam ještě nikdo nebyl kamarád vlastně toho copyrightu, dostával si strajky i za to, že si natačil třeba ty let's play, že jo, jak tenkrát se rozhodl. Tehdy ty firmy ještě vůbec nechápaly, jak jako profitabilní to pro ně může být, že jo, když se a dneska vlastně moderní marketing je mít ty svoje šily, se podívej na EA, že jo, jak mají toho Vestio, Flag Fire a Level Cap, nevím, jestli ten to dělal Luety na tyhle lidi, že jo. Už přímo již do her implementuje prostě s Twitchem. Twitch integrace, no, mají endlisté týma teďka, myslím, že Valorant má mixer. Že dokonce v té hře se dají nastavit věci, že když tam něco uděláš, umřeš, tak to spustí i ten Twitch nějaký věci, jo? Nebo když ti pošle někdo bity, že to tam třeba, spawne nepřítele nebo něco. Jsou i integrace s Twitchem, kdy oni tím třeba v nějakých dungeon hrách, v indie hrách si mohl modifikovat, samozřejmě všichni volili ty nejhorší varianty, že jo, pro to streamujícího. Obtížnost nějak modifikovat. Ano, přesně. No. Šílený píčoviny, no. Kdo ví, jestli když se sejdem za 10 let, jestli všichni nebudeme mít prostě VR-kový rigy, což jako bych vítal, protože VR je super, jako každý už jsme si to vyzkoušeli, ty teďka momentálně žádný neprovezuješ. Nemám, já jsem to zatím nekupoval, já jsem to párkrát půjčený, ale no, asi... No místo na to máš perfektní. To mám, možná kvůli DCSku by si to pořídil. Jo, protože... ale to je sedící VRko, že jo, ale jako takový to Blade and Sorcery a ty hack and slashky. Jo, nicméně to DCSko pro ně. Hodinu jsem to měl na hlavě a je to pořádný tělocvik, takže... Jo, on se při tom člověk docela jako zamaká, takže to je dobrý. Mně se HTCčko rozbilo, takže VRko teďka už vlastně 3/4 roku nejedám, base stationy. Potřebuji VRko bez base stationu, je to šílená technologie. Jo, ono se to zlepší. Právě proto já jsem si to zatím nekupoval, protože jsem si říkal, dám to ještě tak ten rok, dva, ono se to ještě někam trošku vylepší, posune a potom už to bude dobré. No nicméně, když bychom to takhle měli asi shrnout, musíme tak to zavřít. Platforma se nám teda za těch 10 let hodně změnila, my jsme se taky asi trochu změnili, ale snad tak lepší. Tak si ty poznaj všichni. A doufujeme, že i dál se bude dařit. Jak jsme se s Radkem dlouho neviděli, já jsem tam před těma dvoma dnama byl, tak to bylo, vypadáš furt stejně. A když by se člověk podíval na ty starý videa, tak by zjistil, že si to už jenom lidé pamatuje. Já jak jsem jako vůbec neřešil dermatologii, tak to jsem samej mediár tam, jo. Teď když vím, jako co si na to čelo mám mazat, jo, po té 30, tak to je prostě šílený, jo. A ty vypadáš to tady, jak ty nejseš ani jeden mediár, nevím, dobře, neznam. Blbě se holíš, no. No ne, já jsem se spíš neholil, nebyl čas dneska. No mu říkáš pomoci, ne. No ne, tak jako holil jsem se, jo, včera. Měl si chvilku ten svůj Air Force knírek, ten byl boží, ale oni všichni tomu říkají pedoknírek a vydrž to, tyhle. Poslouchat to. Britský Air Force ten stanovil prostě ten seříznutý knírek urtu. I mariňáci to směli nosit, že jo. A prostě lidi tomu říkají, haha, Franco the pedophile. Rodrigo de la Costa. Dostalo to špatný PR, což je hrozná škoda. Musíš mít vytáčený knírek. Dobrý, tak povalíme na cesty. Jo. Tak. Jako nebudem to ničem zavírat, prostě Angarde, šoma.
Něco vymyslíme do budoucna. Ta druhá dekáda musí být zajímavější. No. Rok 2021, tím bych to uzavřel. Rok 2021, řekl jsem to na začátku, je rekonkvista toho, co nám všechno zemřelo a co prostě musíme získat zpátky za ty dva debilní roky. Přesně tak. To by si bylo ideální. Tož, valíme. Zdarec. Můžeš tak típnout. A teď pokus tím. Myslím, to bude fungovat. No vlastně mám ještě jednu malou uzavírku pro rok 2013. Vyrazili jsme i s Gameboxem, který tenkrát byl velký zvíře s Biggie, teda Biggie tam byl domácí, ale vyrazili jsme s Tem z Prahy na Next Gen Expo do slovenské Inchemy. OK, seknul jsem si, ještě jedna věc z roku 2013 by se měla přiznat, sakra. Věc, co bude mít 10. výročí pravidelnosti v roce 2023, a to je grilovačka. Ano, první grilovačka se odehrála v roce 2013. V restauraci u Kapalínu, tam, kde kdysi dělal Řízek, v Praze. Tak jenom tato drobná informace na doplnění. Bohužel ta společná fotka, kterou jsme si tam udělali na večer, je někde, nevím kde. Rozhodně ne na Facebooku Tarku, takže netuším, kde bych ji našel. Sadli. A tak cestujeme do roku 2014. A teď už kanál měl svoji identitu, věděli jsme, co chce dělat, a jeli jsme prostě ve svém režimu. Takže teď už ty následující roky půjdou docela rychle. Takže já teďka shrnu vlastně ty nejdůležitější body roku 2014, samozřejmě s trochem humoru, protože co jiného nad tím zbývá, že jo? Že první velký milestone bylo, že v roce 2014 jsem založil Patreon. Jenom protože jsem se o něm dozvěděl od lidí, co jsem sledoval na YouTube, takže jo, řekl jsem si, OK, bylo by to dobrý, kdyby někdo chtěl dobrovolně přihazovat, a po strašně dlouhou dobu tam bylo doslova hrstka lidí, nestával jsem tam žádný odměny, nic, jednu funkci, co jsem tam dával, bylo, že si mohli lidi zaplatit, že se podívám na nějakou hru, kterou my nemáme v plánogramu, a udělalo se to třeba na Banished nebo na Kerbal Space Program, co já si pamatuju, takže ano, dělalo se to. Live event, moje první přednáška před lidma s tématy ludologie, bylo na Geek Roadshow 2014 v Praze, v Majakovského sále. Pamatujete si to? Já si to pamatuju, protože tam jsem mluvil o free-to-play hrách a srovnával jsem ty, co se jako hoděj za to hrát, že jo, to jsem tam zmiňoval Warframe, War Thunder tenkrát, že jo, protože, War Thunder, 2014 byl plnej War Thunderu, bylo to bolestivé a jelo se dál, takže to jsme byli v Praze. V roce 2014 byl kanál oficiálně spartnerizován s Disney, respektive Disney Maker Divize, protože Maker byl odkoupen Disney. To bylo jedna z nejhorších věcí, my jsme to už probírali s Radkem, že mohli jste to slyšet předtím, jaká blbost je spartnerizovat se pod někým, kdo není YouTube. Dneska už nikdo tu chybu neudělá a nenechá si sebrat dalších 50% ze svého výdělku. No, ale co my viděli tenkrát? V roce 2014 jsem mimo jiné poprvé zapnul, stále dnes nedokončený, mimochodem, ano, Star Citizen, a chvilku jsem ho i hrál a lidem ukazoval, protože samozřejmě stále čekám na Squadron 42, to onlineová část, jo, pěkný, hezký, ale já chci ten singleplayerový příběh s těma stále ohlášenýma hercema. Ty herci zestárli o 10 let, co jste to naposled oznámili, tu hru, jako vůbec nevím, co se tam děje. Lidem jsem pak ukázal, protože v roce 2014 jsem plně propadnul Dark Souls sérii Severance Blade of Darkness, protože jsem jim říkal, že gameplay Dark Souls je silně inspirovaný konkrétně touhle hrou. Samozřejmě lidi mě vyhejtovali, že ne, to vychází z Kingsfieldu, předchozí hry From Software. Go away, Blade of Darkness, tam má evidentně z roku 2002 nebo 2001 je ta hra, ty přímý obtížnostní věci, modifikace a gameplayový styl dodge, block, roll a tak podobně. Samozřejmě co bylo oznámeno v roce 2014, byla ta nešťastná věc, a to jest projekt Mediator, a o tom už se dneska vyjadřovat víc nebudu, protože jsme to řešili na Synex podcastu s Lukášem celou první hodinu toho podcastu, abyste viděli, jak jsme byli podvedený, stáhnutý o prachy a kolik jsme do toho všichni dali, a ten hajzl si s tím odešel, no, nemusíme snad o tom moc mluvit. A pak se ožral a sebrali mu řidiče a jezdil v protisměru na kruháku v Kutné Hoře. No. Byla z toho ale pěkná věc, byli jsme v Pískách u Křivoklátu, na střelbách, takže jsem seznamoval lidi spolu s Hofem samozřejmě, s reálnýma zbraněmi, což bylo fajn. Točil jsem lore na Dark Souls, ano, protože jsem začal zbožňovat Souls lore a už ten rok jsem nějakou dobu sledoval kanál Vati Vidya, ano, je to přes 7 let, co jsem začal sledovat toho britského gentlemana, tak jsem si chtěl přenést něco z toho do češtiny v mnohem kratším formátu a samozřejmě bez těch editů pomocí toho modovacího programu, kde on létá těma mapama a edituje tam postavy, protože na to bych prostě neměl čas, protože už jsme jeli naplno.
Task Force Roddenberry bylo v roce 2014 založeno a můžu vám říct, že jsem byl na poslední misi před 2 dnama, takže ano. 7 let existuje Task Force Roddenberry, takže 10. narození budou až 2024. Na to je spoustu času. A je to ta naše Arma 3, a nejenom Arma, protože spousta lidí tam hraje třeba Tarkov nebo Among Us. Hrajeme nadále. Taktická skupina, která byla inspirována Shack Tactical Dyslexio, nebo Andrew Glucka, jestli ho znáte osobně, bývalýho mariňáka v mírových dobách. A no, o tom by se dalo říkat další 3 hodiny videa, jenom historie toho s lidma, s kým jsme to zakládali, že jo, s Keepem, tenkrát ještě s Radkem samozřejmě a Mikem, protože jsme to všechno chtěli mít naházený dohromady. Takových lidí, co se tam protočilo. Teďka jsme na nějakých 80 aktivních, bývalo tam 120, jenomže byli tam někteří, co přemýšleli jako děcka, někteří, co byli moc pasivní. A teďka už je tam tolik byrokracie, no, ale musí to tak prostě být, protože hej, je to jenom hra, ale i když je to jenom hra, tak lidi z toho můžou šílet. Co se oslavilo v roce 2014, tak samozřejmě bylo 20 000 odběratelů. No, to můžu teďka dělat znova, co? 20 000 odběratelů dosáhnul Tartarus Cast po 3 letech své existence. Doufám, že tam po druhý budu rychlejc. Takže jo, 20 000 subscriber video bylo, kdy jsem oficiálně oznámil, že Tark se stává mojí primární výdělečnou činností, protože předtím jsem samozřejmě dělal ve státní sféře. Dělal jsem něco s angličtinou a takový ty věci, o kterých doteďka mimochodem mluvit nesmím, protože to byl government shit. Každopádně ano, 2014 jsem oficiálně se zapsal do rejstříku jakožto podnikatel, bo to bylo spíš 2000, no, myslím, že to tam bylo, protože to video tady mám a je datovaný 2014, tak to tak asi bylo, třeba se mi to jenom plete, a byl jsem oficiálně podnikatel a Tark bylo moje hlavní zdroj obživy. Kde jsem měl teda velký hovno z toho, protože když to srovnávám 2014 ke dnešku, i po všem, co se dělo, tak tenkrát jsem fakt, byl jsem rád, no byl to prostě můj čistý rohlík a nebyly to peníze státu, čili vaše peníze, teda byly to pořád vaše peníze do jistý míry, protože ten patron tam byl a měl jsem z toho asi 1000 měsíčně, ale hej. No a co se začalo dělat a k čemu bych se rád chtěl časem vrátit? Mistrovské divadlo. Pamatujete Mistrovské divadlo? Velký humorný kousek. Z komentářů, těch nejstupidnějších komentářů na YouTube a na Facebooku jsem vytvořil extrakci a pořád některé ty epizody se mi zachovaly v záloze. A jako finální dortíček pro rok 2014, takový finální vtípeček, první strike na kanále. V roce 2014 ptáte se, čím to video tady pořád mám a dokonce ho teďka vidíte. World of Warships nám dali přístupy do bety bez žádného NDAčka, které se muselo podepsat. Ale vzhledem k tomu, že jsem ukázal menu té hry v jeho vývojové fázi, tak jsme dostali na půl roku strike, kdy jsme byli omezeni na čtvrthodinový uploady. A to byl rok 2014. Absolutní peklo. A tím bych tenhle rok taky uzavřel. Spousta zábavy, ale taky spousta bolestí se vším s tím spojených. Ale kanál už měl svoji identitu, každý jsme věděli, co chceme dělat a jeli jsme jak mašiny a bylo zbytečně hodně videí z War Thunderu. 2015. Rok opět shrnu velmi stručně, ale stalo se nám tady pár zajímavostí. V prvé řadě začali jsme hrát Insurgency 1, originál, OG hru. Samozřejmě jsme do toho potom začali postupně lifrovat mody, včetně toho airsoftového, který si moc dobře pamatujete. A hra, která na rozdíl od Insurgency úspěšná nebyla vůbec, ale lidi na to koukali rádi, hlavně když nás to sralo, protože to bylo tak nedokonalé, špatné, bylo Survarium. Ne, na to si opravdu nespomínám rád. Taktéž jsem v ten rok vyhodil velmi důležité video, které teoreticky bych měl asi reuploadnout na současný hlavní kanál, a to je slovníček PC herních termínů, který už se protáhnul na nějakou hodinu. A občas se tam prostě objeví slovíčko, který se pořád dostane mezi lidi jako nepochopený, takže bych to mohl potenciálně vyzkoušet. Velká zajímavost bylo, že v tomhle tom roce k nám přišel na interview, teda aspoň po drátě, Marek Rosa z Keen Software House od Space Engineers a Medieval Engineers. Tenkrát Medieval Engineers bylo něco, co jako se mělo rozvíjet, ale bohužel stalo se to tak, že dneska v 2021 Medieval Engineers jsou na indefinitivním haltu a nepracuje se na nich, což mě mrzí, protože když jsme měli s Fixem tu krátkou stream sérii, tak nás neskutečně ta hra bavila ve své současné verzi, ale bohužel jsme narazili na to, kde se to přestalo vyvíjet, a tak jsme to opustili. Další velmi důležitá věc,
v roce 2015, která platí mimochodem doteď, je, že Senega se s námi spartnerizovalo. To znamená, že na recenze hry, co spadají pod Senegu, pro libovolnou platformu, můžu vyžádat. To znamená, že jsem měl nějaké Ubisoftiácké věci toho času, nějaké, ne, Activision to neměli, prostě nějakou sbírku specifických developerů, měl jsem, jako první hru, co jsem od nich měl, bylo Life is Strange, takže nezačalo to úplně na nejlepším tématu, ale třeba jsem pro vás měl Zaklínače, ano, byl rok 2015, dvě masivní hry vyšly, Zaklínač 3 a Metal Gear Solid 5. Samozřejmě ta dopadla, jak dopadla, ale jo, tyhle z ty hříčky jsem, teda toho Zaklínače jsem měl od Senegy a toho Metal Geara jsem si hrdě pořídil, protože jsem v něm utopil spousta hodin a dokonce jsem v něm dělal streamované talk show. Dále, taková malá vsuvka, jsem poprvé osobně potkal Dana Vávru na americkém konvoji, protože jsme v roce 2015 a jelikož v roce 2014 už jsem se začal politicky trošičku vyjadřovat, zejména ve War Thunderu, protože začala válka o Ukrajinu, která oficiálně doteďka neskončila, prej mají ceasefire, ale je to lež, tak samozřejmě bolševici byli v plném swingu a trpěli jsme na to. No, ale, co dále vyšlo? Bylo GTAčko 5 na PC a hnedka jsme z toho s Fixem udělali pár kousků kontentu, který byly, no, šílené je slabé slovo. GTAčko 5 samozřejmě na PC šla velmi hrubě a jde i hrubě teďka, synchronizace serverů, cheatingy, jo, všechno tohleto jsme zažili. Dále, poprvé jsme si vyzkoušeli v testovací verzi Rainbow Six Siege, hru, kterou doteďka nerespektuji jako cokoliv, co by mělo být nějak spojováno s jednotkou Rainbow nebo snad s Tomem Clancy. Ty transoperátoři, ano, ty tam prostě potřebujete mít, Ubisofte, jasně. Velmi důležitá fáze Tarku ovšem v roce 2015 nastala v ten moment, kdy mi začal odcházet můj stroj, který jsem teďka 4 roky používal na práci na Tartarus Cast a dříve na Bohemia Gaming Cast. Takže po poradě s Mikem jsme spustili PC crowdfunding, kde lidi opravdu prokázali, že stojí o to, co děláme tady. A z těch peněz to samozřejmě zaplatit nešlo. V roce 2015 kanál nevydělával v podstatě nic, jo, jak jsem říkal minule. Tak se lidi složili na nový komp, který byl v hodnotě 50 000, já jsem k tomu pak těch nějakých 30 přihodil. A postavil se nový stroj u Mikea a otestoval se, jeli jsme s ním, točili jsme to s Ondrou Soukupem, jestli pamatujete. A měl jsem konečně komp, který mi sloužil vlastně do roku 2020, kdy jsem od Majka, tentokrát už kompletně za vlastní finance, pořídil úplně nový stroj, na kterým sedím právě teď, jak povídám na toto video. Další zajímavosti tohoto roku. V roce 2015 jsem poprvé spustil a natáčel Ground Branch, který je samozřejmě úplně jiný, než si ho pamatuju z roku 2015 pořád. Ho občas vyzkouším, co je tam novýho, jak se vylepšuje AIčko. A bohužel zjišťuju, že je to 6 let a z té hry pořád ještě není nějaký kompletní celek, takže nepočítám, že by se nějak dostala do oficiální sféry dokončených produktů z Early Access. Co jsem ovšem streamoval a, no, streamoval, prezentoval, ale streamovalo se i na YouTube. Brutal Doom, Sergeant Mark IV a jeho masterpiece poprvé veřejně byl na Tarku prezentován v roce 2015 a byl to úžas a nádhera. A těším se na další iterace. Další zajímavost byla, že v roce 2015 jsem spustil turnaj. Ano, turnaj ve War Thunderu, který byl vedený v Mouse Control realistických bitvách, jestli si pamatujete. Tenkrát se tomu říkalo realistický, že jo, historický simulátory. Bylo tam ještě jiná nomenkultura než je dneska. Ten byl hodně zajímavý. Bylo strašně složitý to editovat, trvalo to strašně moc. Lidem padaly věci, používali jsme Mumble, TeamSpeak nefungoval, byl to prostě jiný čas. Politického spektra ovšem začaly dvě důležité kontroverze u nás, nebo takhle dostali se k nám v roce 2015, protože některý z nich měli už kořeny v roce 2014 a to bylo ono Transpacifické partnerství, což byla vyvinutá ACTA a Gamergate, který odstartoval do dneška trvající politické rozepře na šířit celým internetem a herní sférou, protože ano, najednou celý svět zjistil, že i recenze mohou být podmáznutý sexem třeba v rámci herního světa. A toto odstartovalo. Jo, rok 2015 byl opravdu explozivní. Zejména potom, když v září, a je to opět tady září, září 2015, 8. září konkrétně, to září je osudný pro všechno, co se na Tarku děje, vznikají a zanikají věci.
Jsme si s Radkem a Mikem oficiálně dali rozlučku. S Radkem po 4 rokách. S Mikem po kratší době, po 2+ rokách. Že oni půjdou vlastním cestou a založí si Czech Geek Studio CGS a budou si dělat content ve svým volným tempu, protože tak, jak to letělo v 2015, tak to bylo totálně chaotický. Už jsme byli prostě vytíženi ze všeho. A furt tam bylo to pravidlo solid ty 2 kousky videí denně a to už prostě nešlo, protože každý nějak studoval, pracoval a rozvíjel se. A jediný já jsem prostě jel na tom kanálu full on na svoji osobu. Takže jsme udělali velkou Gmod rozlučkovou party a každý jsme šli vlastním směrem. Ale už tenkrát Tark měl v pozadí spousta lidí, co mu pomáhali s produkcí, s designem a tak. Takže já, velmi vyděšený, jsem vstoupil do roku 2016 tím, že na všechno budu alespoň ksichtem sám. Ale bylo tam spousta lidí, kteří to podrželi. A vstoupili jsme do toho prvního opravdu brutálně těžkého roku pro produkci na YouTube. Do roku 2016. Můžeme říct, že od té doby to s YouTubem jako společností a Googlem obecně a celým internetem a politickým spektrem začalo jít z kopce. Je to tady. Ten rok, který začal určovat veškerou budoucnost nejenom mě, ale všech ostatních na platformě YouTube a eventuálně Twitch, Facebook, Twitter, Twitter 2016, kdekoliv jinde. Stál přede mnou jednoduchý úkol. Sám zrežírovat celou produkci svého kanálu. Naštěstí byl tu Sef a Fix už od dob War Thunderu a Battlefieldu 4. A tak jsme spolu začali dávat dohromady věci a začali jsme zkoušet třeba The Squad, ten, který začínal v roce 2016. Verdun se poprvé u nás objevil v roce 2016. A ještě jsme pořád, jakž takž pokračovali v tom War Thunderu. Velká průlomová věc v roce 2016 byla pro mě samozřejmě dostat se na Twitch a být spartnerizovaný s Twitchem. A od té doby streamuji permanentně na Twitchi, pokud tam nejsem zabanovaný, z důvodů, který právě vznikly v roce 2016. Nutno říci, samozřejmě v tomhle tom roce vyšla úžasná hra Doom. Rebootovaný Doom, nebo jak mu všichni říkáme Doom 2016, nebo zkráceně Doom 16. Výtečná FPS, která byla překonána pouze až v roce, já vám to tady ukážu, 2020, v březnu. Doomem Eternal. A takové bylo dědictví tohoto titulu. Dále jsem vytvořil krátko běžící sérii, říkám krátko v rámci měsíců, Judge Vred, protože v roce 2016 ještě na Steamu, jestli si pamatujete, existoval Steam Greenlight, kde jste mohli dávat svoje hry a nechat je rozsoudit komunitou, jestli chcete, aby byly na Steamu nebo ne. Tak samozřejmě velký garbage jsem tam takový našel. V roce 2016 jsem samozřejmě udělal i první velkou prezentaci Peti Tlachy a Ondry Branžovskýho CSA 38, kdy jsme si na hodinu něco stoupli mezi jejich modelářinu a koukali se na gameplayové elementy, které implementují v tomhle tom už Arma 3 módu. Začali série s Fixem a Sevem, Mindhammer a Warhammer. Total Craft Mindhammer, pamatujete, to byla ta série, kdy jsme hráli Minecraft a přestíhali jsme, že hrajeme Warhammer a vznikl tak Altdorf a ten server pořád žije, je uložený u několika lidí. A Warhammer Streamhammer se streamoval, jak byl ten první, protože dvojka vyšla až v roce 2017. No a teď k té hlavní průserovosti roku 2016. Nadcházely volby ve Spojených státech. A volby ve Spojených státech znamenají, že celý svět by bude ovlivněný. Kdo si myslí jinak, je hlupák a nerozumí tomu měřítku. A jelikož se sociální sítě vyvinuly do takové moci, jaké se vyvinuly, tak to začala. Najednou se začaly objevovat znovu slova jako rasismus, homofobismus, islamofobismus. Věci, které se po roce 2013, ještě 2 roky po smrti Christophera Hitchense, přestaly řešit, protože on je svojí drtivou logikou rozbíjel. Tak to bylo zpátky. A nyní to získalo charakter nejvyšší politiky. Dozníval Gamergate, no dozníval, oni ho chtějí používat levičáci ještě pořád teďka. A o tom mluvím, extrémní levice se ujala kormidla a směrovala veškerou zábavu proti vám. Tento moment se začaly filmy připravovat, politika připravovat, seriály připravovat, aby šly proti vám. A stejně tak, hry. Nastala první adpokalypsa, neboli apokalypsa reklamních služeb. Na YouTube v roce 2016 jsem měl docela slušný peníze z reklam.
Jakmile ovšem na jaře přišla ta první apokalypsa, ztratil jsem třetinu až dvě třetiny možných výdělků. Advertiseri utíkali z YouTube kvůli prezidentské kampaně, protože jim bylo řečeno, přece nechceme, aby jsme měli reklamy na místě, na internetu, na stránkách, kde chodí nacisti přece. Samozřejmě vznikl ten výraz alternativní pravice alt-right a už to jelo. A teď byl čas plně spustit politický obsah na Tartaruscast, to znamená regresivní zprávy a tenkrát Based George. Když jsem používal metody kanálu, který jsem tenkrát sledoval v rámci tohoto tématu, čili Undoomed, Stix Exenhammer, Sargon of Akkad, dneska Lotus Eaters, a jel jsem taky proti tomu, protože oni útočili na to, co mě bavilo. A jak Sargon sám o sobě řekl, I just wanted to play video games. Jenom jsem chtěl hrát videohry. Samozřejmě peníze šly tak tolik do kopru, že v létě jsem musel spustit takzvaný Patreon rework. Musel jsem začít nabízet ty dárečky v podobě 3D tisknutých placek a doktegů. Doteďka ještě se nedali pořádně dohromady další odměny, protože chaos od roku 2016 ještě nepřestal a do jisté míry se ty šrouby ještě utahujou. Takže tohle se dělalo. Jinak co se týče samotného kontentu, stream highlighty se začaly dělat. Streamoval jsem pravidelně 3 dny v týdnu. War Thunder se ještě jakžtaž ukazoval. A samozřejmě oznámení a prezentace Battlefieldu 1. Toho nejhoršího, co jsem zatím viděl, protože jsme samozřejmě kompletně vynechali ten Hardline, když jsme na něj jako video dělali s Radkem tenkrát, když vycházel, ale bylo to šílenost, totální šílenost. Snažili jsme se samozřejmě dělat videa všech možných her po celou dobu tohle 100 roku, ale krok co krok si na nás YouTube došlapával a pokračovali jsme, jak by to šlo. 2016 rok byl test, jestli jsem schopný přežít sám jako jediný producent tohle svého kanálu. A přes všechny klacky hozený a eventuálně i vítězství ve volbách, který jsme mermo moci sledovali u oranžového muže, tak jsme se přesunuli do roku 2017, kde začaly 4 roky totálního derangement syndromu a většího úpadku kinematografie, seriálu a her, který následoval. Rok 2017, přátelé, je další na řadě. 2017 před 4 lety. Už se tomu blížíme, co? Bohužel tenhle rok je nejvíce poznamenaný ztrátou zálohy, co se týče mýho exodu z YouTube. To znamená, že tady mám minimum videí a obrázků, kterýma můžu doprovázet tohleto povídání na tomhle videu. Ale bylo spousta zábavy v roce 2017 a začneme asi tím nejzábavnějším. Byť to vymizelo během nějakého roku a to je... Ano, v tomto roce jsme se seznámili s Macháčkem Placatým, Lordem Palačínkou a věrozvěstu ploché země. A toliko zábavy jsme s tím měli. Začal samozřejmě harasovat mě, spolužáky, ano, věřte tomu nebo ne, protože někteří stále sledují ještě mě na Tarku doteďka. Harasoval lidi, co byli proti němu, pamatujete si, jak Monty udělal to krásný intro Flat Earthers Go Kill Yourself a... Začátek tohle z toho roku byl v tomhle tom povznešeném duchu, že jsme měli takovej terčík, který se vyhrabal po zvolení DJe do voleb, takže jsme měli takový zábavy a takovýho vřeštění, kterým jsme se mohli bavit, že jsme ani nevěřili, no, co se stane potom, ale ano, Macháčkem jsme to vytlemili úplně na začátku a jdeme dál. Největší ztráta tohleto roku bylo samozřejmě, že v europarlamentu finálně pásnula ta antizbraňová směrnice, kde naštěstí, teď v roce 2021 víme, že Češi to umějí pořádně nafíglovat tak, že naše zbraňové zákony se oproti těm minulým ještě zlepšily, ale zároveň splnili, co Evropská unie zadala, protože oni absolutně nerozumí zbraním. Takže teďka můžete mít třeba, a já nevím, třeba tuto věc na zbraní naprosto v pořádku nasazenou. Máme k tomu rukáv od MacPoolu, jasně, že máme, aby jsme o to mohli šahat, i když je to střílený. Termální optiky není problém. Ještě ty automatické kvéry a zlehčení nakupování historických automatických kvérů a zase budeme o svět blíže tomu našemu vysněvému Texas / Vermontu. Tak, ale co jsme dále hráli? No, zmínil jsem hračky na kvéry, tak rok 2017 je poprvé, co se tady objevil Escape from Tarkov. Ano, věřte tomu nebo ne, spousta lidí se mě ptá, hrál si Tarkov? Ano,
před 4 rokama a nechci ho hrát znova, než tomu dají nějaký režim, kde se nebude ztrácet gear a nebudou pravidelný wipey. Protože já, na rozdíl od hráčů Tarkova, svůj čas respektuju a nechci mít ty rage momenty, jakože by byly masivní rage momenty, že bych z toho padnul. Náhodou streamoval jsem ten Tarkov v tom roce 2017 a dopadlo to velmi dobře. Velmi dobře, ten stream byl skvělej, sledovaný a dokonce ty raidy, co jsem tam šel, se povedly. Dokonce se tam ostřeloval toho skalního ostřelovače, jestli pamatujete, sučkou a on měl mozin. A bez tak dostal řepu a zdechnul. To bylo fun. Dále si můžete pamatovat The Circle of Fire, Space Hulk, Deathwing, se Seviem a ostatními, ale já si pamatuju hlavně Seva, protože Heavy Flamer a točinky, Circle of Fire, Space Hulk. Použil hra, která nezačala dobrým krokem a to, jak ji vylepšovali potom, už bohužel šlo mimo takový to uznání té hry, takže padla. Taková zajímavost pro rok 2017 je, že jsem konečně mohl přeložit facebookovou stránku z Bohemia Gaming Cast na Tartarus Cast. Protože 5 let to trvá, než vám Facebook umožní vaši base stránku přejmenovat, abyste prej nezmátli své zákazníky, i když jsme měli YouTube kanál propojený. Pamatujete mimochodem čase tak 2012-13, kdy jsem mohl automaticky sdílet zveřejněná videa na Facebook. No, samozřejmě pak přišla akvizice Google a znepřátelení Facebooku a YouTube a crossposting vedený na Google Plus, protože Google chtěl mít svoji platformu. Mimochodem, kdo si teďka pamatuje, že existoval nějaký Google Plus, moc lidí asi ne. Tak taková jenom vsuvka zajímavá. Co jsem samozřejmě v lednu roku 2017 natočil, byl a tomu, i kdybych to našel, tak toho obrázky okazně nemůžu, protože za to jsem dostal tenhle rok přece strike, respektive minulý konec roku. Angry Goy. Jeden z důvodů, proč mi smazali kanál, mimochodem. Jo, 4 roky potom, co to video bylo naprosto v pořádku na YouTube a viděli ho tisíce a tisíce, přes 10 000 lidí. Angry Goy, ta parodická hra, kde už jenom na všem sdílením a předmluvě jsem říkal, že nesouhlasím s tom politickým message, je to satira, ta hra je satira. Ne, to nebyl argument, byl jsem vyčištěn. Jenom taková je poznámka, ano, Angry Goy. A samozřejmě byl spuštěný v roce 2017 full on, jakože naplno, harassment kampaň komunisty a Facebook bany mi byly dávány. V roce 2017 jsem schytal nejvíc facebookových banů ever. Od komunistů samozřejmě měli jsme taky možnost vidět ty jakože západní komunisty, ano doslova americký komunisty, jak na mě nadávali ty monstra, který jsem si samozřejmě naskrinčotoval a tady ukazovat nemůžu, protože harassment policies, že YouTube. Ale jo, 3 facebookové bany v roce 2017, jeden dokonce za to, že komunisti byli chráněná třída, to si možná pamatujete, to moje nadávání a bylo to těžký. Naštěstí už tenkrát jsme na Facebooku měli více adminů, Markuse, Thea, Fixe a ještě další lidi. Monty vlastně byl chvilku, ne, Monty nebyl chvilku facebookové, já si teďka nepamatuju, kdo všechno dělal admina na Facebooku, ale bylo lidí na to naštěstí dost, takže provoz byl takřka nepřerušen. Tak jsme začali streamovat Rust, naši takzvanou nenávistnou komedii, kde samozřejmě vznikly ty joky Deutschland Ibrales, kdy Fix zaběhnul za komíny a v noci tam pálil a tvořil dýmy. Hříčka, kterou jsme taky začali hrát v roce 2017, byl For Honor, který jsem opravdu neměl rád, kampaň singleplayerová byla naprosto otřesná, ten multiplayer jako fighting hra byla super, ale z historického hlediska, možná o té historii něco vím, byla špatná. Bylo to full on fantasy a musel jsem bránit samozřejmě svoji kritiku před blbcema, který si mysleli, že to je historická hra a zároveň přijde a říká, je to jenom hra, proč na to nadáváš? Ale to uslyšíme i až vyjde Call of Duty Vanguard, který vypadá jestli myslíte, že nebude vtip video letos, tak se pletete, bude. Call of Duty Vanguard je, už vím jaký, ale neřeknu, vtip. Jo, protože single player to bude mít, tohle furt se těší. Každopádně, For Honor, ano, a hned s For Honorem, jelikož Ubisoft zase vydával svoje břečky, tak vyšel Ghost Recon Wildlands, který měl nádherný svět, nádhernou Bolívii zpracovanou, velký inventář zbraní, všechny špatně zpracovaný. Relativně OK gameplay, ale tak nudný příběh a mise. Já jsem to prostě strhal, ale hráli jsme Mogadishu se Sevem, to si pamatujete ty joky. A když se na to všeho dívám, užili jsme si tam víc zábavy, než v takřka dokonalejším breakpointu, teda až teďka. Protože ten začal s těma dronama a HPčkama a všema těma kraminama, i když to opět s nádherným světem byl prostě horší. Ale Ghost Recon Wildlands. Co ovšem byla totální katastrofa v roce 2017 byl Dawn of War 3. Věc, za kterou Relic proklínáme ještě teď. A ten důvod, proč Company of Heroes 3 je teďka testován takřka veřejně a připravován pro svoje hráče tak, že opravdu jste všichni, poctivě doufám, co jste se dostali do té alfa verze, testeři a spoluvývojáři té hry, protože Relic už řekl OK,
uděláme to podle vás, protože Dawn of War byla katastrofa a mimochodem dělají i na Age of Empires 4, která by letos měla ještě vyjít a zanedlouho, protože tenhle rok nám pomalu končí. V roce 2017 jsem taktéž udělal ten úžasný Based George dokument o expozitoře Fonduma. Pamatujete si Fonduma, toho War Thunder YouTubera, který samozřejmě říkal, jak je všechno úžasný, a ve skutečnosti to byla jenom diplomová práce a manipulace lidí a dokonce manipulace Gaijinem, aby udělal diplomku. Ten moment zhrošený kanál, řekl, jak jeho komunita úžasná. A ano, od října 2017 na jeho facebookové stránce, pokud vím, není žádná aktivita. Ano, podařilo se mi zničit, doslova jsem udělal expost na jednoho opravdu fake bastarda, který manipuloval, no, dětma, jak se to dělá na českém YouTube, manipuluje se dětma, nejenom na českým, bratři Logan a Jake Paul, že jo. No, jdeme dál. Mass Effect Andromeda, 2017 rok, hra, kterou jsem nestrhal jako všichni, i když tam byly všechny politické problémy, o kterých mluvíme, ale zase jsem to otočil tak, že jo, jasně, Andromeda bad, ale nejlepší kombat v sérii Mass Effect, nejrychlejší exploration v sérii Mass Effect a vizuální zpracování, na to, že se jim s tak mizerným enginem, který mě Frostbite povedl udělat to, co šlo, a pár skvělých charakterů, jako byl třeba Jal, tak já jsem si tu Andromedu užil tak na 60-70%, kde 30% jsem nadával, jak je to strašný. Je to zase tak horký nebylo. A co se objevilo v roce 2017 na Tarku, bylo samozřejmě Stellaris a streamování Stellaris. To byly obrovský zážitky a už teďka se chystá další série s Komandantem a s Kraftmanem, když ten by tam udělal slušný banga, a s Kulfounem. Snad se k tomu brzo dostaneme. Další hříčka, na kterou byste neměli zapomenout v roce 2017, je Titanfall 2, který už teďka způsobil dokonce hackerský útoky na EA, protože se zjistilo, že se ruší nějaká asijská verze Titanfallu a oni na protest začali hackovat multiplayer Titanfallu 2, což je asi nejhorší způsob, jak žádonit o pozornost, ale tak to je. Titanfall 2, dost dobrý single player, zábavný multiplayer, bylo to fajn. Jo, mimochodem, rok 2017, v listopadu jsem si koupil, svoji E39, brum. No, taková zajímavost. Pak samozřejmě jsem streamoval Ultimate General, Civil War, skvělá série streamovací, bohužel upadla na popularitě, tak jsem ji zrušil, ale ta hra jako taková by mě bavila znova, i když má ty svoje hrozný a ičkový cheaty a v podstatě šílený čísla, když jste superiorní i na ty těžší obtížnosti, tak vidíte, že nepřátelská armáda má prostě čísla převyšující populaci Spojených států tehdejších, takže tak. Vyšel nám Tannenberg, jenom taková tečka k Verdunu, balíčka, a přišla samozřejmě druhá Apokalypsa. A v roce 2017, přátelé, jsem dostal svoji první full demonetizaci, kdy jsem dostal oranžový dolar na video, který nebyl rebooknutelný a řeklo se, tohleto je opravdu nevhodné. Nemůžu říct, na kterém videu, ale pravděpodobně to byly regresivky, protože regresivky byly pod palbou jako první, tak jak se děje. Vrátíme se o pár měsíců zpátky. Mimochodem, k tomu bych se ani nechtěl vracet, ale ano. V roce 2017 to začalo peklo s parazitama a držel jsem se hodně dlouho, protože to bylo furt odstěhuju se. Kdybyste nevěděli, on vám to někdo v komentářích připomene, ale no, v podstatě nebylo možno spát, nebylo možno pracovat kvůli dětskům novorozeným. Já a víc říkat nebudu. Konkrétně jednomu děcku, ale no, moje sestřička a její IQ 70 manžílek se nastěhovali doslova 2 metry vedle mě přes zeď. And I almost died because of it. Nebudem se k tomu vádět. No. V roce 2017 se ovšem udělal jeden velmi razantní krok u Tarku v létě. A sice to, kde byl spuštěn Redux, první Redux, Mafia, oči jsou k ničemu, na to si pamatuje moc dobře. Obrovský úspěch, těžký editování, dělal jsem na tom mnoho dní, plus samozřejmě dohrání samotného kontentu a eventuálně se ten Redux optimalizoval, abych nedělal jenom to, protože bych zešednul ještě víc, než jsem teďka, ale teďka už docela šedivý jsem. Takže Redux 2017, to největší. A samozřejmě vtip video roku 2017 bylo Call of Duty World War 2. Je cenzurovaný vtip, kde se vlastně neuměli úplně rozhodnout, jestli tu svastiku cenzurovat chtějí nebo nechtějí. Mimochodem řekli, že ve Vanguardu ji opravdu cenzurovat nebudou. O tom si ještě povíme víc, protože už jsem ji tam cenzurovanou viděl. Konkrétně na páskách, na rameních. No a hádejte, co v roce 2017 začalo jako série Steel Range. Ano, v roce 2017 jsem začal oficiálně natáčet střeleckou sérii Steel Range a
v roce 2021 byla obnovena, respektive na konci 2020 už, ale 2021 teďka s připravenýma novýma epizodama, teďka na podzim 2021 se k vám bude vracet. Protože už jsem správce střelnice mimochodem, ale k tomu se dostanu, to předbíhám. Byl mimochodem v roce 2017 o mně článek ve zbraních a nábojích díky Markusovi, takže je tam malej článeček o tom, jak jsou zbraně na YouTube v Čechách a tak a nějaký drobnosti. Možná to archivně najdete, Markus by vám to možná našel a hodil do komentářů. A čím bych zakončil 2017, co bylo takový video mimo regresivky, je, že jsme se bavili o volbách, nesmí to vyhrát Bureš, no a o 4 roky později víme, proč to neměl vyhrát Bureš, tak tím to jenom takhle zavřu. Takže tohle byl rok 2017. Dělo se spousta věcí, ale bohužel minimum záznamů z tohohle, z toho dostupných. Bohužel je to tak, ale hej, dělo se spousta věcí, jako každý rok, sakra. Schrnujeme byli tady nějakých 365 dní, co se dělo do teďka, no dobře, tohle je nejdelší rok, o kterém jsem kecal, 13 minut, tak pojďme skočit na 2018. Tož, 2018. rok udělám daleko stručnější než 17., protože tenhle už máte relativně konzistentně zazálohovaný na odyssey.com/tartaruskaz/zavináč tartaruskaz, svoji ty linky mají trošičku jiný. A odkaz na to je stejně v každém popisku, respektive ne popisku nezbytně, ale takzvaném průvodním komentáři každého videa, to je ten, co já připnu vždycky, když scrollnete video, je to ten první komentář, co vidíte, otevřete si ho, nemusím to vysvětlovat. Takže, prezidentské volby, chtěl jsem Jirku Hynka, dostal jsem Miloše, museli jsme dostat Miloše, protože Drahoš byl loutka. Víc k tomu říkat nebudeme, protože řekněme, že Ovarus Delenda Est a příští volby budou peklo si vybrat, jenom vám to říkám, připravte se na to. V roce 2018 jsem natočil moje nejoblíbenější video natočený doteď a myslím, že pořád bude i oblíbenější než třeba tohle, co natáčím právě teďka, a to je Redux na Unreal. Já jsem srdcařský důmař, Doom bude vždycky moje nejlepší hra ever, ale Unreal má takový specifický kouzlo, specifickou estetiku a ozvučení, že pořád bude rezonovat v mý kebuli a pořád budu mít stiny nutkání pokaždý, když si půjdu lehnout a spát, si to zahrát ještě jednou celý dokola, protože to, co se tenkrát Digital Extremes a Epic Mega Games, jejich tehdejšího jména, povedlo, je prostě masterpiece a jinak se to vykecat nedá. Co nám vyšlo v roce 2018 a udělal jsem na to Redux, protože to bylo amazing a opět bych si to chtěl zahrát, kdyby byl na to čas znova na hardcore mode, na nějaký super nastavení, je samozřejmě Kingdom Come Deliverance, mnohokrát opěvovaná hra s hodně hrubým launchem, zabugovaným a samozřejmě těžce optimalizovaným, protože to byla největší hra, kterou Dan Vávra kdy udělal, doslova, to nejtěžší, co kdy měl na sobě, a propelnulo ho to do režimu 100 milionářů a samozřejmě kvůli aktivní cenzuře zde začala kariéra Dana Vávry, už jako během vývoje Kingdom Come, obrany svobody projevu, a o něm si něco poslechneme, protože jsem byl jistým člověkem zkontaktován ohledně mého příběhu smazání YouTube a možná se o tom dozvíme ještě více. Doufám, rád bych ten kanál zpátky a existují správní cesty, jak to udělat, takže do práce. Udělal jsem velmi důležité video, co se týče ludologie, proč je násilí ve hrách dobré. Už byla taková ilustrace toho, proč bychom nad tím měli přemýšlet a proč je dobrý mít násilí ve hrách. Hodně zkrácená verze toho videa je dobrý ho mít ve hrách, protože ho neseme ven z reálného světa do virtuálního světa a všechny ty mýty všech cancel kulturistů a radikálních náboženských sekt z 90. let byly úplně mimo a násilí ve hrách nebuduje násilnou osobnost. Jo, všechno je o výchově a samozřejmě díky tomu, že tady jsou hry a tu katarzi, kterou potřebujete, si vymlátíte v těch hrách. To video je zazálohované na Odyssey, takže všechno, co budu vlastně teďka říkat, by mělo být už na Odyssey, nebo dokonce reuploadnu to na hlavní kanál Tark, když to mám hodně rád, jako třeba to Unreal video. Dále, už v roce 2018 během doby Far Cry 5 jsem už musel mezi veřejnost poslat to, že paraziti stále nebyli ostěhováni, kdyby vás to zajímalo, 296 dní jsem s nima musel žít. 296 dní, který aktivně ohrozili moji tvorbu, moje mentální zdraví, moje fyzické zdraví, protože spánek je sakra důležitá věc a kdo ho nerespektuje, tak vypadá jako mrtvola. A jo, takhle jsme s tím bojovali. Takže víc už tomu fakt opravdu ne.
World War 3 The Game se nám objevila v roce 2018 and it was fun. Říkám to jednou z toho důvodu, že se nám teďka pomalu vrací a jsem zvědavý, jak si Farm 51, naši drazí polští vývojáři, poradili se všema těma problémy, co hra měla. A samozřejmě ten největší bylo, nikdo to nehraje. Takže uvidíme, uvidíme. Nejvtipnější věc v roce 2018 bylo samozřejmě naše grilovačka. Poslední mimochodem, která se odehrávala na starém rybníku z Braslavic, bylo to, že jsme měli strajknuté videogrilovačky za teroristický obsah. Ano, tohle byl ten joke, kdy vzniklo to, že nejsme Tartarus Cast, ale Tarkaida. Z evidentních důvodů, protože YouTube byl už tenkrát totálně retardovaný. A vznikly potom všechny ty vtipy, udělal se ten fan art, který já u sebe naštěstí nemám, ale někdo ho vám ho určitě linkne v komentářích, třeba přes Imgur. Jak jsme udělali ISIS vlajku v podobě Tarku. Mimochodem, ano, tenkrát existoval Islámský stát, teďka máme nový, jmenuje se Afghánistán. Hong Kong! Nemám tady honker teďka, položený kolem sebe. No a jdeme dál. V 2018 roce jsem začal dělat videa, ke kterým bych se rád vrátil, až budou auta dořešený, respektive nějaký ten uchyt kamery dořešený a zvuk vyřešený v podstatě mám. Byly drive-by videa, kdy jsem si sednul do E39, jezdil jsem po světě, většinou když jsem potřeboval něco z podnikatelské sféry pro něco dojet nebo vyřešit, tak jsem zapnul kameru, tenkrát teda to byl čistě mobil, obraz z mobilu, zvuk z mobilu, takže se rozcházel, protože synchronizace byla příšerná a povídal jsem o světě. K tomu bych se rád vrátil. Dále byla přednáška v roce 2018 na gymnáziu PORG, kde jsem mluvil o, k těm mladším teda, o herním designu a trošičku jsem se snažil to publiku do toho motivovat a tam Lil Adam, the Mass Effect fan, přišel s takovým nápadem, co bychom mohli udělat s Patreonem a já jsem to pak zrealizoval. Dárečky Patreonu. Ano, ty podělané dárečky, které tady ve stole mám, co já tisknu tu placku, vydáte furt, ale ten dražší vám ukážu teďka. Jas. Doktegy. Tady to vzniklo po přednášce na gymnáziu PORG, protože se muselo s tím Patreonem nějak pohnout a bylo to velmi zdravé udělat a pravda, doteďka ještě nemám ten třetí další dárek, ale to se prostě musí, nedovolím si říct už kdy, protože to slibuju od roku 2018-19 a furt jsme se k tomu nedokovali. Ty kelímky jsou jasný, ale na to potřebuji vydělat extra peníze. Další dárečky pro Patreony, aby tam byla ta retence. Teďka dávám třeba všem Patreonům videa exkluzivně s časovým náskokem, tak se to jmenuje. Takže, co dále? Začali jsme v roce 2018 uploadovat a mám je u sebe, kdybyste chtěli re-upload, ale nějak se ten copyright musí dořešit, protože mám jakoby jiný kanál, ale přesto stejný, já myslím, že to problém není. Lovecraftovy audioknihy. Začali jsme hruzu v Dunwichi, si myslím, ne, nebo Dagonem, já si teďka přesně nepamatuju, kdy Kraftman a Ondra Němec spolu dali dohromady tohleto a jestli byste to, jakože byste asi vítali tohleto dělat znova, tak samozřejmě jsem tomu otevřený pro audioknihy, na který máme oficiálně licenci, jakože smíme dělat vlastní audioknihy s H.P. Lovecraftem, tak je to super. Máme pořád ty práva, pokud vím, takže je to možný. Jenom jako vtípek, v roce 2018 bylo oznámeno Diablo Immortal a po třech letech tady ještě není. Co tady ovšem bylo, my jsme si to užili, když je ta hra totální garbage, je Fallout 76. A víc k tomu neřeknu, Fallout 76, hráli jsme ho s fixem letos, jako 2021. Pořád mi to běží nějakých 25 až 30 fps na mém novém kompu, který má hardware novější, než když ta hra vyšla. Tak tolik asi k optimalizaci té hry. Pak poslední přednáška, kterou jsem kdy dělal, a mimochodem školy, chci se k těm přednáškám vrátit, protože mě zatraceně baví, pokud jsou zaplacený. Jsem byl v Pardubicích na průmyslovce a tam jsem povídal o level designu a designu zase obecně. V ludologii dělám ty přednášky, že jo, o hrách. Teď budu moct dělat třeba o kvérech, že jo, jakožto správce, koncesionář. Takže tak. Třeba pardubická přednáška byla super sranda, super zajímavá. Měl jsem ta svoje to větší sako kvůli kvérům, který jsem tam měl, byla tam přednáška spolu s AČRkem, která natočená není, protože jsem s ní nepřednášel, teď jsem vás možná trošičku zblbnul a bylo to super, ale byla to moje poslední přednášku jsem dělal před třema rokama v roce 2018, no samozřejmě 2020 a 2021 všechno je zabanovaný a pokud chcete, abych přednášel na vaší škole beze všeho, ale moje podmínky jsou naprosto jasné, chci to mít zaplacený, žádný masky a žádný testy lomeno očkovací průkazy, tak a tady máte věc, kdy už nikdy nebudu přednášet na školách, ale chci. Ale podmínky jsou jasně stanovený. No a rok 2018 si samozřejmě zakončíme nejpopulárnějším videem, které jsem kdy vytvořil a to je co jinýho než
co jinýho než Battlefield 5 single player. To už ani nebyl vtip, co? Nejhorší Battlefield, který kdy vyšel. Nenáviděný ještě předtím, než vyšel celou komunitou a historiky a i obyčejnými casual fanoušky, ne nezbytně historiky, druhý světový války. A hned potom jsem vydal Battlefront 2 a ten stejně byl tak strašně zastíněný tím Battlefieldem. Oba to byly vtip videa stejným střihem s hudbou Meatball Parade. Ano, vy co se mě pořád ptáte, to Kevin MacLeod, Meatball Parade, takže masový kuličky, meatballs. Battlefield 5. Víc tomu říkat nebudu. Pojďme na další rok 2019. Můžeme říct, že poslední svobodný rok? Asi tak. 2019 byl dost horký rok, když se podíváme, jaká linie her a videí tady byla. No rozhodně jsem se neflákal. Začalo se dělat hodně. I Růčok, k čemu se ještě efektivně dostaneme v 2019 roce. První hru, kterou jsem vysoce vyzdvihoval v tomhle roce, byl samozřejmě Ace Combat 7, který měl nedávno před momentem oznámené další DLCčko, tak ta hra přece jenom neumřela a rovnou Project Aces řekli, že na dalším Ace Combatu už se pracuje a že jich na to málo, takže si najmuli novou sílu, takže jsem na to zvědavý. Ace Combat 7 mě bavil zatraceně hodně, ale ještě víc mě bavil třeba poslední Project Wingman, který jsem recenzoval letos, ne, ještě na konci 2020 vlastně. No ale největší a taktéž populární video bylo Lorduma, epos pekelný. Musím tuně lidi pořád ještě obeznamovat, že Valen jako postava ještě neexistovala, takže zrádce byl ten samý jako Doomslayer, ale lidi jsou prostě pitomí a nedají si to říct. Vycházelo to z posledního známého loru, to je 2016, ale ano, v roce 2019 vyšel Doomus Lorus. A víte, jaká hra ještě vyšla v roce 2019? Pravděpodobně ne, protože zemřela v plamenech pod slovy Live Service. Anthem, takzvaná píseň smrti pro BioWare. To byla katastrofa, přátelé, že byste to nevěřili. Nenadarmo se říkalo, že po poslední prezentaci EA před výjití hry si všichni řekli, oh, to je ta hra, včetně vývojářů ty hry. Oh, to je ta hra, na který jsme dělali. Jo. 9 let vývoje, reálných 7 let organizace a skutečná doba vývoje, tak rok, dva. Anthem, katastrofa. Co nám ovšem vyšlo 2019 a začali jsme streamovat ještě letos dokonce pravidelně, no s občasnou pravidelností, je Insurgency Sandstorm, který si užíváme v party gamech, ještě právě doteď výborný kousek. Co bylo ovšem největší reveal pro rok 2019 bylo samozřejmě to, že jsme začali natáčet fantasy seriál, respektive já jsem se přikodrcal na prosbu vyžádání, nápad Jeremyho Tichýho, Epic Game Guy Productions, tak se šlo dělat Dračí prsten. A ještě ten rok se ho podařilo dokončit a měli jsme kinopremiéru. Bylo to úžasný, bylo to perfektní, všichni jsme byli nadšený. Škoda, že se to nepodařilo protáhnout dál a propagovat dál, protože samozřejmě pak nadcházelo 2020 a všechno bylo zakázáno. Ale nějak se k tomu vrátíme. Dále jsme tady měli The Division 2, hříčku, kterou jsem teďka během svý dovolený, a když říkám dovolený, práci na tomhle tom videu, měsíc na tohle video je docela malá doba, věřte tomu nebo ne s tím vším cestováním. Division 2, hrál jsem, je to OK, je to grind, a když se dostanete na konec, tak to není taková zábava jako leveling, bohužel. Ovšem vyšla hra, kterou jsem označil dokonce jako svoji hru roku 2019, od From Software, Sekiro Shadows Die Twice. Ta byla bohužel tak trošku ututlána, protože jsme se nedočkali žádného pořádného DLCčka ve srovnání s Dark Souls 3, 2 nebo 1. Takže v podstatě ten content zamrznul tam, kde ta hra původně vyšla, což je super, ta hra se hraje výborně, je těžká, hitboxy jsou pořád na prd, tak jak to bývá zvykem u Miyazakiho her, ale bohužel žádné rozšíření jsme neměli, tak jsem byl prostě spokojený se základní verzí Sekira a spokojený s ní budu i nadále, pokud se k ní někdy v budoucnosti dostanu. V roce 2019 byl mimochodem spuštěný přes moje všechno varování haněný a přesto milovaný totálními korporátními drony Epic Store. A co to způsobilo za ty poslední dva roky za škody na herním průmyslu? Exkluzivity v milionových úplatcích. Prodeje, které nebyly adekvátní hrám, launcher, který nikdo nechtěl, nefunkční, doteďka mu chybí základní featurey herního obchodu. Epic Store a Tim Sweeney jsou epic fail a samozřejmě nyní je ovládá Čína, což je ještě vtipnější. Vyšel ten mou
mnou minule zmiňovaný Ghost Recon Breakpoint, tak o tom jsme se bavili trošičku už během Wildlands. Ve spousta věcech lepší, ale v těch kritických byl horší, takže byl velmi nepopulární mezi lidmi, víc jsme ho streamovali, hráli jsme tam, blbnuli jsme tam, tak ty drony tu hru totálně potápějí, stejně tak ten Division loot systém, což se opravilo až příliš pozdě, aby ta hra byla nějak zachráněná, ale pořád do ní ještě vychází teďka content, kdybyste se chtěli podívat, já už se nemůžu dokopat k tomu, protože je to příliš futuristický na moderní shooter a příliš nezajímavý, aby jsme to označili jako vyloženě science fiction shooter, je to prostě špatná hra. No, co si o tom bude povědět, i když jsem to měl rád. Taková další zajímavost, v roce 2019 jsem udělal video na velmi zajímavý článek profesionálního herního urinalisty o tom, že PC skončí v roce 2022 a já v roce 2021 říkám, těším se, až ten článek budu moct přesně v ten den, co jsem ho vydal, v roce 2022, po třech letech říct, ha, si čurák a byl si úplně mimo. Každopádně stala se mi v roce 2019 taková ta mrzutá věc po grilovačce je, že motor mi E39 udělal uf. Takže v roce 2019 začaly moje první pořádný trable s autem. Samozřejmě auto už je teďka zdravý, ale trvalo nějakých 8 měsíců, než se to celý dalo dohromady. Totálně netolerovatelné, všichni zdržovali a v tenhle moment jsem zjistil, jaký je ve skutečnosti autosvět v Čechách. I když máte peníze, tak nikdo nechce dělat, všechno se oddaluje, všechno se zdržuje, na všechno se nadává a všechno bude zítra, vám budou říkat měsíc. Jo. A když už vám to nacení, tak to má trojnásobnou cenu, než by to mělo mít. Vítejte v Čechách, no, jdeme dál od tohle z toho pryč. Poprvé jsem se stavil u Ondřeje Tesárka, u bratříčka a měli jsme s sebou to svoje první sezení, který u něj můžete ještě na záznamu najít. A od té doby jsem tam samozřejmě byl opětovně a doufám, že se tam u něj, jelikož zase obnovil prostory, doufám, že se tam u něj zase budu moct někdy třeba teďka, až se začne zase pořádně chladnout stavit a pokecat o současnosti a o zlu, kterému čelíme teďka, jakožto pravicoví mužíci. A je z čeho vybírat. V roce 2019 Tartaruscast překonal 75 tisíc odběratelů, což je milestone, který byl vlastně ten poslední velký milestone, který jsme měli. Jo, 75 je 100 tisícovky, aneb to, kdy od 100 tisíce nahoru se stáváte podle YouTube metriky středně velkým kanálem. Jo? Čili ano, já jsem pořád byl i s Radkem, i s Mikem malý kanál, nezměrný kanál, pidí kanál. A tak, jak tady sedím teď, už věřím, že to nikdy nebude prostě v těch velkých odběrech, protože algoritmus je obrovský nepřítel neanglicky mluvících kanálů. A když vidím, který anglicky mluvící kanály s kvalitním contentem, jak mají málo čísel, tak co já zmůžu v češtině? A ne, ty rady, co jsem za těch 10 let dostával, dělej videa v angličtině, no to bych porazil pointu celého tohle kanálu, že na území starého Československa dělám tyhle ty videa s touhle tématikou v češtině a s nikým se neseru. A v tom věřím, že jsem opravdu jedinej na tom československém internetu, protože když někdo čurák, tak mu to do očí prostě řeknu. Anyway, stal jsem se v roce 2019 partnerem a to platí doteď, takže koukejte nakupovat Humble Indie Bundle nebo prostě Humble Store, kde můžete. Opět všechno je v tom průvodním komentáři odkázáno a na Facebookích a tak. Partnerem Humble Bundle znamená, že prodávám věci se slevou pro vás a vždycky, když si přes můj referral link, který je v těch odkazech, něco nakoupíte, mám malinkatý procento z prodejů, ale velký procento mám, když se někdo nově předplatí na Humble Monthly. Tenkrát se to jmenovalo Monthly, teď se to jmenuje Humble Choice. A do toho, běžte do toho, nakupujte hry, mám spousta her, nový i starý na Humble. To je všechno, co vám k tomu řeknu. V roce 2019, malý snippet, jsme s Jildusem začali dělat kovářský projekt, který měl být původně v listopadu 2019 dokončený, no a není dokončený ještě teď v tento moment, co natáčím toto video, takže 3 roky. No uvidíme, co se s tím stane, já už plány mám, když to nebude do konce srpna hotový, takže uvidíte velmi zajímavý zbrat v tom videu, který mám už hodinu a 3/4 nastříháno tím progresu. Uvidíme. Krásná hra, co vyšla v roce 2019 a bohužel jsem se k ní nedostal teďka během dovolený, byl Greedfall od studia Spiders, aneb potom, co bylo BioWare totálně zdecimováno Anthemem, tak jsme měli možnost od cizího francouzského studia, který má za sebou pár dobrých her, ale Greedfall byla jejich nejlepší, si myslím, zažít tu éru, když BioWare dělal hry. Udělali hru s tím stejným stylem a povedlo se jim to, bylo to úžasné.
co taktéž vyšlo v roce 2019 na PC, byla Red Dead Redemption 2. A to jsme ty singleplayery museli zahrát a ještě teďka s Fixem si říkáme, ty vole, já si ten single zahraju znova, ale já nechci dostat deprese. Jojo, Red Dead 2 vyšla na PC a hnedka jsem varoval, jak mizerně ta první verze na PC šla, s tím, že nastavení pro grafiku je tam v podstatě nadčasové a ani dneska s nejnovějším strojem tu hru na plné kalby nerozjedete tak, aby to bylo koukatelný a plynulý. Vítejte v Rockstaru a jejich novým streamlinovaným tech engineu Rage. No a jako poslední bodíček v roce 2019 si dáme to, že vyšel Jedi Fallen Order. Hříčka, která u mě způsobila to, že jsem se zase cítil jako ten malý capart, který koukal na Hvězdné války a hrál hry ve Star Wars, jako bylo třeba Dark Forces, a zbožňoval to. A neřešil to, jak to jméno je dneska udusaný k smrti a vypadá to, že nová trilogie se bude natáčet úplně nová mimochodem, jo? Takže Legacy of Kathleen Kennedy, J.J. Abrams a Rian Johnson bude zakopána v prachu historie a my, pamětníci, už teďka budeme jasně tvrdit to, že to byla katastrofa. A tímhle bych uzavřel 2019. rok a teď přijdeme into the dark times, do doby temna, poslední dva roky. Rok osudný, rok brutální, rok totality, rok nového fašismu, nového komunismu, říkejte tomu, jak chcete, prostě totální tyranie a autoritarismu. Rok nezačal úplně špatně pro nás, dostali jsme demo verzi remasterovaného Gothicu, který vypadá velmi nadějně a po obrovském úspěchu těch hráčů a pamětníků se vzal feedback a řeklo se, ano, dobře, tak my ten Gothic, ty noví vývojáři, uděláme úplně znova, rebootneme ho, těšte se. Nevím, jakým je to teďka po roce stavu, ale držím jim palce, že se jim ten projekt povede, protože mě to bavilo, i když tam byl třeba ten For Honor Combat System, který já mám třeba rád, a to zjednodušení ovládání. Hej, musíme tu hru udělat moderní, protože, jak jsem říkal ve Stříček Turfult a nostalgii, ono je fakt nezdravý mít tu nostalgii takovou, že si myslíte, že Gothic a Gothic 2 jsou perfektní hry. Ne, opravdu nejsou, a některé věci na tom jsou doslova nehratelné dneska. Takže měli jsme tohle. Měli jsme velký humor a zároveň velký zármutek po tom, co vyšel Warcraft 3 Reforged. Absolutní katastrofa, která zničila mimochodem původní verze Frozen Throne a Reign of Chaos a pokračovalo v úpadku Blizzardu po neúspěšných datadiskách do WoWka, kurvení Diabla 3, který už byl skurvený ze začátku, ale Reaper to trošku nazvet a pak to šlo zase dolů. Tady už jsme všichni věděli, že Blizzard prostě je čínská společnost a léta předtím byla akvizice Čínou, Activisionem, což je v podstatě Mao Fengshi, a jelo to prostě dále. Warcraft 3 refunded, jak se mu říkalo. Pak jsem natočil takové dobré videjko, které mě dostalo na autíčkářské srazy. Historie automobilky Bayerische Motorenwerke od doby dělali letectvo až po rok 2020. Všechno je reuploadnuto, můžete si to počuchat. Tak. V roce 2020 jsem taktéž začal dělat svoje první virtual reality videa ve Swords and Sorcery, pardon, Blade and Sorcery, kde jsem testoval, jak by jsem reálně manipuloval se zbraněma ve virtuálním prostředí, na což samozřejmě AIčka neměli nejmenší šanci, protože oni měli hollywoodské a herní populárkulturní manipulace s těma chladnýma zbraněma, takže při reální manipulaci s alapartama, oboručákama, ale i 1,5 je totálně utřete, protože jsou neschopný. Takže to byly VR videa, které jsem začal dělat. Bohužel moje HTCčko je mrtvý a na Oculus teďka peníze nejsou. A dokonce ta Quest 2 s PC rozhraním byla pozastavená kvůli nějakýma problémama s přímo s těma brailema, takže hej, VRko se jen tak na targ nevrátí, ale na to je času opravdu dost. No a těsně předtím, než začal The Great Coup, jsem vypustil, respektive vyšel a zrecenzoval Doom Eternal. A přátelé, to byla, no, v roce 2020 ve vánoční videu jsem jí samozřejmě dal hru roku, protože to byl takovej nášup a zlepšení a inovace, ano, to, co se neděje prostě v herním světě, inovace žánru first person střílečky, že se o Eternalu budeme bavit prostě ještě roky a roky dopředu. Ne tak jako o originálním Doomu a Wolfensteinu, nebo třeba o Unrealu nebo a Duke Nukemu, ale vnesl tak čerstvý dech ve svým speciálním gunswitchím gameplay a speciálními šachy a rytmu toho kombatu, že samozřejmě hry se ho snaží teďka imitovat. Nový Shadow Warrior imituje Doom Eternal, Necromunda Hired Gun emuluje Doom Eternal. Nový indie střílečky se snaží emulovat Doom Eternal.
roztrhnul se, jako v roce 1993, pytel z Doom klony, jak se jim tenkrát říkalo. A to byl Doom Eternal, úžasná věc. No a potom, co vyšel v březnu 2020, západní svět postihla nová totalita a nová církev vznikla. Svědci covidovi. A od té doby šlo všechno do prdele. Včetně Battlefieldu 5, který byl oznámen, že už nebude dostávat žádné nové content updaty, takže ta hra chcípla nejrychleji ze všech Battlefieldů, jenom jsem potřeboval tohleto tady říkat. Takže co jsme během KUFu začali dělat, krom toho, že všechno stagnovalo, všechno bylo zakázané a morálka žití šla úplně dolů. Začal jsem podporovat jednu hru na Patreonu a tou hrou je indie tankový simulátor Gunner Heat Personal Carrier, GHPC, Gunner Heat PC. Natočil jsem první verzi a stále ji teďka na Patreonu podporuji a sleduju její vývoj, takže až zase bude v nějaké pěkné hratelné verzi, ne tý, co je teď, ještě trošičku víc dopředu, vám natočím další věc. Co vyšlo, byla samozřejmě další neomarxistická kravina a to bylo The Last of Us 2 a byl kolem toho obrovský kontroverzní tah, cenzury kritiků, jenom to, že použili obrázky z té hry, totální zničení charakterů, které byly establishnuty v původní hře, totálně nezajímavý gameplay, kdy samotný PlayStation řekl, že je revoluční, že ve hře se můžete plazit a zakleknout. A nebo že tam je takzvaný jump button, vy ve hře můžete skákat, to je revoluční. Tady jste viděli, který hráči jsou opravdoví hráči her a drží nějaký standard ke svým komičku, nebo korporátní otroci Sony, kteří řekli, že to bylo to nejlepší emocionální na světě a těch článků jsme si pár přečetli. The Last of What the Fuck 2, která hra vstoupila na Tark a byla suprová a ocenil jsem ji vysoce a opět si ji hodlám zahrát a hráli jsme ji letos a streamovali je Iron Harvest, čerstvá real-timeová strategie, podle vzoru pravidel Company of Heroes spíš 2 než 1. Přišla šturmem díky artu Jakuba Rožalského a úžasným dubbingem a zábavným příběhem alternativní minulosti a samozřejmě dieselpunku, takže battlemechy ve 20. letech minulého století. Úžasná věc. Iron Harvest nás hodně bavil. A začal jsem natáčet s kolegama z The Pit, který se brzo přeminujou, stay tuned, překvapení bude, snad ještě letos, když se všechno stihne. Autičkářský videa, natočili jsme Pontiac Trans Am, Camaro a všechny možný další kravinky. A chci v tom pokračovat, ale jelikož 2020 byl rok jaký je a naše vlády jsou jaký je, tolik věcí se nám sabotovalo při těchto těch pracích, že všechno se odkládalo a odkládalo. Chtěl jsem na E39 udělat tolik věcí, ale jelikož já nejsem car mechanik, tak všichni ostatní omezený a opět. A ještě v kombinaci s českým přístupem k podnikání mimochodem, zaneprázdnění, odmítající, i když takhle říkáte, dám ti 10 táců, když uděláš tohle. No mak, prostě nebudeš tam mít to, ten speciální podvozek, ne. No nic, o tom se nebudeme stěžovat. V roce 2020 byl překročen milník 80 000 odběratelů, ale ten nebyl nějak extra slavitelný, protože chybělo jenom 20 000 do 100 000, takže všichni moc dobře víte, že dál už to nešlo. Ale otevřeli jsme, přátelé, a začal jsem tam prodávat merchandise a ještě pořád něco skladem je. Minulý týden jsme poslali mikinu zbrojnici u Dobrodruha, náš obchůdek, kde jsme měli všechny možných v Ázii a Pakistánu nakoupený. A někdo mi volá! Dobrý, tak hovor vyřešen, zpátky ke zbrojnici u Dobrodruha. Přesunuli jsme se v roce 2021, jsme hlouběji v Sendražicích, tak pozor, na starý adrese ne. Tam, kde je teďka zásilkovna, servisovna a skladovna, teďka je to všechno centralizovaný, jo? Bacha. A zbrojnice stále maká, stále jede, stále si tam můžete koupit nějaké dobrutky. Nevím, jak je to s e-shopem, měli jsme tam nějaké administrativní průsery. Měnili se lidi, co to spravují, takže to tam bude nějaký bordel, protože tam jistý bývalý zaměstnanec udělal drobátko Bengal, ale dobrý, nebudeme řešit, to sem nepatří. Jel jsem na meeting bavráků E39, kde nebyly jenom E39, protože tam byly super secret James Bondovský autáky, ale chci si to zopáknout samozřejmě, respektive vy, co vidíte tohle video, tak jsem si to už zopáknul pro rok 2021 a čím víc karmítu, tím líp karmítu. Autičkářská komunita je trošičku, no, trošičku úplně jiná než ta zbraňová, ale hej, chtěl bych patřit do obou a samozřejmě konečně se už něco o těch autech natočit, ať si, natočit, toho už mám dost, naučit, abych si taky mohl nějaký ty komplexnější opravy třeba na motoru, korůček po krůčku dělat sám, jo, jasně, umím si vyměnit filtr, umím si vyměnit olej, ale co takhle něco složitějšího třeba, já nevím, nějaké instalace vačkových čteček a takové věci, no, uvidíme.
Potřeboval bych nějakého instruktora na to, ale to sem opět nepatří. V roce 2020 nám vyšla taktéž definitivní edice, to znamená v podstatě reboot lomeno remaster Mafie. Jedničky originální, jakože The City of Lost Heaven, i s českým dubbingem zhruba 70% originálních herců a bylo to super. Pro mě aspoň. Nostalgie zazněla, zahrál jsem to z řádku dokonce a s Ondrou Němcem jsme dali dohromady seriál filmový, který je celý zazálohovaný na Odyssey. Všechny jakoby filmový cutscény a dialogy z prvního dějství až do samotného konce, takhle bych to dobře shrnul. A pro trošičku zasmání bych ještě řekl, že vyšlo Star Wars Squadron, který jsem nazval Poslední bělo v galaxii. A to video, na to se můžete podívat. To nebudu reuploadovat na YouTube, no. Ale můžete se na ní podívat opět na Odyssey. Star Wars Squadron, Poslední bělo v galaxii. A stejně tak ten rok jsem odhalil, jak byl to Indian nebo Replay, já nevím, oboje je trash. Jak řekli, že to je první hra simulátorová ve Star Wars, teda co kdo dělá. A musel jsem na ně udělat to this video, který je totálně vysmává všemi X-Wing a TIE Fighter a kombinovanými hrami, co od Lucas filmu a od Lucas Arts vyšly. Jo, to tam udělali masivní, no taky tomu dali 9 z 10 odsasové, že jo. Tomuhle, týhle hře, Jesus. Okej, okay. Jenom pro další zasmátí. Po Star Wars Squadron jsem se podíval na Enlisted, tenkrát ještě takovou tu uzavřenější věci, kde jsem měl velké naděje o tom, že to bude ta definitivní střílečka z druhé světové války. Chcete si koupit boty pro svého vojáka? Jo, $40, není problém. Gaijin prostě, Gaijin. A ke konci roku 2020 jsme začali dělat takzvaná kovářská videa, co se dělo na kovárně v doplňte měsíc, že jo, jsme tam listopad, prosinec a potom v roce 2021 jsme tam měli jak leden, únor, březen, duben, červen, vlastně po měsících jsme to nějak tak dělali. A teďka je tam pauza, protože se věci opět mění. No a to je asi tak všechno, co bych dal do roku 2020, ještě jsem dělal, že jo, ten Battlefield Hardline joke video, protože v 2020 nevyšla žádná hra, kterou bych takhle joknul. A pak přicházelo, no na konci jsem si řekl, dám si volno do roku 2021 a už byl schycený strike, že jo, na konci prázdnin, respektive průsery na konci prázdnin, začaly volby a o tyhle volby, který samozřejmě podle pravidel YouTube nesmím ani trochu zpochybnit, musím vám říct, že Joe Biden je v historii nejvíce populární prezident, dokonce byl volený více lidmi než Obama a více volený než oranžový muž. Dokonce byl tak populární, že ho volili lidi z americké občanské války. Dobře, a všechno ostatní je konspirační teorie a YouTube má vždycky pravdu a tak dále. No a jdeme do roku 2021. Do současnosti, přátelé. Je to divný mluvit o všech těch událostech, co se staly v 2021 teprve v 9. měsíci, čili v probíhajícím roce. Protože se na začátku jsem udělal, začíná nám sezóna 2021, kluci, celý leden jsem si dal dovolenou, to moc dobře víte, a během toho lednu jsme chystali věci, čili mega recenzi Cyberpunku 2077, že jo, to byla ta největší hra, která se nám chystala, takže jsme ji hráli vlastně od konce roku 2020 a mega recenzi jsme skompilovali právě během ledna s Ondrou a myslím, že jsme o té hře řekli dost a doteďka je na tom špatně ten Cyberpunk, potřebuje tak rok, dva ještě na předělávku, což je dlouhý čas. Poprvý jsem natočil video, tohle mluvím o tom jednom týdnu po dovolený, první únorový týden, kdy jsem ještě směl věci dělat, všechno předpřipraveno a pak to bylo všechno zabité, takže ten týden mega recenze Cyberpunku 2077 vyšla ven, poprvý jsem natáčel po letech, to jsem si byl taky už od roku 2017, Crystal Cruiser, vzal jsem svoji E39 a nechali jsme pořádně udělat povrch, keramiku, Herrenfahrt a Lotus. Aktivovali svoji moc a na 10 let, nebo 3 plus roky, já jsem teďka zapomněl, jak to by mělo být auto externě chráněný proti všem špatnostem, co můžou dělat, no špatnosti na tom plechu. Command Center 170 vyšel, začal jsem makat, udělal jsem zábavný Gun ASMR video s SLR Falem, že jo, s L1, přebíjení, vtipný manipulace, tak samozřejmě bylo to polsnuto do střelectví na Facebooku, který už teďka neexistuje a byl jsem za to zhejtovaný, že a sám ani nevím, že se tohle dělá, proč to s tím dělá, proč to dělá, proč, kreténi. Udělali se regresivky 187 a 188.
za který byl hozený další strike na kanál. Protože, jestli si nepamatujete, tak během ledna, proč jsem měl že tu dovolenou v lednu, tak z toho videa z roku 2017, toho Angry Goy, jsem dostal strike. Tak jsem říkal, no, zrovna si dávám dovolenou, tak ten strike nechám vyprchnat, že jo, zrovna mám dovolenou, takže mi to tolik nebaví. A hned následující strike na to byl za dezinformace o KÚFU. Asi to byly 188. nebo 187. regresivky, teď si nejsem pevně jistý, ale ty způsobily, že můj kanál bude totálně eventuálně zničen. Proto jsem ještě, měl jsem teďka ten druhý strike, to znamená, že 2 týdny nesmím nic dělat. Takže jsem ještě stih vypustit to, co bylo naploadováno, čili Redusk, neboli Redusk, Dusk Redux, který vidělo dost lidí na původním kanále a potom, co jsem ho uploadnul docela dost i na tomhle aktuálním kanále. A to byl poslední Redux, který jsem stihnul udělat na originální Tartaruscast kanále 2012 až 2021. Sere mi to neskutečnost. A stih jsem vyplivnout video, co dělat, kdyby byl Tartaruská smazán, a vypustil jsem ještě to Call of Duty Modern Warfare joke video Fall is fine. Po dobu dvou týdnů po tom strajku za dezinformace každý den 2 až 3 videa z celého archivu Tartaruská byly strajkovány. Je pravidlo, že během té penální doby, kdy máte strajk na YouTube, tak nemůžete dostat další strike, že jo? 3 strajky a končíte. Tohle bylo udělané, abyste nedostali takzvaný brigading, i když tohle brigading jasný byl, to znamená, že se sebere hodně hejtrů a hromadně vás nahlašuje. Tak je tam udělána tato prevence, abyste za jeden den neměli kompletně smazaný kanál 3 strajkama během třeba 1 hodiny. Jo, takže máte to týdenní čekačku při prvním strajku, 2 týdenní čekačku při druhém strajku a při 3. strajku musíte se odvolávat a to nikdy neprojde, protože YouTube je svině. A ten v době voleb 2020 a převzetí moci 2021 a po 6. lednu, že jo, pro insurekci, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Čiže po dobu těch 2 týdnů různý videa byly strajkovány a ty nejsměšnější třeba to, jestli si pamatujete, z roku 2017, jak jsem jel po dálnici a jenom jsem zanadával na polskýho kamionistu, že brzdil dopravu. Strike za hate speech. Poslední regresivky, strike za dezinformace o Hepčíku. Tož doslova byla nová kategorie, která vznikla na YouTube, jo, zdravotní dezinformace. Samozřejmě ten týden potom se ukázalo, že jsem měl mimochodem pravdu, jo, v tom tématu, co jsem říkal ohledně, byla to snad něco o očkování se tenkrát řešilo, ale samozřejmě byla to pravda, že o těch komplikacích, co to jsou, a pořád se o nových dozvídáme mimochodem teďka a normální veřejnost to věděla. Ale nebudu říkat nic konkrétního, protože jsme pořád na YouTube tady, že jo. Byly strajknutý moje Base Georgie, byly strajknutý moje videa, no většinou to byly regresivky a byly to regresivky 2.17, 2.18, 2.19, ty co tam už byly a byly prověřeny, najednou dostávali strajky. Jedno za druhým videa byly odstraňování, tak během těch 2 týdnů jsem spustil masivní zálohu všeho, co šlo a lidi, kteří samozřejmě na Facebooku je celý tenhle ten průběh dokumentovaný, ty 2 brutální týdny v únoru 2021, kdy se tohle to dělalo, jste mohli vidět, co se všechno podělávalo a já to mám samozřejmě zarchivovaný, jak to šlo doslova jako neřízená střela, jedno po druhým, jak jsem přicházel videa, seemingly, jak se říká v angličtině, s nechápavýma postupama. Jo, nikdo v podstatě nechápal, proč se tyhle ty věci dějou, protože to bylo všechno bylo na jedno hate speech, jo. Video, kde jsem natočil svoji kočku, jaký drbu, bylo hate speech. Algoritmus YouTube se totálně rozsypal, žádný odvání nefungovalo a doteďka mi lidi říkají, jako třeba vy, rumunský YouTuber, který ho možná znáte, tak říkal, že tohle nikdy nekontrolovali lidi a nekontrolujou lidi, jo? Takže to znamená efektivně to, že jenom zkontrolovali ty lidi údajně nějaký výtažek z algoritmu, který něco určil a řeklo se OK, tohle to vypadá, že opravdu to porušil, jako hloubic do toho nepůjdeme, nazdar, máš po kanále. Jako, tohle to je věc, kterou samozřejmě neuznávám, je totálně šílená, ale bohužel je to tak, je to delet, který se stal a během těch 2 týdnů. Takhle, já jsem to už zopakoval, ale zopakuju to ještě jednou.
proč byl vlastně můj kanál efektivně stažen, suspendován a terminován, co bylo to finální, ta poslední kapka bylo to, že z těch milion strajků, co každý den během těch dvou týdnů chodili na random videa, bylo jedno, kde se mi jediný povedlo odvolání, že to není hate speech. A to je, přátelé, video o Manveru Heyrovi, Base George a neb nejrasističtější herní vývojář. Ano, nejrasističtější herní vývojář, možná si pamatujete, Manver Heyr. To byl človíček, který, no, používal 11. září ke svýmu obohacování a všechny ty další špatnosti tam dělal. To video bylo označeno za hate speech, odvolal jsem se a odvolání prošlo jediný za ty dva týdny, jo, to bylo 20-30 videí, který jsem eventuálně prostě měl jítnutý z internetu bez udání důvodu, protože nikdy nedostanete konkrétní důvod, na to si pamatujte dobře v YouTube. A říkal jsem si, jej, zachránil jsem alespoň jedno a bez tak jsem si ho zazálohoval a ano, mám ho tady. Takže dobrý. Nastal první den po ukončení, opakuji, ukončení té periody, kdy vás nemůžu strajknout znovu. A první den, co se Tark vrátil zpět do provozu, jsem dal ven, asi myslím, že to bylo právě to video o Falu, že to tom Gun, ne, nebo to Call of Duty fan video. Najednou třetí strike, kanál smazán. Za video nejrasističtější herní vývojář Manver Heyr. Jam ty vole, když to jsem se odvolal a hate speech to nebyl, tak co je do prdele? No tak jsem to otevřel, odvolal jsem se znova a už mi to po druhý neprošlo. Doslova, já dostal dva strajky na jedno video, což způsobilo smazání mého kanálu. Celý únor a celý březen jsem věnoval komunikaci s YouTubem, na Twitteru, s pomocí mailů. Všechno selhalo, všechno generický padžít odpovědi o tom, že mi nevrátí kanál, že prostě šířím nenávist. Na základě, napsali takový, ta generická věta, třikrát mě zopakovaná nějakým botem, na základě prohlédnutí vašeho kanálu, zůstáváme u našeho rozhodnutí, že musí být suspendován. Hate speech. A ještě vám řeknou, tady si přečti naše pravidla. Vy jste mi neřekli, co jsem porušil. Kde je ten hate speech, ne? Absolutní neschopnost komunikovat. V Čechách je tohleto mimochodem trestný čin, to, co oni udělali, ale dokud víc lidí se nebude s nima soudit, takže doufám, že Dan Vávra z Facebooku eventuálně přejde i na YouTube. Nic. Tyhle ty měsíce jsem věnoval prostě zachraňováním a byl založen ten kanál, respektive on byl založen nejdřív, já ho měl ještě předtím, než jsem měl ustrajkovaný kanál, protože vždycky je dobrý mít zadní vrátka, takže jsem neporušil žádný pravidla YouTube, což je důležitý říct. Ne, nevytvořil jsem strajkovací, a ono to pravidlo už ani není mimochodem, vy můžete si založit nový kanál po zabanování, dokud tam nedáváte ty věci, za které jste byli zabanovaný. Takže regresivky jsou teďka čistě na Odyssey. Na Twitchi je teďka pravidelně streamuju. Twitch se uklidnil mimochodem, jo? Twitch už se nechová tak, jak se choval dřív. Ten banuje teďka za jiný stupidní věci. Regresivky jsou teďka zveřejňovány na Odyssey. A série pokračuje. Překonali jsme 200 epizod tam. A tak to prostě přežívá. Tak jak to je. Regresivky, všechna moje tvorba letošní 2021. Reuploadoval jsem. Tenhle ten rok je Reconquista, jak už jsem říkal. Takže přesto jsou nový redaxy, jo, jako třeba Nahrod, který jsme měli, Grilovačku jsme letos měli, tak ale všechno pokračuje na tomto novém čerstvém kanále, který nemá ani, respektive už jsme přeskočili 10 000 odběratelů, ale není ani zdaleka tam, kde byl Tartaruskas původně. Pokud by vás to zajímalo, 89 700 odběratelů potvrzených bylo na Tartaruskas, než byl smazán. 24. února 2021. To je datum prostě, který už v životě nezapomenu a mám pochytaný ty lidi, kteří se vysmívali a přiznávali se k tomu hromadnému nahlašování, takže eventuálně, jestli se změní legislativa a bude se s nimi něco dělat, tak věřte, že s tím budu dělat to, že se budu pokusit totálně zničit, jakmile to bude právně možný a budu je sledovat. A už je sleduju a rozdal jsem to lidem jako, aby si na ně dali pozor, protože oni tímhle nechtějí skončit a bylo mi vyhrožováno, že mi smažou všechno, co mám já teďka vybudovaný na tomhle svým kanále. To je rok 2021, ale jsem zpátky, je to Reconquista. Nejlepší věc, co můžu proti těmhle lidem dělat, je, že budu nasrávat tím, že budu pokračovat ve svém úspěchu a rozrůstat se na svém kanálu. A co dělám teďka? Stal jsem se správcem střelnice Alpha Tacticalu, kde teďka natáčím Steel Range a budu se tam dělat takzvaný veřejný, já jsem to říkal, prostě Steel Range Party Games, je to ideální říkat tomu Party Games, měli jsme živý Party Games a teďka za sebou mám vlastně včera
co natáčíme ten segment, jsme měli první veřejný party games pro ostatní. Jsem správce. Budu rozšiřovat svoji působnost. A samozřejmě, co je nejlepší, co chudý, nic netvořící a jenom ničící hejtry, doslova komunisty, to je, protože to, jak funguje moderní komunista, nic netvoří, chce dostávat věci zadarmo, bez práce, a pokud někdo něco má, tak mu to chce zničit. Čím bych je tak mohl ještě nasrat? No, nebudeme předbíhat. Tohle to ještě hotový není, ale pracuje se na tom. Další recenze vycházely. Přijde vám nový Steel Range. Nové redaxy, nové velké lory, no ani ne tak lory, ale epos videa připravený. Task Force Roddenberry jede dál. Spustil jsem strýčka Turfulda, který má obrovskou popularitu, protože je to v podstatě takový hovor z chřtánu, kdy nedělám ten svůj jakoby online charakter, ale prostě otevřu hubu a povídám. Momentálně mám samozřejmě maličko videí na Tartarus Cast, jo. Tenhle kanál existuje 9 měsíců, když to řeknu blbě. Jo, protože byl založený už v lednu. Tak se snažím dělat reupload a nový content s tím. Spustil jsem Game Marshall, svoji herní zpravodajskou sérii, která se soustředí čistě na hry a dění kolem nich, která vychází každou neděli teďka v regulérním provozu. Tuhle tu samozřejmě budete muset oželit, protože se kříží s dovolenou. Recenzuju dále hry, připravuju fan videa, další střih a učím se s novým programem. Tohle video je sestříháno na DaVinci Resolve na vyžádání Lukáše. Jo, je to tak. Teďka jsme v roce 2021 a došli jsme sem, přátelé, takže je čas na závěrečné povídání. Nyní začínám svoji druhou dekádu ve veřejné sféře doslova na YouTube, což je jedna z nejveřejnějších sfér, protože YouTube používá tolik uživatelů, že to není hezký. 10 let mám za sebou. Uvidíme, jakých bude těch dalších 10. Nedokážu předpovědět. Co jsem se ale za tu dekádu naučil? Teďka, v poslední 2 roky, je, že opravdu lidi si nejsou rovny a nikdy nebudou. A není to tím, že by snad se narodili špatně, ne. Je o ten přístup věci. Že jsou lidi schopní vás fanaticky pronásledovat po dlouhý léta a snažit se vás zrušit, kde je to možný. Teď už pořádně chápu, co je zlo konceptem a i v praktickém dění. Kdybych vám ukázal, co mám v té složce, co mě psali do osobních zpráv, Discordu, výhrušky. Tenhle rok potom, že mě zničej, že už nebudu mít s čím se najíst, že mi chcípne pes, což byla mimochodem první výhruška v roce 2013, když jsem dělal World of Tanks video, jenom si vzpomínáte. Lidi se dělí a dělit se budou vždycky. Jenom komunista vám může říct, že si budeme všichni rovní. Ne. Proto vstupuji do druhého dekádu už připravený na to, že se mě budou pokusit zrušit. Ať už z jednoho nebo z druhého důvodu, budou si hledat cestičky, jaký jsou. A vy, drazí diváci, co jste se dostali až do konce, a ty nejfanatičtější hejtři, který mě sledují právě tak, jdeme si pro vás, eventuálně vás dostaneme. Právní cestou. A vy, fanoušci, co jste tady? Někteří snad ještě pořád od toho 2011. roku, jakože vím, kdo jste, protože o sobě rádi dáváte vědět. Tak máme za sebou 10 let téhle práce. A milion dalších doufám. Ale snad stihneme to sérum nesmrtelnosti, co říkáte. Já mám velký plány, nevím co vy. Ale ekonomika potřebuje nastartovat. Je konec roku 2021 a všechno je v ruinách. Hry budou vycházet dál. I když průmysl je zničený. Filmový průmysl je zničený. Komiksový průmysl je zničený. Všechno politikou. Automobilový průmysl, se podívejte. Myslím, že právě nastává ten bod zlomu. A já u toho budu. My všichni u toho budeme. Nějaký hejtři, ty chcípnou hlady sami, protože eventuálně ten svět bude potřebovat poctivý, pracovitý lidi, který si svoje peníze zaslouží a budou schopni využívat, aby ostatní lidi si měli možnost vydělat peníze. The great capitalism, hej? To je peníze. Ti vydělají další peníze. Z jedné koruny uděláš 2, z 2 uděláš 4. A pak to samozřejmě nefunguje na principu dvojnásobku, ale snad mi myslíte. Já o tom budu zase mluvit, určitě jako strýček, o nějaký další finanční gramotnosti. Vstupujeme do neznámých vod. Roaring Twenties se nám blíží, ano. Bude další ekonomická deprese? Samozřejmě, že bude. Budou volby, budou pády, režimy se mění.
Během dovolený v Afgánu bylo bugalů, který v regresivkách snad pokryl. Spousta věcí plánovaných pro 2022. Doufám, že tady zůstanete. Vy, Twitch subscribeři, patroni i regulérní diváci, který jste ani korunu nepřispěli a přispíváte svým okem a svým uchem a hlavně svojí hlavou, že zpracováváte ty věci, co já vám všem takhle povídám. 10 let bylo dlouhých. A občas vám to přijde, jako by těch 10 let bylo nakomprimovaných do jednoho dne. To je občas, prostě dostali ten flashback a vzpomenete si, byla to jízda takových dobrých her a takových mizerných her, co za sebou máme. Jednou týdně politika stačí, samozřejmě. A všechno ostatní tady může být každý den. Takže jaký jsou plány? Teďka po dovolený. Dokončení roku 2021, nějaké recenze tu jsou, nějaké redaxy tu jsou, samozřejmě. Bude vánoční video, bude silvestrovská bumbaněčka. Uvidíme, co ještě. Nějaký ty autíčka se asi ukážou. Nějaké ty meče se asi ukážou, že? To se ještě, myslím, za ty 3 měsíce stihne. A pak 2022. Nové horizonty. Na novém kanále. Při tom starém, protože old school content vždy bude. Odyssey mi pravidelně všechno zálohuje. Plány jsou, zálohy jsou každá jedna věc. Od doby toho exodu, toho doslova nacistického, socialistického smazání kanálu, protože nic jiného to není. Z politických důvodů jsem byl odstraněn, nedělejte jedinou chybu. Hate speech je politický konstrukt. Tak už o nic nikdy nepřijdu. Ne, fyzicky nemožný. Proč? Protože tohle je Tark. Celý rok 2020 na tomhletom. 2021 ještě stále připojený, zaostři, 2021 ještě stále připojený ke stroji a nasává každý kus dat, který dává mezi lidi. Budeme tvořit, přátelé, budeme rozšiřovat živnosti, budeme stavět, budovat, to nemyslím v tom socialistickém smyslu, ve skutečnosti budeme tvořit hodnotu na rozdíl od komunistů a nenecháme si nic z toho vzít. Budeme se vzdělávat, budeme se učit, budeme přednášet ostatním. A budeme učit ostatní. Tark nikdy nebyl jenom o mně, ale o těch lidí, co občas něco střihnou, co občas něco nakomentujou, co držejí Discord, který je vždycky totální hellhole a radši tam nechoďte, pokud nechcete vidět animu, weep shit a věci, které nedávají smysl. Ale hej, you're welcome to it. Já se distancuju. A na Twitchích se uvidíme. Streaming nikdy nebyl tak silný jako teď, protože o Twitch jsem nikdy nepřišel, takže ten je na svý špičce. A živí tu tvorbu streamovací. Živí ty přípravy na stream. Patreon živí všechno ostatní. Je to fajn život tohle mít. A budu s tím pokračovat dál. A udělám to ještě zajímavější. Teďka díky editovacímu programu, který dokáže za půl hodiny sestříhat, respektive vyrendrovat 3hodinový Arma video, na který jsem normálně čekal 9 hodin. Jo? Moderní vybavení na moderní počítač je potřeba. Ten starý After Effects z roku 2002 prostě to nedal. A teď už, jelikož je tohle strašně přes 2 hodiny dlouhý, skoro 3, když tak na to koukám, špatný timescale. Už nebudu brát více vašeho času pro tento den. Protože zítra, jestli koukám správně, co se týče samotného měsíce září 2021, je čtvrtek. A čtvrtek uploaduju nějaký starý kousky, který bych řekl, že by se měli reuploadnout. V pátek dostanete TFR-ko, nebo ne, já jsem ještě něco před TFR-kem natočil. V sobotu a neděli si něco vymyslíme. Takže jo, ještě jednou. V tomhle videu jsem nemohl shrnout úplně všechno, co se za těch 10 let stalo. Každý rok by potřeboval 3hodinový video, rozumíte. Ale je to stručná cesta zpět a zase zpátky. Tam a zase zpátky. Mojím a mých kolegů cestou Bohemia Gaming Cast a Tartarus Cast a všemi, co nás tou cestou doprovázeli. Největší díky patří těm, co tady ještě pořád, přesto všechno, co se stalo, jsou. A uměj si to srovnat s nějakou životní poutí, protože co je tohle? Tohle je můj lifestyle. Bez tohohle nemůžu žít. Ne. Všechno kolem jsem přizpůsobil tomu, abych tady na internetu byl a kecal do téhle kamery a tohohle mikrofonu. Myslím, že se mi to docela povedlo zařídit. Čili z hůru do podzimu 2021 a roku 2022. Corona delenda est. Neodevzdávejte své svobody, protestujte, kde je možné. Užívejte si hry.
Kupujte si hry, hrajte multiplayer hry, tvořte LAN party, dokud to ještě jde, party games, všechno. Užívejte si ten život, aby měl nějakou hodnotu, protože jediný důvod, proč na týhle za 500 miliard let umírající zemi jsme je, aby jsme každou tu minutu a každou tu hodinu udělali, aby za to stála. Aby jsme se necítili, že mrháme časem, ale že si ten čas užíváme. A to je důvod naší existence. Najít si účel, aby nás ten účel bavil. Nyní zeď slávy, tak jako už tradičně z Patreonu, kteří momentálně přes srpen neukončili, dokonce přibylo spousta lidí přes srpen během dovolené, a ty drží tuhle hlavní tvorbu nad vodou. Jak vždycky říkám. Šalom. I s novými vlasy, ano, Angry Birds přípravky skutku fungují a rostou mi vlasy tam, kde dřív nerostly, ale bude to ještě nějaký rok trvat. A uvidíme se u další produkce. Šalom.